Poprvé, co jsem chtěl skončit, bylo 2017 spuštění futures. To je právě strašně nebezpečné, protože já třeba krypto jako nevěřím na investici, proto jenom obchodu. A já prostě nechci tradit akcie, protože to je nesmysl, prostě akcie se netradí. Ale americký dluhopisy, já bych to nekupoval. Ano. Jako my můžeme být rádi, že máme ČNB, která fakt jako dělá dobrou práci za mě. A zároveň v tom zlatu je tolik hloupýho kapitálu. A ten graf je tak nechutný. Pokud by byl problém tam, tak je konec s kryptem. Já to si vůbec nedělám iluze. Třeba byl za 3 měsíce minus 80%. Každý začínající bear market prodávám Porsche, jo. Což je takový moje pravidlo. Super. Už jsem Bitcoin maximalista, už si myslím, že jo. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Investoky a dneska moje pozvání přijal kryptoměnový a forexový trader Marek Vaňa. Ahoj, Bore. Maro, děkuji za pozvání. Maro, děkuji, že jsi přijel. Já děkuji. Konečně jsem tě dostal tady do Brna. Jsem se sem dostal do Brna. Já jsem si na Brno se stojí fronty, To je tak super město, že... Je to asi nejžádanější město v republice zatím. To tak jako... Jo, to tak jo. A ještě dalších 7 roků minimálně bude. Ty fronty budou, jo, říkají, že za 7 roků to dodělají, takže pokud už na začátku to bude, má trvat 7 let, tak to bude hodně průšvih. Tak jedem long term, jo, tady v Brně jedem long term. Je potřeba, přesně tak, přesně tak. Mara je vlastně, ty jsi trader, spolumajitel společnosti Golden Pocket, ty jsi trader, vlastně živí tě vlastní tradování, nebo tě živí členství spíš? Záleží na fázi trhu. Pokud je ten trh ve stavu, jako je teďka, kdy vlastně není o tom zájem, vem si, že vlastně za těch posledních, já jsem třeba v tom trhu od roku 2017, za tu dobu tam byly vlastně nějaké 3 bear markety a poznáš vždycky, jakoby, jaký publikum k tobě jde, v jaké fázi toho trhu. Takže když je prostě bull run, tak jako lidi mají zájem a prostě živí tě víc členství zároveň, ale právě je to vždycky přímoměrný tím, že ty máš 24 hodin času, já mám 24 hodin času a když máš prostě o ty krypto zájem, tak prostě nemáš čas tolik na tu svou práci nebo na ten svůj trading a věnuješ se vlastně, že jo, analýzám, věnuješ se lidem. Když naopak ten trh je ve stavu, jako je teďka, třeba ten poslední rok, rok a půl, tak máš čas tradit a lidem se prostě nevěnuješ, protože ti, co v tom jsou, tak ty nepotřebují tu tvoji péči tolik. A ti, co v tom nejsou, tak ty to budou kupovat na all time high, že jo, protože jako proč by to kupovali ve slevách, když to můžou koupit za co nejdráž, že jo. Ty traduješ, vlastně ty si teda živíš vlastním tradingem, plus se staráš o pár lidí. Tvoje portfolio čítá, jako nebavíme se o milionech, bavíme se spíš o vyšších desítkách milionů, co traduješ. Cizí kapitál netraduješ, traduješ svůj? Traduji svůj a je to v řádech milionů, není to v desítkách. Jo, protože člověk, já jsem si říkal, že vlastně dneska můžeme probrat nějaký takový lehký tipy, jak s tradingem vlastně začít, protože trading má neuvěřitelně špatnou pověst. To má. A je na to neuvěřitelně zkreslený pohled. Že vlastně mě trading přijde jako obdoba, já nevím, pojišťovnictví 15 let zpátky. Chápu. Jo, prostě jako když je ti 17 nebo 18, máš to u střední školy, nevíš co bys, tak si založíš kanál a začneš tradovat. Ale prostě jako člověk musí být, já jsem k tomu přišel jako pozdě, já jsem k tomu přišel vlastně až ve 30 letech, vlastně 5 let po vysoký až. A už jsem byl vyzrálejší na to trochu víc než ve 20 letech a přistupoval jsem k tomu jako zodpovědně, protože už přece jenom máš ženu, máš nějakou domácnost, kterou živíš, potom přijdou děcka a sám víš, že po dětskách se pohled úplně mění. A i tvoje jako averze vůči riziku stoupá, takže jsi jako vyklidněnější a spíš to bereš na ten dlouhý horizont, protože ten trading prostě je fakt jako, to je vlastně maraton, to není sprint, jo. A tím, že vlastně ten pohled na trading je takový, že vlastně, když se vezeš na sociální sítě, tak je to absolutní peklo, protože pokud se nehoupeš v síti a nemáš jako v garáži 15-20 brabusů, tak jsi prostě loser. Jo, jako tak se počítá úspěch, jo? Houpeš se v síti, máš tam noťas. Ty vole, žádnej trader, který ho znám, který se tím živí, by v životě neobchodoval na pláži v síti s noťasem, nebo cestoval jako půl roku někde v říti a půl roku někde u toho, u počítače. Jo? Ten trading je prostě full time job, normální job, není to žádný, si pánem svýho času v tom stylu, že vlastně nemusíš jako každý den vstávat, ve stejnou hodinu píchat někde, že jo, na vrátnici si vstup, ale prostě jsi odkázaný na to, že tomu ten čas musíš věnovat prostě. Abys byl profitabilní, říká se, že abys byl v něčem dobrý, musíš tomu věnovat 10 000 hodin, aspoň. A takže se přepočteš na to vlastně, kolik času tomu musíš věnovat, abys vůbec jako byl profitabilní, nebo abys vůbec v tom tradingu byl na nule, tak prostě to je jako fakt full time job a je potřeba k tomu přistupovat naopak jako velmi zodpovědně a mít neuvěřitelné množství jako pravidel, který prostě každý den furt jenom musíš sledovat a podle kterých prostě jedeš. Jo, protože to je v tom trhu je strašně moc proměnných, ať jsou to zprávy, fundamenty nebo cykly. A vlastně ty tím, že se nastavíš nějakou sadu těch pravidel
a dáš si, já nevím, a to začíná už jenom od pravidelného vstávání, od pravidelné snídaně, od pravidelného cvičení, prostě úplně basic jako věci, kterými si nastavíš nějaký tvůj, že jo, biorytmus. Prostě bez toho to nemůžeš dělat, protože je to práce, ale zároveň i něco jako profesionální sport. Musí být v kondici jak psychicky, tak fyzicky. A pokud jako jedna tady z těch jako věcí nefunguje, tak se to prostě projeví potom na tobě a na tom obchodování. No. Mhm. A jako je na to takový ten pohled, že jako gamble, a prostě jako není to gamble. Jo, protože to je, ty v tom trhu nikdy neovlivníš jakoby ten svůj výdělek. To záleží prostě na tom, jak ten obchod vyjde nebo nevyjde. Ale jediné, co dokážeš jako ovlivnit, když do toho obchodu jdeš, tak je tvoje riziko. A to je potřeba si právě uvědomit, že vlastně musíš si najít nějakou svoji míru rizika. Jo, proto právě, jak jsme se bavili o té velikosti kapitálu, tak ta velikost kapitálu je irrelevantní. Jo, protože třeba, co je pro člověka milion, pro někoho je jako denní kapesné. Jako v uvozovkách. Co je pro někoho 10 milionů, tak pro někoho je prostě jako ani co nedokáže představit, kolik peněz to je. A ty se musíš postupně jakoby vybudovat nějakou tu svoji hladinu, kterou si ochotný jakoby akceptovat, víš, co ti jako je příjemný, protože ten trading není o tom, jak to vždycky, že jak to nabere, jak máš ty mím, ne, vždycky dá long a teď u toho sedí a skáče a ty to roste, jak skáče, když to klesá, tak se drží za hlavu. Takhle to nefunguje. Jo, ty jsi prostě absolutně stoický jako, jo. Ty, protože ty dokážeš ovlivnit svoje riziko a řekneš si OK. Bitcoin stojí, já nevím, třeba 38 000 dolarů, super, mám tady long setup, moje riziko je 300 dolarů na jednom bitcoinu. A to vím, že to je jediné, co dokážu ovlivnit. Neovlivním, jestli mi to dá jeden, dva targety, 10 targetů, jo, a tohle to prostě ovlivním. A vlastně tak asi nastavíš tu sadu pravidel a pak každý den děláš to samé. A je to o tom, že vlastně je to horší než práce, protože samozřejmě trhy jedou 24/7. Forexový tradeři ví, proč mají v pátek volno, že jo? Protože to mají plný kecky, vole, v pátek odpadne. Ale krypto je prostě pořád a ty si musíš fakt nastavit ty pravidla, jak ti to semele. Jak prostě tím, že to jede furt, tím, že to prostě open. Každý den, každou noc máš London session, US session, že jo? Potom máš Asian session. Tak ty prostě pokud si nastavíš pravidla, tě to zničí dlouhodobě. Tak a nebo naopak tě to vyhodí za 3 měsíce, budeš na to nadávat, jak nefunguje technická analýza, jak je to na hovno, jak je to všechno scam. Super. Jo. Jsi jeden z mála traderů, kterým to jako věřím. Upřímně. Jakože jak říkáš, že to má velmi špatný jméno, tak já zrovna jsem velký skeptik, co se týče tradingu, ale ty seš teda jakože, nevím proč, čím to je, ty máš jako strašně zajímavý charisma, nebo i ten vlastně kanál mám nasledovaný, to o tom, jak o tom mluvíš, tak mě to je velmi jako příjemný a jsi jeden z mála traderů, který jsou uvěřitelný za mě. Tak ono je to strašně těžké, protože víš co, lidi chtějí třeba výsledky, že? Každý chce výsledky. Já jsem byl toho názoru dřív, že vlastně jako jsem do toho. Jo, každý si děláme svůj kapitál, každý se staráme o svoje. Nikdo mi taky nepošle jeho bankovní výpis, že? Prostě jako držíme si nějaké soukromí. Pak naopak jsem sdílel třeba dělal jsem live trading chvíli. Tam si úplně obnažený. Jo, to je asi nejtěžší věc, co jsem kdy dělal, protože jako ty tvoje pravidla, ten tvůj klid přistupování do obchodu je samozřejmě ovlivněný tím, kolik lidí tě pozoruje. Když jsi sám, tak máš klid, máš čas si to vstřebat. Když ale máš jako kouká na tebe 1000 lidí, tak jako nejsi v klidu. A nebylo mi to teda vůbec příjemný, ale bylo to prostě otevřený. Bylo to jako ukázka toho, že vlastně jak to funguje, jak se chováš. A to jsem taky zrušil, protože jsem to měl prostě dost. Jako to je sledovat chat, ještě trading a ještě ukazovat lidem jako pozice. Nebylo mi to příjemný. Pak jsme dělali vlastně to, že jsme každý trade zaznamenávali. Řešili jsme jenom jako klasicky procenta ziskovost těch tradeů, tohle jsem trackoval asi rok a půl. Když to vycházelo moc dobře, tak to bylo nafalšovaný. Když to nevycházelo, tak to byl důkaz toho, že jsme neschopní. Tak jsem si říkal, jo, a ty vole, seru na vás, oši. Jo, jako, prostě odsud pojď, prostě ať si věří, nevěří, ať si každý dělá, co chce. Prostě stejně všimně se, že vlastně ten progres i u těch YouTubeových kanálů, i u těch influenců je stejný. Začnou většinou tak, že řeší třeba fundament, jo, a řeknou, technická analýza nefunguje, to je prostě nesmysl. Jsou čáry máry, prostě jo, to buď to vyjde nebo nevyjde, nebo jo, nakreslí to nahoru dolů. Ty máš úplně čáry máry v tom případě. No, tak já jsem začínal na Alibitkách. Trendovky jsou čáry máry. Ne? Jo, čáry máry. Jako, stejně k tomu, jako k té technické analýze, se stejně jako časem dostanou. Protože vlastně ten nástroj, který je to takový sebenaplňující proroctví. Tím, že to všichni používáme, tím to funguje. A vlastně ta analýza, 10 lidí ti udělá 10 různých analýz. Ale, a to mi trvalo třeba 2 až 3 roky, než jsem tohle pochopil, že vlastně já jsem začínal na Elliotkách a Elliotky jsou neuvěřitelně přesný v určitých situacích. A to jsou právě ty cykly různý, jo? Že máš vlastně, že bull market, bear market, pak takový ten market o ničem, že jo, které do strany, ten traders market.
A ty Elliotky právě krásně dělali jednu věc, že vlastně popisovali psychické chování těch jako účastníků trhu. Protože samozřejmě většinu objemu nebo nějakého denního volume v tom trhu tvoří algoritmy. Já myslím, že to kolem 70% dneska už, jo. Ale ten zbytek jsou lidi. A lidi mají emoce. A kdyby to šlo zalgoritmizovat, kdyby to šlo nějak, kdyby si vymyslel nějakého kvanta, který bude 100%, tak je konec s naší prací. Jo? Že prostě pak, jak to popíšeš matematicky, tak prostě tomu dáš nějaké proměnné nebo nějaké pravděpodobnosti, Monte Carlový počet nebo něco takového. A prostě ten robot ti pojede a tím pádem ty emoce na to nebudou mít vliv. Protože si budou prostě jenom boti si mezi sebou, kdo má výpočetní výkon, tak ten prostě bude vydělávat, kdo má menší, tak ten bude prostě prodělávat. A taky to nefunguje, že jo. A to právě popsali ty Elliotky a proto mě to třeba fascinovalo ten trading. Protože on popsal vlastně, jak se ty účastníci chovají a cítí v každé fázi toho trhu. A proto tady máme ty euforie, proto tady máme vždycky jako praskne bublina a takový ty výrazy. Protože prostě ta euforie, ať je to tulipánová horečka nebo jo, dotcom bubble, nebo hypoteční krize, tak ten postup je furt stejný. A proč je tomu tak? Protože lidi jsou furt stejní. Jo, samozřejmě jsme teďka jako, jsme třeba informovanější, jo, jsme zkušenější, máme jako, že ten zdroj informací je dneska jako geniální. YouTube je geniální věc. Uh-huh. To je podle mě jako vrchol lidstva, co jsme zatím dokázali, je YouTube. Protože když je ti 14, 15 a napíšeš tam trading, tak prostě máš okamžitě zdroj informací. Já když jsem napsal před 7 rokama trading nebo obchodování na českém YouTube, tak tam nebylo nic. Jo, teďka jsem kolik toho je. A teď samozřejmě ty si musíš najít jako ty zdroje, které jsou ti jako, že jo, příjemný, blízký a které ti jako něco dávají. A vlastně můžeš se zlepšit jako rapidně během velmi krátkého času. Jsou v Česku nějaký takový? Tradingový jsou kanály? Dobrý tradingový kanály v Česku? Nesleduju. Ale je to kvůli mě, protože já čím víc toho sleduju, tak tím víc jako je to pro mě matoucí, víš. Že nepotřebuji jako, mě stačí grafy. Jo, a třeba dřív jako koukal jsem, já jsem začínal a v tom roce 2017 s Filakonem a Erikem Chou, jestli znáš tyhle dva, ne. To byla úplně, i Twitter byl úplně, to byla úplně jiná doba, jo, to bylo úplně, to bylo fakt spartianský hrozně. A oni právě oba jeli ty Elliotky a na Elliotky nebyl vůbec žádný content. Vlastně jenom ten Filakon, tak ten měl jediný vlastně videa na YouTube a on se mi líbil v tom, že on vlastně neměl žádný debilní thumbnaily, neměl žádný procenta zhodnocení, neměl žádný prostě clickbaity, měl to napsáno prostě Elliot Wave Count 25.2. A prostě udělal tam Elliot Wave Count, jo, naprosto v klidu, rozebral to, ukázal, co bude obchodovat, co se mu líbí, nelíbí, a jsem si říkal, tyjo, tak jsem hltal, absolutně jsem hltal. A začal jsem s těmi Elliotkama, a ty Elliotky právě tím, že popisují to chování, tak ty najednou úplně, ty máš pocit, kdybys objevil klíč ve smíru. Samozřejmě je to cyklus. Zlatý řez. Jo, přesně tak. A ten funguje jako perfektně do dneška, jo. To je nejlepší technika, co jako existuje. To, my jsme se to učili v architektuře, taky ty přírodní úkazy, jak to vlastně využívat v architektuře, že jo. Ten ideální poměr místnosti a podobně, že jo. Kolik to je? 1,6? 6,18. 1,8, jo. My to máme třeba, jakoby, my to máme Golden Pocket, je to na Fibonacciho hladině. 618, 650, proto Golden Pocket. Jasně. To vycházelo z toho, protože já jsem prostě miloval Fibonacciho. A tam bylo krásně vidět, že vlastně ty lidi se nemění. A pokud se ty lidi nemění za posledních, já to vidím ze své zkušenosti, za posledních 7 let, všechno, co je před rokem 2017, tak mám distribuovaný jenom pomocí grafu a dokumentů. Takže jako vidím to zpětně, jo, ale za těch 7 let vidím, že ty lidi se nemění. Vem si, jak jsem začínal, tak to byl vlastně ráj shitcoinu. Jo, a ten největší, nebo ten, nevím, to byl největší buran, já si myslím, že jo. 2017, no. Prosinec. To byl vlastně největší buran asi v kryptu, co kdy byl, si myslím. Jo, že kor na těch altcoinech to bylo úplně jako masakr. To bylo. Zažil jsem ho, takže. Zažil. Já jsem si připadal genius. Já jsem projel Twitter, obsal jsem si, co kdo kde zmínil. Pak jsem to nakoupil a za 3 dny jsem byl prostě jako úplně vysmátý, jak lečo, no. To skončilo samozřejmě. A jak to skončilo, tak jsem si říkal, tak teď potřebuji zjistit, jako co mám dělat, jo. A proto ta technická analýza začala, no. Protože najednou zjistíš jako, co dělá kryptoměně hodnotu. Co to dneska jako idea, nebo jo? Nebo jako výrobní proces, nebo sklady, nebo nějaké know-how, jo, to prostě. Které? Právě. Jo, že vlastně ty, třeba akcie, že jo, mají historii, mají výsledovky, mají prostě, mají investice, mají nějaké hmotné statky. Prostě dokážeš se na tu firmu podívat, dokážeš si podívat pod sukni a zjistit, jestli jako je nějakým způsobem jako lukrativní, nebo zajímavá do budoucna, nebo ne. U kryptoměny to je jenom ta idea. A to je právě strašně nebezpečné, proč já třeba kryptoměnám jako nevěřím na investici, proto jenom obchoduju, protože to asi. Ty neobchoduješ kryptoměny? Jenom obchoduju. Jo, jenom obchoduju, aha, jo. Neinvestuju do ničeho. Já jsem jako
už jsem Bitcoin maximalista, už si myslím, že jo, už jsem k tomu postupně dozrál, jako no. Ty kráso, tohle si ukládáme. Kicom bude mít radost. Mara, já vás to postupně docházíme jako všichni, jo, jakým se taky jako lidi ptají, já říkám, já si vsadím někdy na Ethereum, a jsem to rozbíral u Kicoma na kanále, ale je to prostě pro mě ten gamble. Ten tradingově si jdu vsadit a jdu si namnožit bitcoiny. Mm. A i Ethereum mám, proč si chci namnožit bitcoiny a v určitý období. Ale já třeba nejsem jako trader, já si sem tam koupím, když cítím jako dlouhodobý potenciál, já si řeknu, jak se říká, zavelí bitcoin, když se bitcoin dlouhodobě ustálí. A teď mi teda řekni, jestli to tak je nebo není. Jo? Já to beru tak, že když se bitcoin, první jde bitcoin, ale long term, jo, není to úplně nějak krátkodobě. Prvně jde Bitcoin a až je Bitcoin ustavený a je bezpečný, že je v uptrendu, tak v ten moment si myslím, že ty alternativní kryptoměny dostávají čas na to, aby vlastně šly navrch, a v ten moment si myslím, že je třeba dobrý, nebo ne dobrý, asi bych to nikomu nedoporučil, ale klidně z kryptoměnové portfolia jako malinkou část fakt prostě přelit do dvojky na trhu, což je pro mě Ethereum dneska, pár do nějakých shitcoinů, sadit si na nějaký prostě fakt blbosti, který nemusí dát fundamentálně smysl, nicméně nebyt tolik chamtivej, a jakmile vypočteno Bitcoinu dostanu nějaký profit, ženu to zpátky do Bitcoinu. Je tohle jako správně, dřív to tak fungovalo, bude to tak dál? Teoreticky ano, ale abys trefil ty cykly, tak je to prostě jako extrémně těžký, takže většinou to je tak, že lidi prostě nakoupí alty, jsou pozdě vlastně, o krok pozdě vždycky. To i v Bitcoinu, jo, všude vlastně. I v Bitcoinu. A tak ta psychologie Wall Street cheat sheet, znáte? Jo, tak jako to přesně funguje. Je to krátký tak, období, kdy všichni nastoupí a trh vymrdá. To je přesně ono. Bitcoin, Wall Street cheat sheet je přesně jak ty Elliotky, že to vlastně popisuje právě to chování lidský. Ale vem si, že vlastně každý ten bull run byl vždycky za jako doprovodu něčeho. V tom roce 2017 to byly ty shitcoiny, v tom roce 2019 to byly, co to tenkrát pumpilo. Teďka vlastně poslední dobou to byly to umělá inteligence právě, a v roce 2019-2020 jo, teď jsem vzpomenul, člověče, co tam bylo přesně za ty altcoiny, za tu oblast. Tak to byl gaming, ne? Myslím, že gaming, byl no. Gaming metaverse. Já se o to nezajímám, ale vždycky každý ten bull run byl způsoben vlastně díky hlavně těm altcoinům, který vlastně, že jo, natáhli lidi, že vlastně, to je ono, to je ta nová převratná technologie. Člověk udělal 10 000 násobek, Solana stojí 16 hodin už. No, právě. Ale že vlastně, že každý ten cyklus je vlastně jakoby doprovázený nějakýma altama, nějakou sérií těch altcoinů. A to je ten problém. Protože pak jako už v roce 2017 mi říkali všichni ty vole instituce Ripple, kámo. A to je done deal, jo. Do dneška si myslím, že spoustu hodlerů Ripple ještě má a instituce furt nikde. Ale je potřeba pochopit to, že vlastně to, že do toho přijdou instituce se svým kapitálem, tak to neznamená prostě nutně bull run. Instituce taky rádi shortují. Jo, proto když se pojďme třeba teďka na ETF, že jo. Teď s ETFkem budou mostají pořádně, no. A vím, že jsme to řešili měsíc zpátky, jako já jsem zažil vlastně, že jo, CME Futures, spuštění, to bylo 2017. Bakt. To byl top 2017, pak jsem zažil Bakt, to byl myslím top 2019. A teď jsem zažil ETFko, a nevím, jestli tohle je jako úplně top, ale byl to jako pěkný lokální top, jsme o 25% dole teďka, že? Takže tady krásně vidíš, jakože ten fundament, co lidi si myslí, jakože, a to je právě ten problém, proč třeba já mám rád technickou analýzu, je v tom, že vlastně u toho fundamentu si řekneš, to roste, protože ETF. OK, nějaký narrativ tam vždycky je, jo, abys to mohli lidi obhájit, že to roste nebo padá. V reálu ale pro tebe jako technika je to prostě úplně jedno, protože technicky ten trh se hýbe jenom od likvidní zóny po likvidní zónu. Likvidní zóny se určují tak, kde mají lidi stoplosy, kde jsou prostě lákavý hladiny, kde prostě nejvíc ublížíš těm lidem, kteří jsou vlastně zapozicovaní. Ale to nemusí být retail, to může být i jako velcí hráči taky nejdou všichni jako stejně. Taky se obírají navzájem, že? A ty likvidní zóny ti určují to, že vlastně když je ten sentiment hodně bearish a prostě jako už jako dole to není zajímavý z pohledu likvidity, tak se jde prostě nahoru. A můžou být jakýkoliv fundamenty, pak to jde nahoru a teď se řeknou, vyjde nějaká zpráva, že jo, teďka třeba halving. A říkali, OK, bude halving, tak to roste kvůli halvingu. A nebo ETF, ale ten narrativ, který je tady třeba za rok, teďka to třeba za 3 měsíce nebo tak nějak v dubnu bude halving. A teď ty nevíš, kdyby se obchodoval podle fundamentu, tak si řekneš, tyjo, ETF spuštění bylo, já nevím, koncem 2023 nebo tak nějak začátkem ledna, myslím 7. ledna nebo něco takového. Teďka to bylo, no, teďka. Tak si řekneš, super, tak teďka tam přijdou ty instituce a oni to všichni za těch 45 nebo kolik to 48 nakoupí, protože budou moct, a instituce jako potřebují na někom vydělat, že? A teď jako ty nevíš, to se dostáváš do té fáze, že nevíš, co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce. A teď najednou ten fundament je v tom zhodnocený, nebo není, teprve se projeví, anebo je tam úplně něco jiného, co se děje, co vlastně my ani nevidíme. A teď jako, ty si z toho háj, jak podle toho chceš obchodovat, jo? Jak chceš nastavit svoje riziko podle takového fundamentu? Jak si chci říct, jako, nakoupím za, když bude Bitcoin na 34, nakupuju. Jako proč, jo?
protože to je níž než teď, nebo jo, jak si jako určíš, a kde to jako prodám, nebo to nakoupím tady a pak to budu držet tyhle na 8 nebo na 10 a budu si říkat, jo, super, jak se prohodlu zase dalším cyklem dolů za rok, jo, a pak za rok a půl budu slavit, že jsem na nule, jo. To je prostě jako, to je o ničem, že, taky obchodování. A právě tím, že ty kryptoměny pro mě osobně, kromě Bitcoinu, nemá vůbec nic žádnou hodnotu. Mm-hmm. Protože všechno prostě, já už jsem viděl tolik slibů, jo, tolik slibů od toho roku 2017, vždycky přišel nějaký nový alt, ať to byl Icon, jo, nebo nějaký ty band a ten Ripple právě, ten nebo Litecoin i. Jo, Litecoin taky prostě. Ten vy jste tenkrát trefili hodně, že? Ty krásu. Ten 2017, vy jste na něm hodně, že? Byl jako... super, Litecoin byl skvělý, ale že půjde z 350 na, já nevím, na 11 nebo jo, kolik šel, nebo kolik, na 7 nebo... Tohle prostě není jako zdravý projekt, jo? A takhle dopadne a tady tím hopíkem, takovým tím nekonečným, to je prostě jak je ten cheat sheet Wall Street, tak ten ale naštěstí jako furt jako pokračuje dál. A Litecoiny nebudou pokračovat dál. 99,9% nebude pokračovat nikam. Jo, to bude prostě hopík. První hype a nově vznikající komunita hodlerů. Až to potom sebe to bude blížit limitně k nule, pak to delistujou a prostě nazdar, jo, konec. Mezi tím vzniknou nový, který zažijou svůj první bublinu. Nový segment, jo, NFTčka, že jo, takhle. A najednou na tohle se zapomene a řekne, OK, tak gaming teda úplně jako nefrčel, NFT, to je ono, nakupovat pozemky v digitálním světě, to pojede. Kde jsou NFT teď? Jo, a prostě Bitcoin tady je furt. Proč věříš Bitcoinu? Protože je první. Je to prostě pionýr. A dává ti smysl jako fundamentální hodnota? Mě k tomu dostal fundamentálně právě to, že Bitcoin mě zaujal právě fundamentálně, proto jsem jakoby vůbec s ním začal. Protože se mi to líbilo, víš, ta myšlenka. Ta digitální měna, protože vem si dneska je digitální všechno. A my tíhneme čím dál víc k té digitalizaci. A my jsme generace, myslím, že ještě oba jsme generace, kdy jako základka bez telefonu skoro, střední bez Facebooku, já jsem třeba Facebook, jsme se bavili, já jsem se založil Facebook ve třetí jako na výšce až. První dotykáč jsem měl snad až možná až v práci, tyjo, dokonce, jo, jako telefon. A vlastně my jsme si jako prošli takovou tou žádnou technologií až tím úplně brutálně rychlým vývojem. A jako pro nás ta digitalizace je taková, že k tomu máme furt jako trochu jako respekt. A samozřejmě pro tu generaci třeba, já mám teďka malý holky, já mám jako 5letou, 2letou, takže na těch to ještě nepozoruju. Ale vidím, že prostě od roku už umí ovládat telefon, jo. A vím si, že teďka třeba ta generace Z, nebo já nevím, teďka kolik je 15, 17, tak ti jsou prostě na digitalizaci zvyklí. I na ty sociální vztahy prostě jako, jo, jsou zvyklí, prostě berou realitu svoji skoro jako digitální. A mě to právě dávalo smysl, že jsem si říkal, že vlastně, když už dneska, já jsem jako nenosím skoro cash vůbec u sebe, maximálně do košíku, že jo, 10 korunů, jen platíš kartou. A ta digitalizace je podle mě prostě jako nevyhnutelná. A ten Bitcoin jsem právě líbil tady z toho důvodu, že mně se líbí, že tam nemá nikdo nad tím takovou moc, aby si mohl prostě tu měnu devaluovat, anebo by si mohl určovat, co vlastně bude dělat, protože to, co vlastně dneska státy mají, tak je jako nekonečná peněženka, kdy vlastně, že se všichni, sejdou se všichni, budou tam hudrovat nad tím, jak je strašně vysoký dluh, to je v prdeli, kdo to zaplatí, nikdy nikdo, jo, prostě tak to funguje, kapitalismus. Co uděláme? Zdvihneme si dluhový strop a jde se dál, jo, do oběhu čím dál víc peněz. Tím pádem věci budou prostě nekonečně čím dál dražší, protože se bude prostě dostávat nekonečně čím dál víc peněz, dokud teda kapitalismus funguje. A vlastně Bitcoin se mi líbil v tom, že tohle prostě není. Takže pro mě ten hlavní argument byl ten, že jich je 21, nebo možná už míň, protože miliony už je postrácených, ale prostě je jich 20 milionů a prostě decit. A my se o to teďka musíme poprat mezi sebou. A ta technologie je úplně nová a samozřejmě my tím, jak jsme zrychlení, protože vidíme ten vývoj těch technologií za těch 10-15 let, je to teď AI jsme se bavili, že? Já jsem o AI 2 roky zpátky ji neslyšel a teďka jsem schopný vidět sám sebe ve videu, který jsem ani nenatočil. To mě děsí, protože právě jsme z té doby, kdy víš co, známe ty apokalyptické filmy, že jo, kam to může jako dospět, Terminátor a podobně. A tak mě to děsí, ale pro tu generaci, co je pod náma, to je jako normální. Prostě oni to vyrůstají, že jo, jim to přijde jako absolutně normální, takže tahle generace si myslím, že to ještě nakopne právě ty kryptoměny. Ale je problém v tom, že vlastně je to pytel sraček kryptoměny, ze kterých má fakt jenom třeba 10% nějakou hodnotu a nějaký jako fakt fundament a nějakou jako legitimitu v sobě. Ten zbytek jsou jenom prostě distribuce peněz od těch netrpělivých, nebo těch méně vzdělaných, k těm prostě trpělivým a vzdělaným, no, scam. Většina kryptoměn prostě. A to, o čem se píše, tak na to je pozdě do investic. Jo. Většinou, jo. A právě Bitcoin, vem si, že Bitcoin má a dneska co mám, $40,000 a mně se na něm právě líbí to, že tam už nebude nikdy žádná exponenciála. Tam už nebude teďka pohyb ze 40 na milion. Tam prostě to máme za sebou. No to postupně půjde.
A máme tam krásnou tendenci, kdy prostě ten Bitcoin dlouhodobě má tendenci fakt jako růst a nic jako nenasvědčuje tomu, že by růst neměl, protože prostě monetární politika je jasně daná, peníze sebou tisknout vždycky, jenom otázka v jakém tempu. A akcie jdou nahoru a doprava, zjednodušeně. Samozřejmě jako jsou tam výkyvy, všechno, a prostě dlouhodobý cykly jsou jasně daný, protože když se podíváš třeba na S&P, tak S&P je za posledních, já nevím, 70-80 let udělal třeba 11-12 násobek své hodnoty. Když to upravíš na inflaci, tak to udělal třeba 6 násobek. Když si přesto ještě hodíš, vlastně kolik jako se dostává do oběhu peněz, tak krásně vidíš, že ano, ty firmy rostou, protože mají produkt, mají know-how, ale zároveň dorovnávají taky ztrátu hodnoty peněz. A to přesně dělá i Bitcoin. A mně se líbí, že prostě nikdo nikdy jich nenamnoží víc, dokud tady nebude nějaký kvantový superpočítač, který to všechno vlastně jako poruší. O kvantech se taky bavíme už 10 let, jo. Tak ten Bitcoin prostě pojede. A to je ten rozdíl právě oproti všemu ostatnímu, že jo? Protože tohle to neurčuje člověk. Tohle prostě, to se mi líbí, že to je prostě algoritmicky daný. Prostě to je kód toho coinu a that's it. Když to, když máš prostě nějakou firmu, třeba teďka, jak jsme se bavili o tom ETH, dvojka na trhu, ne? Tak já to nějak nerozumím. Ani se nesnažím. Někdy to mě jako nějak jako moc nezajímají. Mně se líbí spíš akcie třeba z dlouhodobého hlediska, jo. Ale krypto, když vidím ty cykly, tak vidím, že vlastně, když už ten Bitcoin je drahý pro jako obchodování, tak se prostě jde na to ostatní. A to, jo, my jsme měli, je na to i taková krásná tabulka, jak to jde vlastně z Bitcoinu do nějakých těch large caps, pak mid caps, pak small caps. A pak shitcoiny, Doge, jo, já nevím, tady ty Shiba Inu a takové tady ty úplně absolutní shity. A pak zpátky zase. Samozřejmě je to zjednodušený, ale jako takhle to je, že vlastně ty máš to, ten kapitál tam jako nedodává se nový, on se vlastně přesouvá. On furt v tom a takhle funguje ten trading, že vlastně my se obíráme mezi sebou peníze. Takže to je potřeba si uvědomit, že vlastně ty, abys viděl v tradingu, tak někoho musíš obrat. A abys někoho obral, tak musíš být chytřejší nebo lepší, že jo? Nebo trpělivější než ten proti tobě. A to je právě ten problém těch lidí, že si vlastně myslí, že jako si založí burzu, teď tam přijdou, teď jim tady nějaký super guru na YouTube řekne, tohle Bitcoin tady buy. Oni tam přijdou a začnou vydělávat, ale musí pochopit, že prostě jako 95% lidí v tom trhu ztrácí peníze. Obchodování jako není cesta pro drtivou většinu lidí. Jo, to je... Ty máš trading jako práci. Jo. Je to tvoje práce. Kolik hodin denně odtraduješ? Odtraduju v řádově pár minut. Prosedím u toho, jak rybář, to je třeba jako 10-12 hodin denně. 10-12 hodin denně? Každý den. Nechtěl bys přejít na způsob tady brněnských traderů, oni udělají dva obchody za den. To se nedivím, když taky strávíš 6 hodin na silnici, že? Taky udělal. Je něco, co ti jako uniká, že oni jako fakt přišli na něco, co vlastně ty nevidíš a nevíš, že to jde takhle jednoduše? Jestli jsi viděl, jestli někdo někdy viděl nějaký dokumenty z minulosti o tady těch prodigy, o tady těch jakože úplně těch osvícených, co vlastně jako přijdou a teď víš co, podívej se na graf a bye. Tak jako super. Pokud to umí, good job. Ale všechny ty dokumenty, co se podíváš zpětně o těch Sorosech a já nevím, jo, tady těch všech gurů, který byli hlavně ve Forbesu a podobně, tak ti všichni byli prostě jako scam. Protože já si myslím, že nikdo nikdy neví, co ten trh bude dělat. Jo, a třeba to lidi jaky nechtějí slyšet. Jo, že já jsem, mě to taky trvalo jako dlouho, než jsem to pochopil, že ty vlastně nemusíš vědět, co se v tom trhu bude dít, abys vydělal. Ty dokážeš ovlivnit to svoje riziko v tom trhu. To je jediný. A s tím se prostě musí smířit. Prostě hol, takhle to je. Neovlivním to, jestli ten trh půjde nahoru, neovlivním se prostě, neovlivním se půjde dolů, ale mám daný nějaký setupy, které jsou pro mě zajímavé. A to je právě ta, jo, o tomhle to je. Udělat si ten rozbor, najít si tam prostě nějaký hladiny, které chceš obchodovat, ale abys tam jako ráno přišel a nějak se jako osvíceně na to podíval. To prostě nefunguje. Oni mu připraví ty analýzy, přece ten tým, on tam má lidi, oni mu připraví ty analýzy, on pak přijde. On pak a jen klikne. No? Pak jo, pokud ne, ti to nějak ne? chystá, řekni, co máš dělat, pak ano. Ale stejně, jako, taky se mi to už jako ověřilo milionkrát, v tom trhu nevydělá nikdo tím, že by někoho kopírovat. V tom trhu vydělá tím, že třeba vezme si někoho, kdo je mu sympatický, ten ho povede, řekne si, OK, tenhle styl mi sedí, protože v tom trhu neexistuje žádná zlatá technika, která by fungovala. Nikdo nemá žádnou techniku, která je neporazitelná, nikdo není 100%, ani roboti nejsou 100%, takže to nemůžeš chtít po sobě, že jo? A každý máme úplně jiné emoce a každý máme úplně jiné možnosti, jak finanční, tak časový, ale my jsme každý úplně jiný. Takže to, co funguje mně, nemusí fungovat tobě, nebo naopak, jo? Protože prostě já mám třeba averzi vůči riziku a prostě chci spát v klidu. A já jsem se vlastně prošel ty různý cykly, já jsem zkoušel swing trading, zkoušel jsem jenom investovat, nebo jako jenom hodl. Zkoušel jsem nějaký scalping na minutovkách.
Dneska už jsou třeba 5 sekundovky nebo vteřinovky, jo, grafy. My jsme měli nejméně minutovky. A tohle jsme právě třeba, když jsem jezdil skalpy v tom live tradingu, tak jsme jezdili 3 až 5 minutový grafy. Fungovalo to skvěle. Ale to je prostě klikanice, jo, to je prostě normálně jak vovko. Jo, to si prostě fakt jako hráč online hry. A jako blbý je to v tom, že vlastně ty setupy se vyplní třeba 1-2krát za den, ty, který chceš. Při obchodování neznamená, že jako sedíš, jako si řekneš, ty mám hodinu teďka kurňa, tak já se zaobchoduju. Co to všechno tě svíš, yeah. A zaobchoduješ si ani hovno. Prostě čekáš, máš na, čekáš někdy třeba celý den na ten setup, jo, nebo na ty 2 setupy, co se ti nabídnou za ten den asi rád. A já jsem jezdil třeba scalping a měl jsem alerty v noci. Třeba zazvonit ve 3, ve 4 ráno, tak jsem vstal, že jo, volepenej celý, jsem si k tomu sednul a začal jsem tam jako něco řešit. A úplně jsem si rozboural biorytmus. Vím, že třeba znal jsem trady, co takhle jako byli schopni obchodovat úplně v pohodě, jo. Co obchodovali třeba ve 3 ráno, ve 4 ráno, obchodovali Asia session, pak spal 4 hodiny, 5 hodin, pak stál na oběd, jo. Obchodoval zase třeba US session. Bylo mu to jedno, ale já prostě potřebuju tu stabilitu a potřebuju právě tady ty proměny jako eliminovat. Takže potřebuju stávat každý den ve stejnou hodinu a mít ten proces toho dne fakt jako furt stejný. A prostě do 12 do postele a je mi jedno, jako co se děje. Jo, pokud si nejsem jako něčím jistý, nastavím stop loss na noc, což dělám vždycky, protože ty jsem trochu fakt jako nevíš, jo. A třeba vím, že pohyb jako 5-10% pro někoho jako není zajímavý. Jo, pro někoho, kdo kouká na týdenní graf, denní graf, tak pro něj je to jako jenom, jo, šmuk, nic. Ale pro mě jako, který má maximální averzi 1% na trade, riziko, tak 10% jako dump je pro mě likvidační. Někdy i účtu, jo. Takže právě jako, nastavil jsem si tohle, protože jsem začal být neoprofitabilní, jako dobře. Fungovalo to, stíhal jsem rodinu, stíhal jsem práci, jo, stíhal jsem to, co mám dělat, stíhal jsem obchodovat. Byl jsem hlavně v klidu. A to je to nejdůležitější, být hlavně v klidu, jo, protože jako ten trading tě může jako fakt totálně jako zničit během pár měsíců. Protože začneš právě, jak jsem říkal, začneš právě obchodovat v noci, začneš u toho sedět prostě třeba 24 hodin denně, nebo se přeobchoduješ, pak děláš chyby a z chyb vznikají, nebo z té nepozornosti vznikají strašně velké chyby. A promiň. Jo, ale úplně zbytečný. Takový ty, že si necháš někde nějaký order, jo, nebo nedáš si stopku, nebo třeba se klikneš dvakrát tak velkou pozici, jo. A to jsou chyby, které prostě si nemůžeš dovolit. Můžeš to dovolit se $100, ale nemůžeš to dovolit se 100 000 dolarů, protože to pak jako, jo, 10% ztráta, musíš udělat dvojnásobek zisku, že jo, abys to dorovnal. Takže je potřeba právě s tím, jako s tím počítat, no. Jsou pro tebe větší nervy, jako když si dřív obchodoval s menší částkou, dneska obchoduješ s větší, je to pro tebe, jsou to pro tebe větší nervy, nebo už jsi tak vyklidněný, že řekneš, hele, poslal jsem tam milion, čekám, kam to dojde? Ne, protože ty nikdy neriskuješ milion, pokud nemáš pozici 100, jo. Ale nikdy neriskuješ, protože to obchodování není jako, víš co, all in, a teď jako čekáš. Jo, ty máš, řeknu, máš milion, jdeš do obchodu a 1% stopka je u tebe 5 000 korun. Jo, takže kolik těch obchodů můžeš udělat, než tě to smaže. Jasně. Prostě téměř nekonečno, jo. A to je právě ta averze vůči tomu, nebo to nastavení toho rizika, že ty jako, ta velikost těch pozice tě jako nemusí děsit, jo. Tam jde jenom o to si nastavit tu pozici, jako třeba, jako budu mluvit ze své zkušenosti, jo, protože já jsem dělal v automotivu 5 let a obchodovat, nebo takhle, odešel jsem z automotivu v momentě, kdy jsem se obchodováním vydělal na svoji měsíční jakoby útraty. Pro mě to tenkrát bylo nějakých $1000. A to vlastně já jsem obchodoval rok, během práce jsem ještě obchodoval, právě noční a takový. Pak jsem měl kolaps, vyčerpání, úplně hotovo. Takže jsem práci nechal bejt, ale bylo to v momentě, kdy jsem vlastně byl schopný vydělat $1000 měsíčně vlastně obchodováním jenom. A dobrý je to vlastně, ta matika je úplně easy, prostě když jsi dobrý trader, uděláš 10% měsíčně, když jsi skvělej, uděláš 20-30. Skvělej, není skoro nikdo, koho znám. Když jsi normální, tak uděláš třeba těch 5-6%, jak je jako reál. A teď si spočítat ty svoje vlastně měsíční náklady, spočítat si vlastně, jakoby, OK, říct si, být k sobě hodně kritický, jo. Samozřejmě YouTube nám to vynahradí, kritizmu není nikdy dost, ale jako samozřejmě vždycky nejlepší být sám sobě ten největší kritik. Dobře, pak ti jako nemá co rozházet už, jo. A ty si řekneš, OK, tak potřebuju na svoje živobytí, abych uplatil účty, jo, protože každý máme nějaký závazky. Potřebuju třeba $2000. A prostě jedeš, počítej tady ty procenta zapamatovat, protože ty procenta jako nejsou jenom ode mě, je to i takhle, co jsme v té komunitě těch lidí, co znám, co obchodují jako s bambilionem, tak se pohybem v intenci těch procent zhruba stejných. Tak si spočítá vlastně, jak velký kapitál musím mít, abych měl z toho $2000 měsíčně vlastně ten zisk. Jo, proto je o ničem se koukat na videa jako milion měsíčně tradingem, no problém. Jako samozřejmě, no problém, se 100 milionama, OK. Jo, ale jako se 100 000 korun jako problém, jo. Jako unreal, absolutně unreal, jo.
A tak si ty jednoduchý procenta vlastně naházet do nějaké kalkulačky, podívat se, OK, tohle potřebuju, tohle je reálný, tam se potřebuji dostat dlouhodobě. Jo, to bych řekl, že zní až jako pohádko, ty co říkáš, jako, no právě, že, ne? Že ty si to jako spočítáš, teda kolik musíš být kapitálu, děláš stabilní, kolik vlastně po těch 8 letech, jaký máš nějaký track record dneska? Ty máš rozdělený, že máš nějaký hodl portfolio, který říkáš, to do toho nezapočítávám prostě. Hodl portfolio je pro mě, jak se říká, obchoduje to, co můžeš s tím, co můžeš přijít, ne? Jo. Tak to je pro mě hodl portfolio. Protože hodl je nesmysl absolutní v tom, kdy to nějak. To jsou takový ty sázky, to jsou moje bety na týdenní grafy různý. Jo, kde čekáš prostě já na 500-600% zhodnocení. Jo, ale dlouhodobě, jako vím, že třeba když ten trh je bullish, tak se pohybuje třeba kolem 30% klidně. Takže v průměru, když to řeknu teďka 1, 2, 3 roky, průměru, ty to nepočítáš v bitcoinech, ty to počítáš v dolarech, tak kolik průměrně vlastně obchodováním vyděláš procent měsíčně? Kolem 10. 10%. Od nějakých 5 do těch 17 se to pohybuje. Strašně záleží na trhu, jo. Třeba v létě, když je okurka, jo, když ty trhy. Protože já mám prostě daný setup, jo, jakože já mám přesně daný, jako, co chci v tom trhu obchodovat, co tam, přesně jaký svíčky tam chci vidět, jakou chci vidět reakci, jaký chci třeba vidět order flow, jo. Tak to je pro mě jakoby vstup do obchodu. A těch obchodů je někdy třeba, když ten trh se hýbe jako teďka, tak je to super, tak je tam skoro třeba každý den jako nějaký trade. A třeba v létě, když ti úplně vyschne likvidita, tak tam byly třeba dva trady za týden, jo. Uh-huh. Takže jako hlavní je prostě držet si, hlavní je prostě to nejjednodušší, ty pravidla jsou jako jednoduchý, jo, jenom prostě je dodržovat, jo. To je jako, to je ten problém těch lidí, že vlastně jako chtějí, vidí právě tu odměnu strašnou, jako jak to prezentují všichni ostatní, jak je to easy, jak to můžeš být taky, samozřejmě můžeš, jo. Ale jako počítej s tím, že ta konkurence bojuje proti nám, co se tím živíme. A jako jakož 9 z 10 lidí je neúspěšný v tom trhu a živí těch 10% zbylých, tak ty musíš udělat prostě víc než těch 90%, no. A ty, když si nastavíš tady ty jednoduchý procenta, tak vlastně víš přesně, co musíš v tom trhu dělat, aby se vlastně ty procenta dosáhl, jo. A to chce vlastně ten track record, jestli obchoduješ se 100 dolarama, nebo s 1000, nebo se 100 000 dolarama, to už je jedno. Řešíš procenta. Vždycky se někdo zeptá, a kolik jsi vydělal za měsíc? A říkám, to je úplně jedno, to bude zajímavý procenta. Je, protože to, co je pro mě jako dobrý, je pro tebe sci-fi, anebo naopak, jo? Nebo to, co je pro mě prostě málo, tak pro tebe je roční jako třeba výplata, jo? Takže ta hodnota těch peněz je pro každého z nás úplně jiná. Ale procenta jsou stejný, že jo? Víme průměrný jako zhodnocení up, co down, jak dlouho jsi dokázal být ve ztrátě a kolik a jak to nesl? Jasné, to, jako tu techniku, co mám teď, tak jako ta mě neosvítila, že bych se tam probudil v 11, víš? A viděl to tam prostě, ne? Není to tak teda. Není to tak. Jsi říkal, že bych si zaplatil kurzy kluku. Ne, to bylo všechno přesně. Že mně se ten jejich styl líbí, já bych vlastně chtěl mít jako super luxusní auta a prohánit se a mít to jako běžný z ráno. Chtěl bys být až takhle úspěšný? Až jako takhle moc? A to bys myslel, to musíš jinam, to u mě jako problém, no. Asi zaplatím ten kurz. To on začíná. No, takže to nejhorší období, jakože když byl down, jak to působí na psychiku, chtěl jsi s tradingem skončit? Yes, mockrát. Poprvé, co jsem chtěl skončit, bylo 2017 spuštění futures. Uh-huh. Tak vlastně, že jo, my jsme, to bylo jako náhoda jak prase, jsem se vůbec Bitcoin dostal. Ale najednou jsem zase zjistil, že vlastně během jako třeba týdne můžu přijít vlastně skoro o celý zisk, který jsem tam jako krásně sledoval, hongal nohama půl roku a najednou je to pryč, víš. Mm-hmm. A to beru taky, to jsou takový ty, jako, takový ty mladický ztráty prostě z neinformovanosti. Největší problém pro mě byl akceptovat to, že člověk neovlivní, kam ten trh půjde, bez ohledu na to, jak si uděláš dobrou technickou analýzu, bez ohledu na to, co ti data říkají, prostě nikdy hold si fakt jako jenom spolujezdec. Mm-hmm. A to bylo právě Elliotky, protože já jsem si Elliotky zamiloval a prostě byly cykly, kdy ty Elliotky byly, to bylo jak krást dětem bonbony. To jsi prostě fakt, jako to jsi načrtnul, prostě to bylo všechno tak krásně sedělo, já jsem prostě nechápal, objevil jsem Fibonacci, objevil jsem ty extensiony a ty jsme to všude sdíleli a všichni úplně, ty vole, to je za techniku tohle, to je úplně jako epic, říkám, že to je nesmrtelné. Tak jsem podle toho jel, no a samozřejmě cyklus se změní, mně přijde, že jako, já třeba nevím, jako přesně tu mechaniku toho kapitálu velkého, který v tom trhu je, jako nemyslím teď jako nějakou konspirační teorii, kdo s tím jakože hýbe. Ale spíš vždycky si říkám, jako, jaká skupina lidí s tím zrovna hýbe, jaký fond třeba, jo. Protože je vidět, že ten trh jako se vyvíjí. A ta technika, co třeba člověk používal před 5 rokama, dneska už jako nefunguje. A to je potřeba taky akceptovat, že vlastně jako ty si najdeš nějakou techniku, já nevím, třeba MAčka, jo, nějaký, nedej bože, nějaký golden crossy, dead crossy, takhle kraviny, jo, nebo paterny, jo, základní. To se objeví každý 4 roky na bitcoinský
je to tady, jo. Jdeme do toho. Už to tady a ty to pokaždý to jde přesně na druhou stranu, fakt úplně přesně naopak. No, protože... Takhle to vždycky je a pokaždý, když to nastalo na krytce, tak je to opačně. Přesně naopak, no. No, protože všichni se toho chytnou a to jsou prostě všechno věci, které jsou zpoždění, jsou to klouzavý indikátory, jo. To prostě, ono ti to řekne, že to jsou je bullish. Ty dump money, které tam naskáčou, které si pak prostě vezmou. Ale každý se toho chytne, protože to jsou věci, které lidi pochopí hned. A prostě matika lidi děsí. Jo, kdo dneska jako nezápasil jako ve škole s matikou, že? Skoro všichni, protože je to prostě věda, který musíš věnovat čas, anebo hold máš jako nadání třeba, jo? Já nemám nadání, já jsem tomu hold musel věnovat ten čas. A ta matika je taková, že prostě to oddělí ty keci od té reality. Protože vlastně matika ukáže, jestli něco umíš nebo ne. Ekonomii okecáš, jo, nějaký společenský video okecáš, nějaký ty basic věci. Mm-hmm. A prostě matiku neokecáš, prostě když nevíš ten postup toho výpočtu, tak prostě si v prdeli. A vím, že třeba mě matika chytláš na výšce, na strojárně, kde vlastně jsem zjistil, že je to hodně abstraktní věda, kde to není jako klasická matika basic 5 plus 5, 10, takovýhle kraviny, ale že to je prostě jako najednou úplně matika, která je prostě z říše jako vesmíru. Že si tam, ty si do toho matematického vzorce můžeš něco přidat, aby ses dostal dál o nějaký krok. A vyjde ti číslo, alebo ti nevyjde číslo, vyjde ti třeba písmenko. Taky si to super, jo. Ale to ti vždycky říká něco skutečného. A v té technické analýze je to stejný, že vlastně pro většinu lidí tím, že tomu nevěnují ten čas, kouknu se na to a řeknu si, jo, to je kravina. Čáry máry, buď nahoru nebo dolů. Jo. To je vždycky argument, to je prostě jako na vyliskání, jo. Zase nahoru nebo dolů. Ale ty prostě musíš akceptovat to, že vlastně ty si uděláš nějaký rozbor. Není to úplně jako, že bys počítal výpočty, ale jedeš vlastně podle těch levelů, které jsou vlastně daný tou likviditou. Protože ty velcí hráči nejedou podle, jako ráno se probudím a vím, ty velcí hráči jedou podle toho, tady chceme nakupovat, tady chceme prodávat. A ty chceš vždycky s těma velkýma hráči být na stejné straně. A třeba ty Elliotky, já jsem potom první roce zjistil, že vlastně jsem hodně často bojoval proti těm velkým hráčům, protože u Elliotek byla nevýhoda ta, že vlastně než ti dojde, že tvůj výpočet těch Elliotek je špatně, tak ti to smaže třeba jako 3měsíční zisky. A já jsem dostal hroznou ranu na dumpu z těch 6-3. Jo. To bylo v roce 2018. Tam to bylo dost jako. Pak na Litecoinu taky, jsem tam měl nějaký long, myslím na Litecoinu BTC. Tam jsem taky zahučil jako desítky tisíc dolarů. A potom COVID. Ale ne při tom dumpu. Já si pamatuju po. Já si pamatuju to tvoje období, ty jsi se odmlčil na 2 měsíce. Jo, já jsem byl úplně v háji z toho. Protože tam najednou prostě přestalo fungovat úplně všechno. A to bylo lessons learned jako prase, protože najednou Elliotky nefungovaly. Najednou jako nefungovalo nic. Všechno prostě bylo úplně opačně, ale to je právě to, že najednou člověk jako pochopí, že není to jenom o těch Elliotkách, ale je to i o tom vlastně, jaký je makro. A dostaneš se najednou k tomu vlastně, že pochopíš, jakým stylem vlastně vůbec ty peníze fungujou a najednou ti to pak zpětně už ti to dojde, že jo. Že najednou vlastně ty trhy neměly na výběr. Když prostě máš bezprecedentní uvolňování, máš prostě jako absolutně totálně uvolněnou politiku, sazby prostě nula, rozdávání peněz. Tam ti do toho vletěl ten fundament, do ty tvojí techniky. Jo. A tam jsem se jako hodně musel chytnout za hubu, protože tam jsem smazal skoro celý portfolio za ty 2 měsíce. To bylo brutální. Ale lessons learned... To je pokles, teda se zeptám, jestli jako portfolio smazal, takže třeba zbyl za 3 měsíce minus 80%. Jsem byl minus 60 nebo 70, no. Ale to, jako... To mě jako nevadilo, jakože ty peníze. Jo, protože to je prostě jako, já to nepotřebuji jako za rok jít jako do důchodu, jo. Jako vím, že mám čas, ale mě spíš vadilo to, že najednou všechno, co jsem vlastně znal, tak nefungovalo. Probudil se z toho snu. Spíš jakože najednou se zase, tě to posune dál v tom, že vlastně už to nebereš tak, že to je nějaký dogma. Protože vím si, že ty máš techniku, která tě rok a půl živí. A prostě úplně máš pocit, že najednou jako si objevil vzorec k tomu, jak ten trh funguje. A teď to nevíde jednou, dvakrát. Teď samozřejmě teď to nechci říct tak, že vlastně když něco jako nevíde, když dostaneš to pozdě, to je špatně, jo. Nebo když dostaneš 10 za sebou, tak je to špatně, to ne. Jde o to, že najednou vlastně ty máš fakt pocit, že jsi úplně špatně. Ty jsi úplně naopak. Jo, a všechny tvoje věci, co sleduješ z pohledu té techniky, tak vlastně jsou správný, jo. Jenom prostě ten trh si s tebou vytírá řiť, jo. A já jsem se pak odmlčel na 2 měsíce, protože prostě já jsem se potřeboval narovnat. Potřeboval jsem zjistit, co je špatně. Hlavně u mě, co dělám špatně, proč to nefunguje. A to je samozřejmě jako, to je právě ta sebekritika, kdy najednou potřebuješ mít klid jakoby sám na sebe, potřebuješ se podívat zpětně, s čistou hlavou už, co se vlastně dělo. A třeba mě vždycky jakoby v každém tradu, mě nejvíc jakoby baví to, že vlastně buď mám zisk, nebo mám lekci. Jo, když dostanu stop loss, tak to neřeším v tu chvíli.
dostanu stopku, nechám to bejt a druhý den se k tomu vrátím, vlastně na ten trénink se podívám. A pokud zpětně si řeknu, OK, naprosto legitimní vstup, tak pro mě ten trade jako není ztracený, jo? Pro mě to je prostě jako, že pravděpodobnost pořád nějaká. Ale jako, jo, pokud zpětně se mi to líbí pořád, tak vím, že jsem neudělal nic špatně. Pokud tam mám nějaký vstup, kdy si říkám úplně zpětně, jako ty jsi kokot, ty vole, to prostě FOMO. Jo, jako i teď pořád, jako taky mám ten pocit, že mi něco jako víš, ujede. Toho se nezbavíš, jenom to dokážeš dostat jako čím dá víc pod kontrolu, no. Takže emoce jakože fungují furt. Jeden velmi chytrý člověk, co se živí tradingem, ale jako fakt stylem, že už prostě přijde a vidí, jo. Tak řekl, že vlastně tě to emočně úplně otupí, že prostě jde po ulici, že by viděl, já nevím, umírat děcko a jemu to úplně jedno. Takže, okay. Takže je to tak, že tě ten trading úplně otupí, nebo to jako máš ty, furt... ten trading tě otupí ve vztahu k penězům. Uh-huh. Ale jako neotupí tě, doufám, v nějakém sociálním cítění, no. To je špatně. Takže ne, jo. To už je přehnaný, to už je moc, no. Uh-huh. To už jako přetradoval. To už zase, víš. Možná měl ubrat na jeden trade za den. Tak už zase budu vnímat okolní svět. Dobré. A takže teda trading je tvoje jedna část. Rozlišuješ jako tohle je tradingový portfolio a tohle je jako nahodu můj portfolio. Majetek. Toto je můj majetek, o který se starám dlouhodobě, akumuluješ nějaký aktiva, nějaký asety. A toto je prostě trading? Musíš to rozdělit. Rozdělíš to. Musíš, nebo takhle. Trading je práce. Akumulovaný majetek si prostě dávám bokem tohle, a to je něco jiného. Jo, to je potřeba si ten přístup jako v sobě sám jako nastavit už předem, protože skrz tu techniku, ty si nastavíš nějaký systém a vlastně toho byste měl držet. Jo, pokud ten systém pokud jsi profitabilní, asi v klidu, jako psychicky, tak toho systému byste měl držet. A člověk by se neměl, pokud je obchodník, dobrý obchodník, ale jako není dobrý investor, tak by se do toho jako neměl pouštět. Jo, že pokud jsi dobrý investor, neměl bys obchodovat. Protože prostě tvoje, jo, každý naše nastavení je jiný. A je dobrý jako si fakt, buď si nastavit nějaké škatulky, že prostě tohle obchodování, tohle investování. Uh-huh. Ale je to těžký v tom, že vlastně ty, pokud jsi dobrý trader, tak v tobě právě je takový to nutkání, víš, uh-huh, to řešit, chápu. Sledovat. Proto se tě ptám, jak to máš rozdělené. A proto to padám rozdělené tak, že hodl portfolio jsou jenom akcie. A akcie jsou na firmu, akcie jsou přes kolegu, uh-huh. A k akcím já nemám přístup. Že ty dal peníze. Takže vlastně jakoby já říkám, jako, co se bude jako dít. Jo, a máme to jako firemní, ale jako neobchoduju tam, protože je mi úplně jasný, že jakmile tam vlezu, tak budeš tradit. Tak budu tradit. A já prostě nechci tradit akcie, protože to je nesmysl. Prostě akcie se netradí. Proč? Proč se akcie netradí? Protože z dlouhodobého, takhle, volatilita je tam nízká a akcie by měla být na dlouhý horizont, protože pro mě osobně to jsou věci, které mají hodnotu. A já jako spekulovat na asetu, který má jako hodnotu, mě prostě nesedí. Jestli by spekulovat na něčem, co hodnotu nemá, co je vyloženě spekulativní aktivum, víš. A ty akcie jako, tam samozřejmě těch titulů je tam miliarda, ale oni nemají grafy jako pěkný na krátkých timeframes. Uh-huh. Tam většinou na těch akcie sleduju na týdenním grafu. Uh-huh. Jo, a tam než si něco projevíte třeba rok, dva, jo, uh-huh. Takže tam máš ten čas. A tam je to o tom, že vlastně třeba mám nastavený vyloženě právě podle té likvidity hladiny, kde nakupuju nebo kde chci nakupovat, pak mám vybraný akcie, do kterých chci vstupovat a tím to pro mě končí, jo. Ale není tam takový ten mikromanagement, víš, že bych tam musel každý ráno chodit a jako nějak se tam posouvat někde nějaký stopky a takový to vůbec jako. To beru jako vyloženě pro budoucího máru v důchodu za 30 let, tak ten si to potom vybere, ale neměl bys to míchat s tím obchodováním, jo. K tomu investičnímu majetku, nebo jak ochraňuješ majetek, se dostaneme. K tomu tradingu, obchoduješ iForex, iCrypto, co tě baví víc? Obchodoval a s čem to je vlastně jiný? Je... Princip těch setupů je stejný. Ale obchodoval jsem na Forexu nejvíc Teslu. To bylo, já nevím, když ty stále ještě asi 17 dolarů. 20 dolarů, tak nějak. Na Forexu? Aha. Nebo na XTBčku, víš, obchodování. A vlastně okay. Já jsem obchodoval DAX nejvíc, Teslu, protože Tesla tenkrát byla prostě jako hype, takže Tesla se hýbala moc pěkně. A S&Pčko tolik ne, spíš jsem potom zkoušel třeba různý ty crosspáry, takže takový ty dolar versus jen, australský dolar, novozelandský dolar a takový, ale jako zjistil jsem, že na to nemám edge, že na to nemám jako vyloženě techniku dobrou, úplně takovou, abych se tím jako chtěl probírat každý den. Je to taková nuda docela, no. Jo, že to krypto mě prostě baví víc. Takže ty jsi spíš jako na krypto. Forex jsi jako zkusil, Forex jsem zkusil, to bylo rok 2019, 2018, to jsme jeli Forex hodně, to jsme jeden čas vlastně jeli primárně Forex, krypto skoro vůbec, ale mě ten Forex prostě nebavil, jako obchodování, víš. Prostě byla nuda taková. A to krypto je prostě, je to super, je to dynamicky, je to sranda, je to zábava, jo. Prostě co se kolem toho děje furt, jo. Ty memes všechny, jo, jako je to takový, jo, je dobrý být v té komunitě, prostě ten ekosystém je fajn, jako, jo, že
to tě prostě jako nudit nebude, protože vlezeš si na Twitter, projedeš ho a prostě máš jako usměš na tváři za ten den, jo. Okay. Forexáci jsou jako totálně jako nudná sekta, která prostě jako je fakt, to jsou vlastně takový ty introverti, co sedí doma, víš, a jenom prostě tradí. Jeden pár euro USD třeba a ten jedou každý den, celý den, třeba 30 let v kuse, no. A co se týče investičního portfolia, takže ty máš v podstatě krypto na hodl, pokud to jsem to dobře pochopil, máš akciový portfolio, do kterého se snažíš nezasahovat, ale ty máš i další, co máš a co nemáš. Řekněme, tady je trh dluhopisový, trh drahých kovů, který ty máš tak rád, a trh v podstatě s hodinkama, řekněme, jako umění, alternativní investice, umění, hodinky, takže to bych řekl, že je taky jako způsob, jak si dávat bokem, jak chránit majetek, za mě je to právě to rozhození do různých, jak přijde co, když někdo ukradne hodinky, tak ti neukradne dům, když ti stát vyvlastní dům, tak ti nenajde tvoje zlato, když ti někdo ukradne fyzický zlato, tak ti neukradne to papírový zlato, který máš u broukera, jak chráníš svůj majetek, trading je práce, jak chráníš dlouhodobě svůj majetek, kam ho dáváš, proč a kam ho nedáváš a proč? K tomu majetku bych řekl jednu věc, že by člověk neměl investovat do toho, do čemu nerozumí. To je úplný základ. A třeba hodinky miluju, nemám rád zásnikovi, to proberem. Protože co vidím, třeba já mám strašně moc, vždycky ten cyklus, vlastně, jak je v trhu, tak poznám, jakoby, jestli to je přehnaný nebo ne, už podle toho, kdo se mě na ty věci ptá. A vím, že třeba většina lidí má tendenci investovat do toho, na čem viděl soused, nebo známý, nebo brácha, nebo něco takového. Ale prostě také to nefunguje. Ty budeš nejlepší investor v tom, čemu rozumíš. A to může být cokoliv. To může být nakupování třeba jako hadrů. Jo, i tam se dá prostě vydělat určitě jako peníze. Nebo obrazy, jo. A třeba pro mě osobně jako spekulativní asset, jako je Bitcoin, je něco, u čeho je mi jedno, jestli to přežije nebo ne. Ta technologie se mi líbí, dává to smysl. Živí mě to, díky tomu vlastně jsem odešel z práce, takže jako tomu vděčím vlastně za úplně jako jiný život. Ale jestli skončí Bitcoin zítra, tak mě to nechá úplně chladným a prostě hold, budu muset zpátky na Forex, no. Co s tím, jo. Ale u tady těch assetů, jakože těch hmotných, tak to musí rozumět a musí mě to bavit. A třeba probudem to zlato, protože vím, že zlato jako, to je taky téma prostě jako nekonečné, že do toho zlata má zainvestováno snad dneska skoro každý. A samozřejmě jako ty argumenty chápu. Nebo já si to zmiňoval úplně takový ty klasický, víš co, jakože kdyby náhodou něco se stalo, tak máš zlato, víš co, to ti nikdo nevezme a takovýhle věci. OK, přidáš to spoustu dalších jakoby, problémů a ale, takových těch různých. Ale spíš mě se třeba zlato nelíbí v tom, že vlastně je to asset, který, pokud je fyzicky, jak to vše chápu, připravuješ se na nějakou třetí světovou, tak super, nadspěš si mince do zadku a prostě někam odjedeš, jo. Super. Nějaký cihličky jako takový, to už je problém, že dostat to někde přes hranice, tak jako logisticky je s tím prostě jako práce. A zároveň v tom zlatu je tolik hloupýho kapitálu. A ten graf je tak nechutný. Z pohledu té likvidity, jo, že vlastně mě zlato nechává úplně jako chladným, já ho nesleduju jako na investici vůbec, protože mi přijde, že je v tom strašně moc dump money. Protože znám prostě, skoro každý, koho znám, tak prostě ve zlatu je naložený kvůli nějakým argumentům, jo. Ale aby zlato svým ziskem vyplatilo všechny tyhle lidi, tak jako nevím, co by se muselo stát. To je fakt jako spekulace podle mě na třetí světovou. Takže jako aktivum, nebo takhle nějaké pasivum, jako to chápu, na tu úplně nejhorší, na ten nejhorší možný scénář, OK. Ale zároveň, když se podíváš na to, že vlastně zlato by mělo být jakýsi jako protiinflační hedge, selhalo, jo, zlato by mělo růst, když se trhu nedaří, zlato by mělo růst, selhalo, jo, prostě jako zlato nedělá 20 let nic v fuzovkách. Proti akciovým trhům, proti kryptu a podobně. Jo, neměříš ve fiatu. V porovnání. A prostě teď se konečně teda věří, že něco bude dělat, ale jako 20 let je dlouhá doba. I 10 let je dlouhá doba. A jako, OK, myslím si, že to není investice, myslím si, že to je uložení peněz. A to je podle mě jediný argument, který za to má, je prostě uložení peněz. Jo, jinak bych ho vůbec jako na investici nebo nějaký spekulativní jako růst bych ho vůbec nebral. Já kupu hodinky. Protože hodinky miluji od malička a už od doby, co jsem viděl Pierce Brosnana, Omega Seamaster, co měl ve zlatém oku, jsem si říkal, ty kráso, to je mazec, prostě jako ideál muže, víš? Evžen lovec žen, že jo? Krásný hračky furt kolem sebe, krásný auta a prostě krásné hodinky. A samozřejmě jako hodinky mě právě se líbily díky němu hlavně asi. A potom samozřejmě se píš potom, jak to funguje, ty říkáš, ty jsou drahý, to je nesmysl, tak jsem si koupil nějaký shity z Číny s turbionem, s nějakou komplikací, jo, s nějakým kalendářem, za 3 dny byly zaseklý.
za 5 dní přestali fungovat. Tak jsem si říkal, OK, aha, takže ta cena jako asi dává smysl, když ta cena je astronomická, tak asi tam jako nějaký smysl je. A pak jsem se právě pídil po tom, co tam vlastně jako všechno to obnáší vůbec jako vyrobit takovýhle nesmysl, zbytečný dneska. A najednou jsem objevil, že je v tom neuvěřitelný řemeslo a že je to prostě technologie, která je stará jako 200-300 let a vlastně přežila, co hypoteční krize, dotcom bubble, přežila první světovou, druhou světovou, jo? Přežila vlastně největší krize v roce 1930, jo? Přežila různý prostě, já nevím, hladomory, pandemie, prostě všechno, ty největší srance, co se tady za posledních 100 let staly, úplně co se nedokážem ani představit teďka, tak hodinky to přežily. A to mi ukazuje to, přežilo to i to nejhorší, což byly Apple Watch. A hodinky stále přežily, víš? I kvarc krizi třeba v roce 70, jo? A tak jsem si říkal, tyjo, to je asset, který, ve kterém je řemeslo a já jsem prostě levý na ruce. Já, poličky u nás přibížena. Fakt. A toho řemesla si právě hrozně cením. Protože mi se strašně líbí, že prostě jsou lidi, kteří jsou tak posedlí tou dokonalostí a tak jsou tak jako fokusovaní na to, co dělají, že jsou schopní prostě 30 let se věnovat leštění nějakého kousku kovu prostě. A dosáhnout absolutní dokonalosti. A těch lidí je třeba, jo, protože tím, že já jsem strojař z automotivu, takže u nás to bylo tak, jak vyrobit všechno co nejlevnějc, co nejrychlejc za použití co nejméně jako lidský síly. Tady je to přesně naopak, tady řešíš jenom, jak to vyrobit co nejpomalej, za co použití co nejméně strojů, víš. A čas je irrelevantní, jo. A to mě strašně fascinovalo, že vlastně ta spotřební doba dneska, když si koupíš prostě, jako cokoliv si dneska koupíš, tak to za 2 roky vyhodíš. Protože prostě ho to takhle musí být, že pokud nebude spotřební doba, tak se nebude točit kapitál, nebude se vyrábět, lidi budou bez práce, prostě ho beru to jako daň za ten životní styl, který máme. A tady to nefunguje. A tím, že vlastně ty hodinky přežily všechny tady ty věci, tak si myslím, že jako dlouhodobě je to investice dobrá. Protože pokud to přežije ty největší masakry, tak jako už to nemá jako fakt co porazit, no. Budeš ochoten prodávat hodinky? Ty máš hodinky, řádově bych řekl, za několik milionů. A budeš ochoten prostě, když to řeknu, když přijde na věc, tak odprodám část hodinkového portfolia, prostě prodám si. Přes moji mrtvolu. Doslova. Protože u těch hodinek je jedna krásná věc. že ty, když máš nekonečně peněz, tak si nemůžeš třeba, nebo můžeš si je koupit třeba z bazaru, ten model, a třeba za trojnásobek. Uh-huh. Pokud je chceš získat tou správnou cestou, tou sběratelskou cestou, uh-huh. Tak je úplně jenom, že tam přijdeš do butiku, jak shake a dovezeš tam na paletě prostě jako paletu prostě peněz. A řekneš prostě, dejte mi všechno, co máte skladem, oni ti řeknou, super, skladem, nemáme nic. Co byste si přáli, jo? Jo, počkáte si 2-3 roky, no, a kafe vám udělám. A tam se právě líbí, že tam jsme si všichni rovni. A je úplně jedno, jestli jsi miliardář, milionář nebo statisícionář, tak prostě tam jsme si všichni rovni, protože máme zájem o stejný produkt a ten produkt, jak to říct, jakože peníze ti dostanou na určitou úroveň, že si můžeš ty věci dovolit, ale až přístup ti otevře dveře těm správným věcem, víš. A třeba ty hodinky, které mají jako dlouhodobě dobrou jakoby udržitelnou hodnotu a dlouhodobý růst jako před sebou, tak tam si je prostě musí získat svým přístupem, ne svojí peněženkou, víš. A to mě to fascinuje. Takže právě to je takový jako běh, že musíš mít nějakou motivaci, že? Jako sejít u počítače a tradovat je extrémně nudná činnost. Jako není to fakt tak, jak se zdá, je to prostě fakt, jak kdybys celý den prostě bouchal data do Excelu. Prostě je to fakt nuda. A tím, že vlastně jako nic nevytvářím, jo, jenom spekuluju, tak tohle je moje jako dávání zpátky těm lidem, co si to zaslouží, co si zaslouží tu odměnu, že jsou fakt jako šikovní, zruční, tak tohle je jako můj revanš za to, že někdo taky ještě existuje, že taky vůbec jako odvětví ještě existuje, protože si myslím, že je poslední. Uh-huh, uh-huh. Co máš dál, jak přistupuješ nemovitostem? Bydlíš ve vlastním, kupuješ nemovitosti? Nemovitostem nerozumím a ani na ně nespekuluju, ani nedokážu říct, jakoby, jakým stylem vlastně se tam pohybovat nebo co sledovat. Já sleduju z pohledu nemovitosti jenom index vlastně nemovitostí v Americe, nějaký ten average index, jak jsou na tom nemovitosti, jsou přepálené nebo ne, ale to je tak jako asi můj veškerý vztah jako k tomu. Bydlíme v našem a jako já myslím, že nemovitosti jsou jako dobré, pokud máš obrovský množství kapitálu a fakt nevíš, co s ním, tak si myslím, že to je fajn, jako diverzifikaci a jakož bych se do toho třeba pustil, je to jak se vším, jako třeba Arnold Schwarzenegger předtím, než se stal jeho hvězdou, tak dělal rekonstrukce a byl vlastně milionář už předtím, než se stal filmovou hvězdou. Ale fungovalo to tak, že tomu právě rozuměl, že byl šikovnej a prostě našel tam ten potenciál v tom trhu. Prostě věnoval se tomu, čemu rozumí a v tom vlastně rostl. Jo, a když se teďka rozhodnu, že půjdu do nemovitostí, o kterých nevím vůbec nic, tak si myslím, že prostě selžu, protože mě prostě přebijou ostatní s jejich vědomostma. Jako prostě ve všem, no.
Takže ne, za mě jako žádné plány do tohohle. Máš něco jiného, krom těch asi tu, co jsme jmenovali, dluhopisy. Tak a teď mě zajímá tvůj názor na dnešní akciový trh. Mm-hmm. Jestli je přepálený nebo není přepálený a jestli bys část kapitálu dneska zaparkoval do třeba státních dluhopisů amerických. Jo, jakože po čem já se díváš nebo nedíváš? Český dluhopisy akorát. Protiinflační. Mm-hmm. Ale americký dluhopisy, já bych to nekupoval. Přímě. Protože? Za prvý, člověk by neměl mít úplně všechno. Nejrozumět úplně všemu. A já k tomu jako nemám vztah k těm dluhopisům. Protože v tom nevidím, já je sleduju spíš kvůli výnosový křivce. Abych věděl, kdy je dobrý do akcí a kdy ne. Ale abych vložně jako spekuloval třeba na dluhopisy, nedělám to, jo. Takže pro mě osobně dluhopisy jako nejsou americky zajímavý. Pro mě zajímavý akorát to, jaký je vlastně třeba nějaký PE ratio v tom trhu. Jak moc ten trh je přepálený. A třeba dneska, my jsme řešili vlastně rok zpátky na konferenci s XTBčkem, S&P 500, že? Protože nejčastější argument je ten, že vlastně, když chceš investovat do akcí nebo do akciového trhu, tak S&P 500 je tady a to tě prostě zajistí. To stačí. Stejně 70% hedge fondů S&P 500 ani neporazí nikdy. To je sice fajn, ale vem si, že vlastně 30% z toho indexu je dneska 7 společností. 7 z 500. Takže ty si nekupuješ jako decentralizovaný index, který vlastně pokrývá jakoby to nejlepší, co ten trh nabízí, ty si nekupuješ technologické akcie. A pokud se technologickým akcím dařit nebude, tak prostě ten index jako půjde do totálního hnoje. Protože těch 493 společností, na kterých v úzovkách nezáleží, to prostě neudrží. Ty půjdou dolů taky, jo. Takže právě teďka je PE ratio, myslím, nějakých 20, 21 zhruba. To znamená, že vlastně ty dáš 21 dolarů, abys dostal dolar ze zisku zpátky té společnosti. To je nějaký, že jo, tvůj jako ten poměr vždycky. Ale když si vezmeš třeba Teslu, ta je nějakých 70, Meta je nějaké stovce. Jo, takže třeba jakoby těch 493 společností z toho indexu je kolem třeba 15-17 tom PE ratio, což je tak jako normální. Akcie budou vždycky přefouklý. Nikdy to nebude 1:1, vždycky to bude 1:10, 1:15. Ale pak máš Apple, který je třeba 1:30, jo. A to už se dostává, že vlastně 1:30 znamená, že ze 100 dolarů zisku máš 3 dolary zpátky. To je lepší prachy na účtě, že jo. To ti dneska pokryjou skoro jako ty spořící účty, přesně tak, no. Úrok na spořícím účtu. Jo, takže člověk si musí pak říct jako, je to v bublině nebo není? Podle mě jako bublina teďka, že tam byla nějaká očividná, nemyslím si, na nemovitostech si myslím, že není. Na retailových určitě ne. Když se pojáš, jak jsou vlastně jakoby overleveraged banky v retailových nemovitostech, jako v našich nemovitostech, v hypotékách, tak jsou jako velmi zdraví. Jo, v porovnání s rokem 2008. Takže vidíš, ty regulace fakt jako pomohly. Kde je trochu problém, v těch grafech je vidět, že vlastně třeba ten office sektor, jo, ten business sektor těch nemovitostí je docela jako takový shaky. Jo, bavíme se o americkém trhu. Musíme, protože hele, finanční americký trh má 55% celého světového trhu. Takže to, co se děje v Americe, se odrazí prostě jako vždycky v celém světě, jo. A vím si, že vlastně třeba dneska S&P index, jo, 7 technologických společností a vlastně Amerika už dneska nic nevyrábí. Jo, ani třeba ta jejich agrikultura jako není už jako nějak, že by jako exportovali kukuřici nebo pšenici, taky ne, prostě třeba 17% jako z jejich jako HDP. Ale 80% vlastně generovaného profitu v Americe je vlastně technologický společnosti. Exportechu. Takže vlastně pokud se nebude dařit jim, tak se nebude dařit ani Americe a nebude se dařit vlastně ani celému světu. A tady ten segment si myslím, že jako teďka není dobrý na investici. Takže já třeba co sleduju v těch akcích, tak jako na těch akcích ty nemůžeš nikdy sázet na jeden scénář. Ty to musíš vždycky vyhánět tak, že vlastně jsou tři možnosti pouze. Buď to Fed prostě poleví, bude pokračovat v quantitative easing, bude tisknout prachy a dá sazby dolů. To je pravděpodobně nejpravděpodobnější scénář, no. Jak se to vezme? No, jak pojď, se to vezme? Pojď, no. Což je vlastně bůra, což je po covidní období. Prostě. Přesně. Jo, všichni pome. Já si myslím, že to tak bude teda, no. Časem jo, jako časem budou tak problémy, takže budou házet prachy a půjde to. A myslím si, že i do zlata, do akcí, do kryptoměn, do všeho, no. Jo, aby neměli dolary. Problém. Pak je třetí možnost, to je ta, že vlastně bude držet sazby. Druhá. Ze tří, takže druhá. Pak je druhá možnost a to je ta, že vlastně sazby budou vysoko dlouho a bude třeba probíhat kvantitativní utahování pořád a sazby třeba půjdou dolů, ale kvantitativní utahování bude jako taky dolů. Takže nebudou levní peníze, sazby budou zvýšený, nebudou jako extrémně vysoko, ale budou zvýšený a ten trh bude stagnovat třeba 2-3 roky. A pak je ta nejhorší možnost, že prostě sazby půjdou dolů a quantitative tightening půjde taky dolů. A vlastně to znamená, že
crash většinou. Uh-huh. Jo? Uh-huh. A proti těm třem možnostem se musíš vlastně do toho trhu nějak zapozicovat s těma akciema. Takže technologické společnosti mít v portfoliu, jasně, 100%. Chceš tam mít jako ty nejlepší koně, že jo? Není, jako v akcích to není o tom jako koupit nějakou levnou sračku, jenom protože je levná, jako, uh-huh. že tam potenciál růstu. Pěkný PE. No. To jako on to, že to něco vyjadřuje pořád. Pořád se bavíme o tom, že ten trh je nabídka poptávka. Uh-huh. Není to nějaký uměle tvořený trh, nějakou, jo, prostě jako AI, je to prostě nabídka poptávka, za co jsou schopní investoři utratit nebo prodat, jo. A jsou prostě nějaký metriky, že jo, který ti ukazují, že ten trh je trochu přepálený a nebo není. Třeba teďka, co jsme na hladinách na akcích aktuálně, jako v průměru na tom S&P indexu, bavíme se o S&P, protože je to asi nejlepší, si myslím, uh-huh. jako reprezentant toho uh-huh. všeho. Tak teď jsme třeba kolem těch 20 a historicky mezi 20 až 25 není dobrý nákup. Protože prostě tam byly všechny ty topy, co teď za posledních jako těch 15-20 let jsme jako zažili, od nějakého Kuwaitu v roce 90, jo. Tam byly vždycky nějaký topy. Minimálně potom přišlo nějaké vychlazení. Dotcom bubble. Jo. Americká hypoteční. Mhm. Covid taky. 2015 to taky vlastně vypadalo. Taky, ale to se... Tam se to ustálo. Taky, tam se to ustálo, to byl takový, to byl docela special příklad, takže to bylo i v roce 95-96. Že taky prostě ten trh jako rostl, šel na nová all time highs, ale jako nová all time highs nejsou výhra. Důležité je, co se děje s tím kapitálem. Jestli jsou prachy levný, nebo jestli jsou drahý. A třeba co vidím teďka na kreditu v bankách v Americe, tak my jako uživatelé běžní jsme v pohodě, nejsme jako nějak přeexponovaní, ale malí biznesy jsou, budou podle mě totálně v řiti. A kam si myslím, že ten trh se bude jako vyvíjet, tak se bude vyvíjet tím stylem, že vlastně větší banky budou větší a větší biznesy budou ještě větší. Protože ty malý biznesy prostě nejsou schopni tady ty fluktuace trhu prostě vykrýt. Jsou přeexponovaní, mají zbytečně moc dluhu. A vlastně vidím to i na grafu, že před rokem 2008 nebo 2007, před rokem 2001, tak vlastně ty malý biznesy ukazovaly, že jako bude problém. A velké společnosti byly pořád ještě jako relativně dobře na tom, jo. A tohle všechno je problém v tom, že vlastně tohle všechno vyeskaluje jako většinou strašně rychle. A je to doprovázený, asi poprosil bych vás, jestli ukážete potom jeden graf tady. Určitě, pošleš, stříhneme tam. Protože mi to špatně jest, kreslím si to tady rukama, ukázat to prostě. Už si ho představuju. Jo. Jaký? Že vlastně ta technika ti pomáhá, nebo to makro ti pomáhá v tom vlastně, že ta price action, jakákoliv price action, je vytvářena nabídkou poptávkou, historicky. Kdy ta cena byla, tak už máš nějakou mapu, máš nějaký otisk a prostě i ten trh má nějakou svalovou paměť. A ty zákonitosti, které v tom trhu jsou, tak prostě jako nikdy to není jednak u jedné, jo. Všichni řeknou, ty recese měla být před rokem. To, že ta recese vypadá, že bude, ty nevíš měsíc, dva, tři, pět, deset, jo, dva roky. Uh-huh, uh-huh. Ty nikdy nevíš kdy, protože ty věci, které se vlastně musí jako narovnat pro nějakou recesi nebo pro nějaký super bull run, tak prostě trvají. A oni se projevují postupně na těch grafech takovýma lehkýma náznakama. Protože ten graf ti nemůže jako napsat na obrazovku jako buy, vole, nebo sell, uteč, jo, prostě nemůže, protože to je živý organismus v vozovkách, jo. To není jako laboratorní krysa, kterou si zavřeš a testuješ na nějaký věci a zmapuješ si to a pak to vlastně jako aplikuje, jo. To je prostě živý organismus, do kterého vstupuje, vím si, že i my jednotlivci do toho vstupujeme, jo. Plus, že jo, hedge fondy, plus nějaký penzijní fondy a takovýhle prostě, to je jako jeden velký pytel, který vlastně tak jako plyne tím trhem. Ale ty grafy, co se jdem, třeba ty hlavní, tak pro mě je to S&P 500, nezaměstnanost, výnosová křivka a sazby. A nikdy ten jeden indikátor, nebo ten jeden graf ti nikdy jako moc neřekne. A když se hodíš krásně přes sebe právě, tak vidíš ty závislosti. A vidíš, že vlastně vždycky jedna, třeba výnosová křivka se odrazí a ty všichni, a ty to jede, jo, CNBC, televize nová a podobně. A inverze na výnosové křivky, konec světa prostě, jo. Všechno je to v háji, všichni utečte, skovejte se ve sklepě. Je to tady. A ono furt nic. A teď jako lidi chtějí všechno hned, protože už se o tom mluvilo, a kde to jako je? Že už se říkalo, recese před rokem a furt to tady není. Tak jako co? Tak asi nebude. A to je nejnebezpečnější věc, co může být, jako říct si, tak asi nebude. Protože ty soft landing. Jo, soft landing, jo. Bezprecedentní propad, který střílá bezprecedentní růst, skončí soft landingem. Jako šance, ti řeknu přesně, 33% se to stane. Jo, když se vezmu za posledních 80 let, bylo nějakých 12 takových hlavních jakože recesí, z toho 3 byly soft landing. Jo, takže 30% prostě, plus minus. Že bude soft landing. Ale když se vzijeme do kontextu, že vlastně byla ta inflace jak hovado před rokem, byl tady bezprecedentní růst, bezprecedentní uvolňování peněz, to, co se tam dostalo za rok do toho oběhu, je snad za posledních 10 let nebo 20 let dohromady. A jako tohle by skončilo nějakým jako vybruslením, jako elegantním, 30% šance, no.
Takže za mě jako, já se přikládám vždycky k procentům, takže za mě prostě jako hard landing. Ale hard landing může vypadat jako různě, nemusí to být jako, protože recese, vem si, my jsme recesi podle mě jako nezažili ani za posledních 50 let. Pořádnou. Jo, že by prostě 10 let lidi tady lezli po chodníku a neměli co žrát, prostě to nebylo. 2008 byla docela teda. Byla, ale jak dlouho trvala, že? Jo, to je pravda. Víš, se očistí, ten trh se prostě extrémně rychle očistí. Oni ví, jak ta monetární politika už funguje, ví, jaký mají nástroje na to, aby že ovládli inflaci nebo zkrutili deflaci. Tak to aplikují vlastně tady ty všechny mini, mě to přijde jako mini krize, protože to jsou prostě jenom poklesy jako tržní na spekulativních asetech. Samozřejmě jako je tam propouštění, jo, je tam jako nárůst nezaměstnanosti, to všechno ano, ale je to všechno strašně krátkodobý. Jo, za poslední 20 let tady byly jako dvě recese, ale ten trh se z toho oklepal třeba během 2 let. Protože my jsme schopni všichni jako vydržet třeba rok, dva jako z našich zásob, že jo, žít a nějak nás to neovlivní, než ten trh se nastartuje znovu. A dokázali bychom přežít s hypotékama a se vším 10 let bez práce. Uh-huh. Jo, to se prostě jako nemůže stát. Jasně. Takže ten hard landing může vypadat tak, že to bude jenom nějaký rychlý crash, který zase prostě vystřídá jako pokračování na nové all time high. Nové all time high je podle mě nevyhnutelný, relativně v jakékoliv chvíli. Protože prostě tak funguje kapitalismus aktuálně. A dokud ta technologie jede a jede, protože AI a takové věci, to jsou prostě věci, které to furt sunou dál, tak si myslím, že to je dobrá investice. A na ty nákupy jako, neříkám jako počkat se na 60% dump, ale člověk by měl úplně na ten graf se podívat a úplně basic myšlenka by měla každého být taková, že ty chceš nakupovat za levnějc. Nakoupit na all time high umí prostě každý vemeno. Každý, kdo si založí burzu, si dneska může koupit S&P na all time high. Gratulace. Budeš plusu? Budeš, samozřejmě, ale ty, abys vydělal, tak musíš hlavně dobře koupit. A pro mě osobně jakoby investice, která má smysl, je vždycky pod nějakým levelem, kde jsou prostě stoplosy. A ten level je třeba 10% pod náma, jo? Ale je tam nějaký level. Já chci prostě vidět někoho zlikvidovaný, chci vidět někoho, komu ty prachy zeberou, abych si od něj mohl vzít. Teďka, když vím, že to roste a vidím, že kvantitativní utahování furt jde dolů, sazby jsou furt takhle a prostě lidi jako nemají teďka na ty investice peníze, tak tomu nevěříš. Tak tomu prostě nemůžu věřit, že? Ale je to přesně to, co jsme řešili ten rok zpátky, že se to bude dít. A to bylo, myslím, v červnu, nebo kdy jsme měli s XTBčkem live stream. A to šel právě S&P na ten největší vlastně propad za ten rok 2023 už to bylo, v únoru, myslím. A tam všichni jakože zase nějaký démon z Ameriky vylezl a prostě konec, všechno prodejte. A tam byl prostě level, který byl úplně jako očividný a který si úplně říkal o sebrání. A já jsem na tom streamu, já jsem nebyl za úplnýho idiota, protože jsem říkal, tyhle, to je prostě, hoši, tady může být dno, jako fakt dno. A všichni, ne, tyhle, démon říkal, víš co, dalších 30% dolů, a ten říkal 30, a dám jak prase, 2 týdny a bylo to fakt dno roku 2023. A to jsme řešili, že fakt to může jít na all time high a vlastně v tu chvíli ty lidi vůbec nejsou schopni tohle jako vstřebat. Mm-hmm. Ale je to o té likviditě. Že právě ten trh mohl někam jít, musí nejdřív někoho zlikvidovat. A pak jak roste, že jo, tak pak ten růst je snazší, protože ty které zlikviduješ, ty už to prostě nevydrží. A prostě to koupí o těch 20% dráž, protože prostě nechtějí, aby jim to ujel vlak, že? Protože když to jde nahoru, tak jsou bullish predikce, když to jde dolů, jsou bearish predikce. Prostě jak to funguje, no. Které z těch 3 scénářů ty si myslíš, že nastane s největší pravděpodobností? S největší pravděpodobností? A řeknu ti, co říkal Fed, protože já třeba vycházím z toho, já nejsem žádný guru, že bych se, to už co, já to v tom taky jako nevidím na první dobrou. Ale když si dám jako 2 dohromady, tak prostě to, co Fed říkal, že bude dělat za poslední rok a půl, tak přesně to dělá. Takže já vlastně jako jenom tlumočím to, co říká Fed, protože prostě vidím, že to dodržujou. A v tom si myslím, že odvádí skvělou práci. A vlastně plán je takový, že v březnu se začne snižovat, nebo takhle, plán je takový, že v březnu se začnou snižovat úrokové sazby, poprvé snad za rok, rok a půl. A v červnu by to mělo jít pod 5%, v prosinci teďka toho roku by to mělo jít pod 4%. To je očekávání trhu, to je zohlednění. Aktuálně ten trh ve stavu, v jakým je, zohledňuje pouze soft landing, žádný hard landing. Takže tu nejvíc sluníčkovou variantu. Jakýkoliv odklon od tohohle scénáře se na těch trzích projeví negativně, to znamená do strany. Jo, nějaká konsolidace prostě do strany. A já si myslím, že, to jako, že je reálný jít pod těch 5% do konce roku určitě, ale myslím si, že Fed právě to bude natahovat. Jo, že prostě on nepotřebuje chvátat, protože indexy jsou na all time high. Takže jako pokud teď půjde sazby dolů a přijde kvantitativní uvolňování, tak ty umožníš zase lidem jako se dostat penězům snadno a kam to narvou, že jo? Protože všechno mají. Narvou to zase do toho trhu. A pokud to narvou do trhu a nakoupí věci, tak zase poroste inflace, takže tam, jo. Protože Fed má dvojí mandát. Stabilní ceny a nezaměstnanost. A právě, jak jsem říkal, že si dáš ty křivky přes sebe, tak vidíš ten kontext. Tak vlastně výnosová křivka, check, splněno, jo. S&P all time high, splněno, jo. Inflace dolů, splněno.
Úrokové sazby do strany splněno. A nezaměstnanost ještě. Ale nezaměstnanost ještě se nehnula. Uh-huh. A to je pro mě ta poslední, jakoby, to je pro mě ten poslední střípek vlastně skládačky, podle kterého vlastně já se v tom naviguju, v tom trhu naviguju. Protože dokud ta nezaměstnanost nevystřelí, tak já nevěřím tomu, že máme za sebou ten shit fuck s tím covidem, který tady byl v roce 2020. Uh-huh. Já si myslím, že to všechno, co se děje, začalo od toho dumpu 2020 a vlastně to všechno, co následuje, tak je pořád jako jedna fáze, jeden cyklus, který se musí něčím dokončit. Nemůže se dokončit jako, tak se podáme ruce a jdeme, jo, a jdeme dál, prostě nic se nestalo. Jako stalo se. A tady ty věci, které oni jako do té ekonomiky jako napáchali, tak prostě se musí nějakým s tím jako restartovat. Uh-huh. A podle mě ty biznesy to jako odnesou, no. Jako ty malý biznesy, nebo právě nemovitosti skrz office, nebo víš, jako že přeexponovaní developeri a takový, uh-huh. tam to může být uh-huh. docela problém, no. Co bych jenom zmínil, koukal jsem na akcie Volkswagenu a Porsche začátkem týdne a jsem docela zvědavý na automotive v Evropě. Protože to vypadá jako, vypadá to rozbítně, ty grafy. Takže jako jenom sledovat to, uvidíme třeba, když se budeme bavit třeba za rok, tak uvidíme, jako jestli tam se něco stalo. Z důvodu Číny? Já myslím, že jo. Čína a ten debilní elektromobilismus, že jo, uh-huh. který prostě jako je absolutní dead end, no. Uh-huh. Mrtvá ulička. A teď samozřejmě Bavorák ti třeba řekne, teď jsem viděl nějaký prohlášení týden zpátky, že prostě enormní zájem o elektromobily a prostě nestíhají vyrábět, prostě všichni to berou z rukou. Ty vole, ani hovno. Realita ani na hovno. Parkovišti. Jo, jasné, věřím tomu, že vyrábí, to jo, ale netrhají jim to z ruky, tomu nevěřím ani za boha. Když se podívám na akcie, tak Volkswagen jako ten je tak na znárodění za 3 měsíce. Jestli tam je nějaký pruser, tak ten auto, myslím, že automotiv je hnací síla Evropy, že jo. Amerika má technologii, Čína má výrobu, my máme výrobu levných jako věcí, uh-huh, produkci uh-huh, vlastně jako hmotných, uh-huh, jako uh-huh, těch uh-huh, surovin, součástek. A že jo, montáž a vlastně automotiv je hlavně v Evropě. Uh-huh. A pokud tady bude jako nějaký náznak, tak to zaměstnává nejvíc lidí podle uh-huh, v Evropě. Uh-huh, jo. Uh-huh. A tím, že vlastně to máš, jo, já jsem v tom dělal, takže vím, že prostě tam máš fakt to prostoupení do posledního šroubku pro nějakého tady Pepana z vesnice, který fakt jenom tady vyrábí šroubky. Tak i toho to ovlivní, to, že vlastně třeba Volkswagen jako bude mít problém. Uh-huh. To je tak prorostlý fakt ten celý systém, že to může být jako docela problém, no. Tam se mi to vůbec nelíbí. No. Takže věříš tomu, že v Americe bude ten poslední, že vlastně výrazně vzrostne nezaměstnanost, ty problémy tam začnou vlastně s penězma, může to podle tebe ústit aj třeba nějaký deflační scénář? Ta deflace jako Fed dělá dobrou práci teďka. Jako fakt od toho covidu Fed přehnali to s tou davish politikou, že fakt byla uh-huh. jako moc umírněná. Uh-huh. Ale víš co, to je prostě jako to není exaktní věda. To je prostě jako nechtěl bych být centrální bankéř ani prd jako no. Jako my můžeme být rádi, že máme ČNB, která fakt jako dělá dobrou práci za mě. Jo, dělá ČNB dobrou práci? Podle mě jo, jako od Michla bereš jako že to datuješ. Uh-huh. Protože jako to, co vlastně udělali, vlastně už ty náznaky v tom roce 22 byly fakt takový, že to bude průser jako vado. Uh-huh. Samozřejmě o energiích se nebudu bavit vůbec v Čechách, to je úplně jako z toho mi nablití, ale to, co dělá ČNB, tak jako si myslím, že je dobrý, protože začala zvyšovat sazby ještě před Fedem. Jo, takže ještě Rusnoka. Uh-huh. Jo, ještě, jo, takže uh-huh. ještě, aha, aha. A tím pádem to si myslím, že je jediná jako, jo, je. jediná varianta, díky který jsme se tady z toho ještě jako nezbláznili, jo. Ještě uh-huh. nebyla nějaká hyperinflace. A to si myslím, že je super, protože pak teprve Fed začal dělat, a pak teprve ty mýmandi z Evropské unie, jo, který vlastně ty co je, tak teďka papouškují Fed. Tam není vůbec žádná invence. Uh-huh, uh-huh. Takže jako my mít Evropskou unii, tak si myslím, že jsme na tom mnohem hůř. Jo, taky si to myslím. No. Jo, že to je samozřejmě potom ta argumentace mezi eurem a českou korunou a takový jako jiný ten topik. Teď to zase užívá, no. No. Ale myslím si, že ČNB jako může být fakt rádi, že to máme, no. ČNB jsou proti, že? Vlastně ČNB je proti euru a ministerstvo financí. To nevím. Jsou taky, myslím, já jsem taky proti euru. A teď se totiž Petr Pavel se jako vyjádřil, že je pro, jo? Pro euro, že jo? Takže zase ožila ta diskuze tady v tomto směru. Mm-hmm. Tak, samozřejmě první to zaznělo na investice, že jo? Jsme to řešili s Lukášem Kovandou, teďka pak ty prostě přidal pan mm-hmm. prezident. Jo. To je super, to můžeme dát možná do odkazu. Rozhovor mezi Lukášem Kovandou a teďka mi vypadlo to jméno toho slovenského premiéra. Mikloš? Ne. Teď nevím, člověče. Měli na XTBčku live stream zhruba 2 týdny zpátky. Euro jestli jo nebo ne. A je to super, že vlastně tam vidíš ty argumenty jako z obou stran, protože Kovanda je proti, že jo. A ten je pro, protože už ho mají, tak jako co můžeš dělat. A ty argumenty si myslím jsou právě hlavně, třeba pro přijetí eura, tam zazněl hlavní argument ten, že budou levnější hypotéky. Jo. To je sice super, ale jak funguje nabídka poptávka, no.
pokud budou levné nemovitosti, pokud budou levné hypotéky, tak budou drahé nemovitosti. Mm-hmm. Protože zase umožníš více lidem si koupit prostě jako víc věcí. A že tohle třeba myslím právě, že ta že vlastně ČNB začne snižovat. Mm-hmm. A dejme tomu, myslím, že jako do za rok třeba začnou podle mě jako poměrně dost růst ceny nemovitostí v Česku, že pokud kupovat nemovitosti, tak si myslím, že teď je dobrá doba nezbavovat se, kupovat. Mm-hmm. A myslím si, že se chystáme na nafouknutí největší nemovitostní bubliny. Ten nemovitost v Čechách, si myslím, jako co mám také informace, to já to nemám jak si ověřit. Mm-hmm, ale co mám jako informace z distribuování od developerů, tak ten trh je fakt jako silný v Čechách. A většina z nich očekává ty sazby kolem 3,5% do roka. Mm-hmm, mm-hmm. Nebo za rok, 3,5% vlastně na hypotékách potom. Protože teďka jako ty banky, vem si, že inflace v Americe je 3%, plus minus, a jako Fed nemá důvod jako nesnižovat sazby, jo? A nemá důvod jako se vracet do nějakých starých kolejí, že on to říkal i ten rok zpátky, ten Fed, jo? Že vlastně ty sazby půjdou dolů. Samozřejmě v určitém okamžiku půjdou dolů, ten pík tam prostě byl. Ale to kvantitativní utahování je problém. Že prostě pořád si drží kapitál pro sebe, když pořád se ho z toho trhu jakože v úzovkách berou, nedávají ho do toho trhu. Jo, takže tím pádem zase nedostane se k tomu každý, k těm hypotékám. A není toho kapitálu jako v trhu příliš. A tohle prostě bude podle mě perioda, která může trvat fakt, jako já čekám nějaký vyústění klidně za 12-16 měsíců, pokud se nestane něco jako nečekaného, jo. Mm-hmm. Až tady to vlastně toho celého cyklu, tam vlastně nějaký dokončení, třeba ten rok 2025, začátek, půlka roku 2025. Ideálně potom start jako fakt skutečného cyklu, dalšího třeba desetiletého. Mm-hmm. Že to může ještě trvat, no. Takže věříš na scénář Amerika, přijde nezaměstnanost, věříš tomu, že to vlastně sebou stáhne techy, sebou stáhne trh, to se propíše i do Evropy, do nezaměstnanosti tady, celosvětové akce půjdou dolů, zároveň si myslím, že ale ty věříš v scénář, že dneska už Bitcoin velmi jako koreluje s technickýma akciema, tím pádem očekáváš třeba ještě pokles nebo halving. Jak tady toto vlastně přemýšlíš vůbec, zajímá tě to z hlediska jednoho z tvých, ať už tradingu, nebo dlouhodobé držby, chystáš si kapitál na nákup akcí a kryptoměn, předpokládám, že to bude poměrně korelovat u tady toto u tebe, takže chystáš si likviditu na spořáku dneska, že u tom zaparkuješ, jak tady k tomu to přistupuješ? Ty u Bitcoinu, já jsem třeba byl jeden čas hodně obnažený v trhu, že jsem právě vždycky jako se snažil jet si ty větší vlny, jako swingovat to, a vždycky právě vytvořit si nějaký bet na scénář. Takže třeba teďka, kdybych byl bearish, tak řeknu, OK, jsme na 40, já nevím, jedna teďka nebo 40,5. A prostě podle mě to půjde na 10, tak se prostě zapozicuju na tenhle ten scénář. Uh-huh. Nebo naopak si řeknu, OK, bude halving, další bullish fundament, jdeme na 54, jo? Tak se zase budu pozicovat do longu. Jako retailový klasiky. No, protože je fundament, jo? Uh-huh. Jako, OK, to už tam může být dávno zhodnocené, jako prostě každý ví hovno, jak říká Kico. A já se teďka vlastně tohleto nedělám, protože pro mě je Bitcoin jenom spekulativní aktivum. Jenom. Jo, já ho neplánuju jako na hodl, neplánuju ho na investici dlouhodobou. Jo, spíš prostě se jenom hladiny, kde mi to dává smysl, ten hodl. Nebo jakoby nákup do hodlu mi dává smysl třeba pod... Začíná to pod 20. Samozřejmě jako když budu úplně nejvíc, když řeknu úplně ten nejvíc bearish scénář, tak za mě prostě úplně nejlepší nákup BTC je 8 až 12 tisíc dolarů. Pokud bude ten nejvíc bearish scénář, jo. Takže čekáme na 12 ještě. Jestli to přijde, nebo ne, já nevím. Jo? Pro mě osobně nákup třeba u S&P by byl úplně nejvíc, a celkově i u toho Bitcoinu, úplně nejvíc pod tím rokem 23. Protože ten trh, pokud je v takové fázi té stagnace, tak má tendenci jít prostě otestovat to dvojitý dno nějaký. Nebo si zebrat tu likviditu ještě pod tím. Jo, protože ty má vždycky nějaký dno, kdy ten trh se prostě otestuje, už tam prostě příliš lidí bearish, už jako nemá kdo prodávat. Tak je jednodušší jít nahoru. A tím pádem vlastně máš tam nějaký dno ustavený. A trh má tendenci tady ty dna prostě jako testovat znovu. Předtím, než vytvoří ten skutečný jako bůran, který vlastně všichni chceme. Jo, takže mě by se líbilo, kdybych mohl nákupy, jako když to půjde, když ten trh dá, tak já budu jako velký buyer pod rokem 2023 low. Tam si myslím, že to je fakt zajímavý. Jo, třeba... To jsou pod 15 tisící dolarech prostě. No, pod 15 dolarů. Akumuluje jak bláze, jo. Od 15 po 8 úplně jako epic shit. Teďka nákup, jako mě to nedává smysl, jako jo. Na tradingy mi to jedno, jestli ho nakoupím teď nebo za 49, tam jako ta cena pro mě nehraje roli, víš. Tam jako, že vždycky, víš co, jako trader se prostě smíří s tím, že vlastně třeba ten Bitcoin je pro tebe dneska za 40 drahej, a třeba zítra pro mě za 42 bude jako dobrý. Protože scénář. Protože prostě tam jiný setup. Je tam prostě, vidím, že tam je kapitál, vidím, že tam je bullish order flow, vidím, že tam prostě jakoby ti velcí hráči nakupujou a že to drží ten trend, tak prostě je to pro mě jako OK nakoupit, jo. Ale teď třeba pro mě není jako OK nakoupit. Ty nemáš nakoupený Bitcoin dneska? Ne. Fakt, jsi úplně jako... Mám ETH ze včerejška.
Okay, ale okay. Bitcoin mám nakoupený, protože mě se třeba líbilo, jako kdyby šel na těch 37, to by se mi líbilo víc. Ještě. Jo, ještě trošku podusit. Pokud třeba z nějakých 1,40 začít tam tancovat tomu supportu, tak jako si myslím, že se tam nepodíváme už, no. O, ty věříš hodně té technice, že to došlo, jako že to jde dolů kvůli technické analýze. Ty jsi říkal, že jsi došel na 48, 49, tam jsi čekal vlastně to, profit takey, tam jsi vybral. Protože my jsme řešili rok zpátky target na S&P nové all time high a ideální target na BTC bylo 48, 49 tisíc USD. Jo. A to byl level, který je rok starý. A já jako třeba tady ty věci, jako jsou ty ETF, halvingy a takový, já to sleduju, abych, nebo třeba i CPI, nebo nějaký FOMC zasedání, já to sleduju, abych věděl, že se to děje, ale jako co to je, nebo jako jaký bude outcome z toho, je mi úplně jedno, protože ten trh, prostě tomu je to taky jedno. A ty jsi ty Bitcoiny měl a na 48 je prostě všechny poslal. Ty, my jsme, víš co, já to obchodu denně, takže pro mě to pohyb, víš. Okay. Jo, že... Takže jsi neměl zhodl portfolio vybudovaný ne, jako před rokem. Já, naposledy, co jsem ho bral, já myslím, to bylo za 36 nebo za 37. Pokud jsem asi nedokupoval, pak jsem čekal spíš na short. Já ti teď taky neřeknu, tyjo. Já jsem si podíval potom. Ale jakože já jdu už celé do obchody, jako pro mě obchody jsou stopka procento, první target 0,5%, pak procento, pak 1,5%, pak to nechávám jet. A vlastně řeším to spíš z pohledu na tu market strukturu, když ta market struktura je bullish, v fuzovkách ten trh jde na vyšší highs a vyšší minimum, furt utváří, víš, to ješka do kopce, tak prostě nechávám jet longy a jsou opatrnější na shorty, že třeba budu agresivnější, jako by ty první targety dva, to 0,5%, protože vím, že mě to stopne většinou, jo, když jdeš proti trhu. A když se vlastně market struktura otočí, tak se jakoby otáčí tvůj bias a vlastně když třeba primární shorty a longy bereš jako do protipohybu. A třeba ten level těch 48-49 byl jako technický level jako prase. To byl největší level, který ten graf od doby, jako co vznikl, měl. A teď samozřejmě se spekuloval na ETF a tady se potkávalo všechno Fibonacciho hladina, weekly hladiny, jo, plus POC, plus prostě všechno, co sleduju, vlastně vyústilo tady v ten level. A teď lidi řeknou, to dumplo, protože ETF, protože Grayscale Bitcoin Trust něco někam dumpuje. Whatever. Jo, prostě to je, tady ty věci jsou pro lidi, aby si to jako obhájili. Jakože aha, jo, však to padá, protože jo, jo. Ten někde na Twitteru někdo vytáhl nějakou tabulku, že někde něco prodává. To není ono. Ta mechanika je prostě v té technické analýze. Že prostě pokud máš technický level, tak i ty hedge fondy, všichni prostě co obchodujou, tak tu techniku nějakým stylem prostě sledujou. A pokud toho levelu se všichni bojíme, a pro nás všechny ten level je zásadní, tak tam všichni prodáme. Protože já jako kupec tam chci prodat a já jako shortař tam chci shortnout. Takže pro obě, jo, je to nabídka poptávka. Pro nás, pro oba tábory je ta hladina prostě ideální na zapozicování, víš. A když je to ideální pro oba tábory, tak to většinou prostě má reakci. Jo, když tam nákupčí tam chtějí prodávat, shortaři tam chtějí taky prodávat, jo. A hlupý kapitál to nakupuje, že jo. Protože ETF, protože já nevím, viděli graf, kde je šipka na 60, tak to tam nakoupí, no. Zrovna teď za zítra nebo pozítří nám vyjde video, kde vysvětlím ten Grayscale Bitcoin Trust, jak to tam, oni to GBTC to vlastně prodávají na trhu, že jo? Martin Gregor se zaujal, to velmi dobře vysvětluje. Tak jsem taky říkal, že tohle může být ono. Každopádně je to vždycky to, s tebou vydrbe prostě, jo? Že sice to je nějak, že si očekávají něco, a většinou to je jako přesný opak, jo? Že já jsem teďka vlastně z toho kanálu To nemyslíte vážně, kde řešíme umělou inteligenci, tak právě taky vlastně říká, hele, já vlastně bych měl chuť jako do toho na páku. Já říkám, hele, jestli jo, tak na velmi krátko, nedělal bych to vůbec. Ale chápeš to? Říkám, prostě sell the news jako moment, prostě, že... Ale jako je to přesně tak, je to prostě ta chuť, ten... Jo, je jako hrozně zvláštní pro mě, že ty řekneš prostě fundament úplně prostě ne, nezajímá mě, bude tam, napíše se tam sám a je to jedno, v grafu to jako je. Já na ten pohled vlastně tím způsobem nevěřím, protože já si myslím, že i ta technika vlastně reflektuje to, co se vlastně děje, že ta technika, ten fundament změní tu techniku v ten moment, kdy a právě ovlivní to chování, ať už je to big money a podobně. Ber to tak, moje zkušenost je taková, že vlastně fundament většinou je jako urychlovač. Toho dění, který vlastně v těch grafech třeba jako ty vidíš s nějakým předstihem lehkým. A samozřejmě potom jsou fundamenty, nebudu fundament jako Black Swan event, to je prostě jako... Jo. Black Swan event je to proto, protože prostě nejde předvídat. Jo, ty vidíš, že třeba nějaký trh je přepálený, ale jako v jakém momentě praskne, nebo jaký velký fond, nebo nějaký velký developer tam je jako namočený. Ty technika neřekne. Nepomůže ti nic, jo. Ale prostě u toho fundamentu je problém ten, že právě nevíš, jestli je to zhodnocený v trhu, nebo ne. A jako moje zkušenost třeba, jakoby ta dlouhodobá je taková, že vlastně technika fundamenty většinou ruku v ruce. Že vlastně, aby to rostlo, potřebuješ mít technickou splněnou a potřebuješ mít vždycky nějaký, jakoby ten hnací stroj.
Většinou ten hnací stroj bude třeba altcoiny, víš, nějaký ten jakože nová technologie, nový segment, tak ten to nastartoval zase, nějaký pěkný bůran. Nebo třeba právě nějaká monetární politika, která do toho stoupí, jo, což bych třeba, my jsme v roce 2018, 2019 jsme vůbec neřešili nějaký Fed, nás to vůbec nezajímalo. Nebo potřeba prostě, jo. A teďka už vidím, že vlastně bez toho se neobejdeš, prostě musíš vědět, jestli jsou prachy levný nebo drahý. Ale třeba moje zkušenost taková na těch intradenních jako pohybech, že když máš třeba v FOMC meeting nebo CPI data inflační, nebo PPI data inflační data, tak ten první pohyb je většinou fake. Jo, protože ten pohyb, protože ty, jo, ono je jako výsledku jedno, jak to vyjde, jestli to vyjde pozitivní nebo negativní, stejně jako je to vždycky jenom oproti čemu. Jo, vyjde to jako dobře oproti minulým měsíci nebo oproti tomu, co to porovnáváme, ale to je všechno jenom krátkodobý. Vymeteš vlastně tradery, prostě většinou ten první pohyb je fake, vymeteš tradery, všichni, pozitivní inflace, jakože klesá, super, jdeme nahoru, ale prostě pokud máš pod sebou hladinu, kde jsou očividní stopky prostě úplně všech lobanů, tak tam prostě dojdou. Jo, a tam ty vstupuješ tam, kde lidi ztrácí peníze, protože tam je pro tebe prostě jako nejlukrativnější stup a nejmenší riziko. Kde sleduješ, kde mají stopky? To poznáš. Otevři si graf a použiješ nejlepší technickou věc, která je, a to je horizontální linie. A vem si, vžij se do člověka, který vidí trend a vidí tady ten trend třeba týden v kuse. Takže základní příručka tam, kde vidíš, kam kdyby to nastavili všetci, tak to je to, kde to bude jako... Vždycky. Kde to bude bolet. Kde to bude bolet. Tam to nastavuješ. A teď ten trend samozřejmě, když třeba Bitcoin je typický úplně tím, Bitcoin má taky svou solovou paměť, Bitcoin je do strany, to lidi nezajímá, pro ně jsou to žně, protože jako pohyb do strany pro tradera je prostě zlatý dluh, to je nejbezpečnější obchodování, máš jasně definovaný, co je tvůj obchodní ten range a ten si prostě jedeš. Nevíš, kam to breakne, protože to nevíš. To je obchodování v channel vlastně. A teď vlastně ten člověk, že jo, všichni fungují stejně, takže ten, kdo je zapozicovaný dobře, už třeba deal, tak vidí, jak mu to krásně roste a co udělá, posune si stopku, aby se ochránil zisk. Přijde nový člověk později, koupí to o 10% výš a zase posune si stopku. A vlastně ty tady tím šroubováním, protože vždycky se najde nějaký poslední blbec, který to koupí, předtím, než to prostě dumpne. A jak blbci dojdou, tak to jde dolů. Jo. Ale všichni ti ostatní, co jsou pod ním, tak mají ty stopky pod tím předchozím low, že jo. Proto pak ty pohyby, proto Bitcoin vždycky leze schodečkama nahoru a pak to prostě vypláchne během jedné svíce. Protože prostě on tam tu likviditu nechává a teď tím vlastně všichni posouvají stopky, tak potom vlastně vytváří tu likviditu, kterou to dumpuje. Takže ten dump jako není jako prodej, že by někdo jako nutně prodával o 10% níž. To je prostě likvidace těch přepákovaných účtů. Jo, proto když se podíváš třeba na Binance nebo na burzy, které mají třeba stovku páku, tak ty mají vždycky největší knoty. Jasně. Jo, protože prostě jsou přepákovaní lidi a to vytvoří potom tu likviditu, která to vlastně sebere celý. A vlastně ty chceš být v tom trhu v momentě, kdy to sebere ty lidi. Ne, když to roste. Nechceš být ten, co vlastně jde s nima. Ty chceš být ten, který si říká, tady si na vás počkám. Jo? A ty nevíš, je to dneska, za hodinu, jo, nebo zítra, ale prostě víš, že tam je pro tebe jako nejbezpečnější vstup. Přitom na psychiku je to vlastně, že člověk váhá, jestli tady koupit. A když to jde navrh, tak lituje. Že nekoupil a kupuje. A to je vlastně, to jsou přesně ty... A to je právě ta psychika. To kam si to chodí. Proto musíš nastavit ty pravidla, protože jak jsem říkal, těch proměnných je v trhu strašně moc, vidíš to sám, jo, ty fundamenty a teď ještě různě nějaký třeba uzávěrky, jo, nebo teďka třeba earning season, tak zase to budou lidi svádět na to. Ale ty ovlivníš jenom svůj risk. A když se prostě na ten trh podíváš a vidíš, že vlastně to nesebral nikomu stopku třeba týden, tak jako chceš být ten, kdo to koupí? Já třeba ne. Jo, já chci být ten, který si počká, až to zežere. A pak si stoupím. Není to 100%, ale prostě, abys vydělal, musíš mít dobrý vstup, no. A musíš nechat ty lidi trpět v tom trhu. A to je prostě přesně stopky. Když v podstatě antitechnickou analýzu. Ne. A ty levely ti dá ta technická analýza, jo. Proto právě lidi nesnáší technickou analýzu, protože vidí vždycky čáru nahoru a čáru dolů. Ale oni nechápou to B. To B je to, že vlastně ty, třeba ty si pod nějakým levelem asi bearish. Takže pod tím levelem prostě shortuju. Jo, nad tím levelem longuju. A oni to furt vidí naopak. Oni furt si myslí, že jako musí nakupovat levněji, co jako prodávat draho. Ta technická analýza. Longuju rezistence. Jo, ta technická analýza ti dá právě ten tvůj milník, to je pro tebe ta brzda, to je pro tebe ta facka, která ti řekne, vole, je to naopak, už nešortuj. A nebo naopak, hele, už nelonguj prostě, jo, tohle je v řiti, tady praská struktura a prostě pokud praskne struktura, ten trh je o 20% níž. Jo, takže to není tak, že vlastně ti něco praskne, ty furt long, jak idiot, jo. Ty prostě víš, že třeba teďka byla hladina 40 000 USD a vím, že když můj plán byl takový, že vlastně pokud praskne 40, půjdeme na nějakých 38,8, kde byl naked POC. Pod tím není nic až 37. Pod tím není nic až 34. Jo, a cokoliv mezi mě jako nezajímá. Jo, na shortně teďka nic nezajímá. Na shortně zajímá 44, 46.
A to je vlastně celý, tak se nastaví. A to ti dá ta technická analýza. Jo, myslíš, že už jdem po schodkách dolů teď? K halvingu? Ty jo, netuším, já myslím, že jdem do strany, upřímně. Já myslím, že se budeme matlat mezi 34 a 48, prostě třeba jako ještě měsíc, no. Uh-huh. Takže říkáš longovat 35, prodávat... Mně se líbí na long 37, 34. Tam jako je to pěkný, na jaký vstupy, tam si myslím, že to bude bolet hodně, pokud tam půjdem. Teďka pokud reklinujeme ty 41, 42, tak si myslím, že půjdeme na 44, 46, no uh-huh. se uvidí. Uh-huh. Na 46 očekávám 52, 54. Uh-huh. To zase bude komentářů. A když se stane tohle... Tohle je slip, jo, tohle prosím, zberte. Tohle to prostě bude. Ale tohle Marek přesně... je odborník, jo, je to trader, který to dělá 8 let, jo. Prostě on ráno přijde, koukne na to, dá dva to. Obchody, jo. A je to tam, jo, a jde pro vytrávat Volvo XC90. Jo, rodinný auto se srančkama. Dej vědět, až pojedeš, já přidám ten svůj stavební Ford Galaxy, jo, vytáhnu sedačky, ať jsou lehčí. Jo, jo, jo. Ze sedmi, udělám dvoumístnou dodávku. Karbonový lízátko, víš, abys... Měl těžiště níž, jo? Jo, vidíš, já si ještě stavím do Hornbachu pro pytle s cementem, ať jo, si zatěžím zadek. To radši jo. Což mi bude asi na nic, když mám předu kolku. Tak zatěží předek, no. Já si to naskládám na kapotu. Zavolám ti a pojedem betonovat, jo? Jo, takže jako je potřeba být otevřený těm věcem. Mm-hmm. A nemyslet si, jestli chytřejší než zbytek trhu. Já jsem si to prožil, nejsem chytřejší než zbytek trhu, taky jsem dostal vyliskáno. Uhum. Takže jako je potřeba se z toho vždycky poučit a jako každý den, ten trh je tady každý den, takže jako dneska jsi to posral, ok, zítra máš další šanci, jo? Prostě hlavně je prostě u toho vydržet, no, hlavně je prostě se s tím prokousat, protradovat, jako koukáním na graf, nebo obchodování na nějakých jakože testovacích účtech, to ti prostě nepomůže, jo, to je... Vypadá to strašně jednoduše, přesto to radši nebudu dělat, trading. Já to nedoporučuju nikomu, jako, protože vidím, já jsem v tom... v vozovkách docela dlouho. A furt mě ten trh školí. Jo, jako je to super, že vlastně už jako našel jsem si techniku, která mi funguje prostě dobře. Jsem s ním spokojený, dokážu s tím tak nějak fungovat i s rodinou. Ale jako taky každý den prostě jako nejsem taky neomylný, taky dělám chyby, taky mě to občas semele, jo. Ale prostě je to o tom riziku, že mě to semele, zabere mi to, já nevím, $600. Uh-huh. Jo, uh-huh. Jako a, super, probudím se ráno a zase třeba 3000 vydělám, jo. Ale není to tak, že by mi to jako, víš, že bych nakoupil a pak jsem koukal minus 20%, teď nevím, jestli prodám, podržím. Prostě ho drž, prostě nefunguje. Prostě sorry, ale ne, no. Jako. To, o čem mluvíš, vlastně to hrozně přijde podobný pokru. Hodně traderů, co znám, tak je z pokru. Uh-huh. Hodně. Já jsem právě kamarád, byl nejlepší v České republice na Omahu, myslím, hrával uh-huh. jako online. V té době, kdy byli ti boti tady vlastně, tak on proti ním hrál úplně nejlíp. Ta společnost pak vracela za to období peníze těm, co byly jako nějaký ztrátový hry, protože tady byli boti. Mm-hmm. A on říkal, to bylo nejlepší období, on ty boty prostě všechny jako jel a myslím, že mu pak ještě vrátili nějaký ty prohrané hry nebo něco takového výhodle, že jo. Pak ale teda s nástupem Babiše říkal, já v Česku prostě nebudu tady prostě v žádném případě. A jako odešel, jo. A on vlastně ty příběhy jsou jako dost podobný a jo, ty se tapí. A teda říkal, jako že ty nervy, říká normálně, jako že když to na něho přišlo, prostě prohrál 300 tisíc za den, že jo. On jel prostě 8 stolů na jednom počítači, ale běžně online jako jo. A říkal, prostě, že to na něho přišlo, prostě tak fakt chytl myš, hodil to z okna, prostě o sousedu v baráku, má otevřel šupík, měl asi 7 nových myšek, jo. Vytáhl, vymotal jako a jel se, tak to mi přijde jako a taky je to vlastně čistá jako statistika. Já myslím, že to je hodně podobné. Jako jak to přirovnal třeba k tomu, my jsme na tímto zdravím, jestli to někdy uvidí Lubu. Ahoj Lubo, seš borec. Ať už dneska bydlíš kdekoliv na světě, proč on se vlastně kvůli tomu stěhoval, fakt jako že oni si s pár hráčama se přestěhovali do někdy to byla Asie, někdy jako Bulharsko takhle. A oni postupně teda odpadali, že jako řekli, že na to jako nemají koule. A on tak jako různě bydlí a vždycky přijel do Česka, tak se vždycky jako vidíme. A tak mi to přijde jako tradingem. A pro mě jsem tě přerušil? Ne, je to hodně podobné. Jako když se podíváš třeba na nějaký rozhovory právě s těma, s pokrařema, tak zaprý hodně z nich skončí u tradingu. A myslím si, ta cesta je podobná taky. Technická analýza, jo. Pak tomu jste dospěl. Ale tam taky, že máš nějaký riziko. Tam myslím, že výhoda u pokru je taková, že dokážeš zmapovat úplně všechny hry, které jsou možné. A ty vlastně jako podle toho, co je co je za kombinace na stole, dokážeš vlastně jako téměř s jistotou už potom tu hru zahrát. To v tradingu je to pořád hra pravděpodobnosti. Jakože je to víc otevřený, si myslím. Pokud nemáš u stolu lidi jako jsem já. Ještě teda já jsem si vzpomněl, jak jsem se s ním poznal, jo, s Dubou. Já jsem tady přišel v Brně, to ještě se tady dal hrát pokra, tak jsem přišel na pokra
To jsem úplně naštvaný, protože jsem tam šel, já jsem šel na pokr si zahrát s kamošama a dojel jsem tam asi po 2 hodinách, jo, prostě takový to, jsi naštvaný, jdeš pozdě, Brno zasněžený, jdeš na Šalinu, Šalinou jsem tam chtěl jet, Šalina prostě nejela, tak jsem tam stopoval auto a říkám, já si prostě dneska jdu zahrát pokr, jo. Takže tam jdeš po 2 hodinách, kamoši, s kterýma jsi tam měl jako sraz, tak říkají, no my už končíme, že jo. Říkám, ne, já si prostě zahrát, já jsem se prostě dostal. No přišel jsem tam, že jo, a kešku, že jo, a nabil jsem to třeba za 500 korun, přijdu ke stolu a dostal jsem na stůl skvělou kombinaci, prostě nevím, 2 křížová a 5 srdcová třeba, jo. Fakt jako to, prostě top, ne. Top setup, ne. A teď všichni takový ti profi, co tam chodí, už ty štangasti, že jo, a teď přijdeš a jedeš. Šup, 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 už tam byly 400 na stole, všichni složení proti mě, ne. A ten Luba zrovna, tak on tam teda hrál taky. A on vlastně říkal, já jsem to tam jako dorovnal, samozřejmě měl na ruce něco dobrýho a vyhrál, to je samozřejmě prohrál, jo. A on říkal, mě jenom kurva zajímalo, co máš do prdele jako v rukách. On říkal, já bych to složil hnedka, prostě mě odrovnal, ale já jsem jenom prostě chtěl vědět, co máš za skvělou kombinaci s těmato kartama na stole, jako, že jo, Holden. Co jsi tam, co jsi tam viděl? Co prostě, aha, jo. Aha. Tak říkal, že to dorovnal, samozřejmě to vyhrál a říkal, že ten člověk je jako totální magor, absolutně neví, co dělá. Říkám, jo, to je ta pravda. A nebo prostě se prostě přišel jenom prostě bavit a byla to prostě pro tebe jako ta tohle. A si pamatuju, že oni říkají, já mi už jedem, říkám, hej, ten týpek se mi líbí, to je prostě, na něm něco je. A říkám, se s ním dneska jako seznámím. Jo, asi za ním přijde, že řekne, že zdá, já jsem Libor, ne? Bo kamoši odešli, on šel, sedl si vedle mě, večer jsme končili někde ještě na rozjezd, někde prostě, já nevím. Prostě, ale super, tak jsme se vlastně poznali. On tehdy byl ještě v armádě, jako studoval jako na letce. A asi tak jsme se dali nějak dohromady, že se jako potkávali a po, já nevím, roku vlastně úplně skončil, vyplatil armádu. Říkám, to, tak jestli tě to baví, proč to neděláš, že jo? A on asi do 1 nebo 2 roků fakt jako se vypracoval, že byl nejlepší v Česku. Tak, takový jako fakt jako dobrý, tak jsem si jenom vzpomněl tu srandovní historku, jak jsem tam přišel a na 2 a 5 jsem to tam nasolil. Ale takhle to dělá většina lidí s tím trhem, že? Jako dá se to takhle dělat, štěstí přeje začátečníku většinou, ale tam jde o to, že vlastně ten bůran jako... Jsem byl ještě mladý. No. Neskušený. Věk je irrelevantní, neskušený. Ale to, že víš co, každýho z nás ty kryptoměny přitáhnou samozřejmě svojí ziskovostí. A většina z nás nakoupila, já jsem třeba štěstí, že jsem nakupoval Bitcoin za 12 první, pak šel na 20 a pak šel taky na 3, že jo? Za 12 tisíc, jo, skupoval první Bitcoin. V dolarech vždycky, jo? Jakože... $12,000, jakože byla tvoje. Takže to je 2016. To 17, myslím, začátek, tak nějak on to 16, pak... 17. 17, květen, duben, tak nějak to bylo, myslím. Jo, a... vlastně v létě 2017 stalo 4 tisíce, jo. No, no, tak to přesně, přesně. Pak to... Já jsem na to čuměl taky docela dlouho, pak... Tam jsem hrozně dokupoval. Aha. Ale... No, dopověz to, no. Jo, jo, že právě každýho většinou k tomu krytu přitáhne právě nějaký ten bull run. Takže ta komunita hodleru většinou vzniká na all time high, největší vždycky. A vlastně každý vždycky říkal, nebo já jsem začal v tom roce 2017, pak jsem se potkal třeba s kolegou právě, co mám Golden Pocket, a ten těžil Bitcoinu, myslím, od roku 2000, tyjo, snad 11 nebo něco, od dolaru. A říkám, tyjo, ty se máš, nebo od 2014 možná. Tyjo, ty jsi v tom trhu už takhle dlouho, už od dolaru, to byl, a to stál Litecoin 350, jo. A on prodával, ne? Klasik. Ne všechno, jo. Jsme zase docela dlouho dolů, ale jako dobré, pořád jako od dolaru jako vydělal, jo. A přišel další cyklus, že jo, a ty to se, tyjo, ty to vyrostlo třeba, že jo, na těch 60, ty ti řeknou lidi, ty jsi nakupoval kdy Bitcoin první, třeba v roce 2017, oni, ty jo, ty se máš. A za 5 let to bude stejný, jo. Bitcoin bude na 100 000 dolarech a ty řekneš, za 30, za 50, ty jo. Jo? Lucky guy, lucky early adopter, OG. Takže ten vstup, jako to, co nás přitáhne k tomu trhu, to je skoro pro všechny stejný. A to, co nás oddělí, to zrovna od plev, je to, kdo se vlastně k tomu jako kdo se tomu postaví zodpovědně a kdo to bude brát takhle přesně, jenom jako a pětikl jsem. Ne, nic tak nic. Tak pětikl jsem, víš? A tohleto, i když je bull run, tak vyděláš a pak ti to během 3 měsíců ten bear market všechno zebere. Znám to, byl jsem tam, takže vím, že prostě bull run není všemocný a čekají na bull run jako není jako spasující. Musíš vědět, kdy máš taky prodat. A musíš taky vědět, kdy chceš třeba dokoupit, že jo? Nebo jako aspoň nějakou základní pojem o tom, aby člověk měl mít. Ale na tohle já jsem byl lucky guy, nebo já jsem měl vlastně strašnou smůlu, jo. Já jsem vlastně, když jsem šel na výšku do Brna, tak já jsem vždycky pracoval a půjčoval jsem třeba peníze rodičům a tak. A my jsme si domluvili byt a já jsem úplně neměl ani jako na nájem a tohle, nebo něco jsem měl jako našetřený, že jo. A rodiči přišli, že mi nemůžou vrátit peníze, ale že, jako, že to bude to, tak říkám, dobrý, no, tak si musím najít práci, tak jsem si našel více práci.
A tak nějak vlastně jsem vždycky žil jako s utaženým opaskem, proto jsem mohl půjčovat, protože vlastně jsem měl peníze vždycky, že jo. Ale vždycky jsem jako křečkoval, že jo. Mm-hmm. No a mně se podařilo jako během vysoké nakřečkovat prostě asi 500 000 korun. Já jsem to všechno složil na skemech. Za mnou prostě přicházeli lidi, hele, mě to tady jede, a říkám, hele, to je blbost, to je skem za půl roku. Hele, dívej, kolik tím vydělávám, že jo, Alibor, dobrý dám, že? Jakože, jo, takže já jsem přesně ten, který... Krypto? Nebo... Ne, právě to byla moje první altcoinová sezona, byly tady ty skemy, jo? Aha. Velmi uvěřitelní lidi, velmi chytří, věřím tomu, že mě, někteří z nich teda nechtěli oskemovat, někteří věřím, no... Ti, co byli kamoši, mě nechtěli oskemovat. Jo, a to byly prostě projekty, jo, tohle budoucnost. A já jsem v podstatě prodělal všechno, co jsem jako dal dohromady za výšku, tak jsem vlastně jako prodělal, jo. Jenže mě v tom období spadlo i 5000 do Bitcoinu, ten hrál stál z $320 za jeden Bitcoin. Mm-hmm. A byl jsem si koupil za 5000 0,7 Bitcoinu, že jo. Ty kráso. Takže mě to ten Bitcoin... Ten vlastně... vrchní sen dneska, že? Jo, a mě to ten Bitcoin vlastně všechno vytáhl, jako v podstatě, že jo, to se stalo z 5000, se stalo 80-násobek jsem byl třeba, jo. Mm-hmm. Ale není to úplně pravda, protože já vlastně tím, jak jsem už byl spálený na skemech, tak už jsem měl načteno, takže už jsem měl jako, jo, knížečky, už to pěkně jelo, jo, Libor, knížku týdně jsem měl prostě v studium jako blázen, při výšce pěkně. Pak vlastně, když Bitcoin stál, a taky když mu řeknu, hele, dej tam nějakou částku, na dvojnásobku si prostě vytáhni nohy v teple, na dnešek dobrá strategie, ale ne, Libor, že, Libor, jako $320, tak to tam, jo, pamatuju si přesně to léto, kdy říkám, hele, Bitcoin $4000, Ethereum jaký existuje, skvělý, ne, hele, Miky Škoda prostě na tom vydělal peníze, se Sarou Polak chodí myslím dneska, na tom vydělal prostě brutál, že jo, kamož mi řekl, poslal jsem tam peníze, vydělal jsem, že, takže jsem to tam ještě začal solit, že, Bitcoin 4000, Ethereum, tak říkám, tak jdu, ještě jsem tam narval další prachy. Jo, ETH tenkrát stálo, jako kolik jsem koupil, $17, $20? Já ti to číselně vůbec neřeknu. Já to vím o tom Bitcoinu. Jo, já vím, že Bitcoin stál $4000. Já jsem koupil Ethereum, ale to fakt udělal dost do prosince. Jak byl Bitcoin za $12,000, tak já jsem začal prodávat. A začal jsem kupovat alty. Jo. Ale vyloženě stylem, že prostě tam jsem dal takovou, 10 000 to bylo, po 10 000, klidně byl konkrétní, jo. 10 000 do Ripple, 10 000 do ETH, 10 000 do ETC. A já jsem vyloženě strategii, že když to udělalo double, tak jsem to vytahoval. Takže já už jsem byl jednou spálený. Takže já jsem vlastně na Bitcoinu to vytahoval na 12, začal vytahovat a ještě jsem to rval tady toto strategiou. Z Ripple jsem to vytáhl třeba 5x za týden, že jo. Jasně. Jo, nebo za 14 dní během toho prostě z 10 000 jsem vytáhl prostě 50. Už si pamatuju, jak tam bylo 70, říkám, to už je tam chcípne, jo, z těch jako z 10 jsem 50 vytáhl, 20 tam nechal, říkám, to už tam chcípne. Samozřejmě tam chcíplo, že. Chcípne do dneška, ne? Takže a ještě jsem byl blázen, protože já jsem jako vlastně v té době jsem si koupil Porsche Boxster starý houpy, jo, 2002. Super auto, babský Porsche, ale... investice, co může jo, být, jo, to jsou, ale, na, ale já jsem ho právě prodával potom, když začínal bear market, tak já jsem ho prodal. Takže mi se vlastně každý začínající bear market prodávám Porsche, jo. jo, to už je takový moje pravidlo. Super. A pak jsem to tam vlastně zase sypal, že jo, pak jsem si vlastně koupil tu Panameru a teď teda Ford Galaxy 2002, to můžeme prohnat, jo, jestli fakt máš chuť, jo. Galaxy? Pokud to nemá šoupací dveře, tak do toho mají nalazu. Nemá ani šoupací, to je ještě správný před, rodinný jako... auto. Jo, za 35 000 jsem ho koupil. Čak super. Takže to je... mě to auto stálo. To je cená zrcátka na Porsche? No. Jakože bez, no, roční povkohavko. Roční povkohavko stálo víc než pořizovací cena tady tohohle vozu. Takže to jsem si taky... Ale říkal jsem, že se zaplatí nějaký kurzy jako jízdy, víš, jakože... Ať vím, jak to pořádně prohání, tak 2 litr benzín, parádička, jo. Bez výkonu nevím, jestli ti to něco naučí, no. Tak brznou dráhu možná otestuješ, víš? Jo, teď jo, takže hele, to auto umí zpomalit ze 100 na 0 za 2,5 sekundy, krásně, jo, to jako. Já jsem čekal to bude v minutách, ale dobrý. Ne, to zpomalení na tom autu je velmi rychlý, to fakt vyskočí, jako, když zadupneš brzdu, vyskočíš tak... ven a už se nemkutáš 2,5 vteřiny, víš. Tak možná si zaplatím toho Peťánka, to co je učí řídit kluky, to je paradoxně můj kamarád. Jako, ty, ale to pak nebudeš dělat takové videa, prostě, to je zase, víš co, pak zapomeneš na nás normální lidi. Hele, tak se ozvi pak. Ozvi, já najdu. Tož bude samá Itálie a... Co s tebou pak jako? Co s tebou nebude ani bavit? Ford Galaxy proháním v Itálii, ty jo. Ruku z okna. Hej, říkal jsem, že by to bylo super jako nápad vlastně si zaplatit. Ten, co je vlastně učí řídit, ten, já si myslím trochu, že ty chytrý věci o autech, který říká jako ten jeden trailer. To je z Mostu?
Nebo co to je za borce? Počkej, ne, to je ten, co učí toho Jacob FX, co je učí ty auta, že jo? Já si myslím, jako, že podle mě ten Jacob těm autům nerozumí, ale jako podle mě jenom říká to, co říká ten Peťa. Kluka jako... Peťa. On dělá držvolant. Jo, držvolant, jasně, jo. Jasně. To je můj dlouholetý kamarád. A on je teda v Mostě, ne? Asi, jako, myslím, ne, nejvíc, ne? Odsud, on je odsud. A, okay, tak okay. To je můj dlouholetý kamarád, tak jsem si právě říkal, že by bylo možná dobrý si s ním jako zaplatit kurzy, že tom, víš, na to driftování, tak v tom to Galaxii. To budeš mít, zbrzbeš mi máslo za dvě zatáčky, konec. A prostě jenom fakt jako pro tu srandu natočit jako oproti tomu videu, co točil, víš, jo. Pak si jako, Peťo, teď se to tam šupl dobře, ne, tu dvojku, to co tam poslal, ne. Mezi plyny, jo. Že doufám, že to tam teda neotočím jako na bok. Tak to jsem si říkal, že by bylo možná dobré, jako do toho bych asi jako šel. For fun, jako, proč by ne, že? To jako, fakt jako jo, ne. Nevím, jestli by do toho šel on, jo, já zase chápu, oni tam jako, oni jsou jeho klienti, že jo. Když tam dáš pětibodový pásy, myslím si, že s helmou. A vypnu ty jo, já vezmu tu dětskou sedačku ze zadu. To bude nějak vypreparovat, ne? Přesně, to jako, a když už tak lanem... Za krk. Ne, ale určitě zapínání bezpečnosti by to chtělo, takže to minimálně vezmu skylikové sedačky. Mm-hmm. Ať to tam mám, zase jako tím lanem, víš, kdybych to převrátil, byl by se z toho. A nebo nůž na palubovku, ale ono, bych to mohl... Já si myslím, že když máš jakoby extrémní zátěž nějakou pracovní, a to je, jestli máš firmu, nebo děláš content, to je taky prostě peklo časový. Tak potřebuješ jakoby nějakou adrenalinovou výzvu, něco, co tě jako, víš, trošku restartuje, no. Hele, protože pro mě ta stavba, když ti řeknou, že ti dovezou 15 tun mixu a pak řeknou, by o to málo, nemůžeme, tak jako je to docela... Stavba jako... je dobrý koníček. Taky docela adrenalin někdy. Je to všestranný na celé tělo, nikdy nevíš, co budeš dělat ten druhý den. Jo, hele, je to jako náhodou upřímně jako... Baví mě to. Mm-hmm. Fakt, já nikdy jako jsem nebyl posilkovej, mě to přijde jako zbytečný pohyb. Já nevím, jestli teda chodíš do posilky. Já mám doma fitko. Mm-hmm. Takže si to. Ale já prostě nejlíp jako fakt jako stavění, jako když jak si vždycky taková ta nejstupidnější věc, kterou nikdy nemáš rád, takový to, že si ti přejou hodně zdraví, já chci legovo, já nechci zdraví, že jo. Tak takový to, jak se říká, jako, že postavíš zeď a ona tam prostě stojí, že to takový, že to zahřeje u srdíčka. Jasně, jasně. Tak to přesně teď jako prožívám a fakt jako, fakt to jako fakt jako je to pocit naplnění, akorát nemám rád ty nestíhačky, jo? Že potřeba to a administrativu úplně nesnáším. Je to projekt. A... Jo, to bude třeba jako projekt, my jsme v práci měli projekty na rok většinou nějakou implementaci, pak třeba 2-3 roky, jako než se to... Nějaký třeba větší investice taky na 3 roky a ten barák je prostě jako projekt, takže máš tam výběrko, máš tam vlastně postup a jedeš vlastně step by step a je to prostě velký projekt, je to asi podle mě jako největší projekt pro každého z nás. Já si dělám sám. V životě. Právě no, o to víc, no. Úplně, takže to je úplně to jako... No je tam to srdíčko, no, co právě, si jako budem. Právě, na to hrdej, no. Já bych se na to ani nevysral, abych to dělal sám. Je co? Já bych se na to ani nevysral, abych to dělal sám. Já bych se tam zabil. Buď mě zalili do betonu, nebo protože já se jako... Jo, říkal znovu, že nedal jako... bych to, jakože nemám na to skill. Pokáč style. Já jsem takový jako postavně klopatě, já ti co nahážu, ale abych tam něco jako dělal, není to dobrý, no. Takže, a navíc není na to ani kapacita. Uh-huh. Protože jako to je fakt, tohle časově náročný hrozně. Já se třeba snažím držet si víkendy jako klid. Uh-huh. A fakt to mám skoro pokaždé, že... S dětma? No. Jak děláš, že si klid od práce. S dětma? aby ses těšil do práce, tak je dobrý si pořídit děti. Jo. Protože fakt jako v pondělí ráno a chuť nestáváš takový to úplně, jak víš, jak vždycky úplně, a ne, v pondělí, víš, co mě čeká všechno. Chuť, ty vole, vystřelíš 7, nastartovaný zuby, snídaně, kafe. Už se třepeš, až si k tomu sedneš, jo, až zamáváš, rozdáš pusinky a zmizíš, jo, v kanceláři. Jsem to nikdy nechápal, že teďka prostě může stávat, nevím, v 5-6 ráno, já jsem to nenáviděl, střední stavárna, že jo, prostě do 3 do rána rýsuješ, tuží na pauzách, do dneška si pamatuju, že dvojčerchovaná čára centropenem 0,7 uschne déle než 5 minut, jo, pravítkem si to tam roztože, takže do 2 do 3 do rána prostě rýsuješ, ještě v pokojíku ti nesvítí světlo, tak dáš stůl do dveří, protože jsi na chodbě, abys to tohle, že jo, ve dvě zalehneš, prostě já nevím, o 5:30 ráno stáváš, jo, jsem nikdy nechápal, proč táta stává ráno. Když jako nemusí. Jo, nebo tohle si říkat, tohle ne, tělo, až se vyspí, tak si řekne. Taky se nemůžu dočkat. To jsem aplikoval až do dětí, no. Aha. Kolik mají teďka věk? No, my jsme teďka v únoru jsme 3 a 5. My jsme o rok máme dvouletý rozestup. A takže... dva kluci, ne? Ty máš dvě holky. Je to 50-50, jakože furt koukala jsem právě na statistiky, protože mi přijde, že kolem mě mají všichni baby. Uhum. A je to furt pade na pade. Jo. Děláš si statistiky, jo, tady drzvyslej čísla. Čísla, mě to analytika prostě jako vždycky, jo, že já jsem dělal vlastně
před automotivem jsem dělal v logistice rok při škole, v SAPu. A tam se to úplně prostě všechno jako zvrátilo, protože SAP je, že jo, to je honosný název pro propojení excelovské tabulky. Okay. A já jsem to úplně miloval, tyjo. Jsem prostě ráno vstát, ty jsem vždycky, měli jsme to jako zautomatizovaný, takže jsem na něco kliknul, teď to začalo tahat prostě z těch tabulek všechno, teď tam ty data vždycky jeli, to bylo úplně. A teď ty na základě toho potom, víš, jako, my jsme počítali třeba nějaké kritické cesty, nebo nějak, jo, že logistický centrum vlastně potřebuje ušetřit třeba počet kroků, tak aby ten člověk, když někomu něco balí, tak aby nešel, že jo, odsud sem 500 metrů, pak zpátky, tak vlastně, že jo, díky nějakým těm algoritmům vypočtu vždycky vlastně Excel nekonečný, tak to bylo super, že vlastně pak zjistíš tu nejkratší cestu a člověka to vlastně posílá potom, jako víš, efektivně. Tam prostě si ověří, že jako ta analytika prostě funguje a dennodenní ji používáme prostě v procesu. Akorát, že to není v něčem tak spekulativním, jako jsou trhy. Je to prostě proces, je to nějaká manufaktura nebo něco, ale všechno je to. Než koupíš nějakou linku výrobní, počítáš si predikci. Počítáš si, že jo, za dlouho se ti vrátí, co se stane když. Počítáš si stejně nějaký scénáře. Tak proč to nedělat na tom trhu, že? Proč tohle musí stát separátně? Ono tak většinou je, protože lidi, že ho v tom vidí jenom ty rychlý money, ale prostě, abys to chtěl dělat dobře, taky nemůžeš říct, tyhle, kupme novou linku. Máme na to jako zákazníka, nemáme, řekl jako whatever, že? Kupme novou linku, mně by se líbilo, tady prostor na to. Pak si prdeli, že? Co pak s tím, jako? Co se Solanou, že? Pak. Jo. Kupujeme Solanu. To jsem ještě připomněl, člověče, Solanu. A já jsem přišel, první moje facka vlastně v kryptu, skrz diverzifikaci byla, že mi zkrachovalo mi Cryptopia. Jestli si to pamatuješ, Burzu. Ne. Neznáš? Já jsem nikdy neslyšel. No, protože víš co, tenkrát my jsme jezdili, my jsme obchodovali na Bitstampu, Bitfinexu, a pak tam byl... To jsem taky Bitfinex, no. Čekaj, Bitfinex, Bitstamp, a ještě jednu. Já ji nespomenu, člověče. Už to ani jako, dneska ty burzy jako existují, ale už tam je volume jako nula. A vlastně na ty shitcoiny jako nebyly jako zalistovaný na těch jako největších, tenkrát největších burzách. A vlastně byla třeba Cryptopia. A tam byly fakt úplný hnoje. 3 satoshi, 4 satoshi, jo. Já si na tenkrát pamatuju, můj první alt byl nějaká Xena nebo Xeta, něco takového. To je kravina za 18 satoshi. Já si to nakoupil a teď jsem do toho celou noc vyhrál. Teď to šlo na 18. A už co? 17, 18 pohyb je jako... To jako je hodně, víš co, to není jak teďka, 0,5%, to si skáče v desítkách, že. A teď to bylo na 20 satoši, já jsem ve 4 ráno to čuměl, úplně jsem to prodal, připadal jsem si ty a říkám, jo, teď je ze mě fakt jako Buffett, jo. To netraduješ svíčky, to traduješ schody, že? To jsou, to je schody, ano, to vyskočí a teď jako a tam jsem vlastně zahučil, tam mi to, Cryptopia zkrachovala, a tam jsem vlastně zahučil poprvé. Takže to bylo tak jako, že takový jako, že red flag na ty altcoiny. Potom vlastně přišel teprve Binance, pak Bybit, ten je nový, ten je myslím teprve 3 roky jako, nebo 4 roky v procesu, myslím o 2019, že Bybit. A pak přišel teprve tady ty burzy. A vem si třeba to, co se stalo se FTX-kem. Měl jsi FTX-ko? Ne? Neměl právě. Já vím, že CJ ho měl. Měl jsem tam FTT nakoupený za, nevím, 2 nebo 3 tisíce dolarů. A jak nic. A ty jsi se CJem v té době už nebyl, kdy měl to FTX-ko, jo? Byl. Já vím, že on tehdy to jako... Byl, protože on byl napojen na Alamedu. Což byla vlastně ta, že jo, to je ta jejich jako grupa analytická. A tam právě vím, že to... CJ byl napojený na Alamedu, to nevím. On právě spravoval jako velký portfolia, takže obrovský, jo, nebudu říkat kolik, že to je, ale obrovský portfolia. Právě s tím jsme byli hodně v kontaktu, protože on to fakt jako tradoval jako, měli jsme stejný styl. On jel jako s brutálně větším kapitálem. Ale princip byl stejný a vlastně třeba to FTX-ko jako vyeskalovalo neuvěřitelně rychle. Jo? To bylo, já si přesně pamatuju, jak jsme to řešili, to bylo týden, vlastně během toho týdne se to řešilo, že asi FTX-ko nebude úplně jako solventní. A teď vlastně se řešila ta Alameda ještě a tohleto a teď on tam byl taky naložený a teď jsem se ptal si, že říkám, ty vole, to FTX-ko jako, já tyhle věci moc jako, mi se vždycky dostane jako poslednímu, já říkám, ty vole, co to FTX-ko jako. Protože mi se FTT třeba líbilo. A FTX bylo progresivní v tom, že tam se dalo sázet na volby třeba americký. My jsme se tam prostě jen tak for fun, market, prostě jo. Gamble jsme si dávali prostě tenkrát volby Biden versus Trump a prostě byl nějaký index a na FTXu se to dalo obchodovat. Tam se dalo obchodovat všechno, to se mi líbilo jak svině. Říkal jsem si, to je prostě, to má potenciál. I se mi líbilo FTT, jo. A teď vlastně tohle, během týdne tohle z toho vyeskalovalo a FTX zavřený vrata, že jo. A to jsou věci, které prostě ty neovlivníš. A on tam šel jako CJ fakt jako na nulu? Já nevím. Já myslím, že zhruba. Něco se jim podařilo. Zhruba. Myslím, že jako moc toho nezůstalo. Plus, minus. Myslím si, že tam byl jako... Já vím, že on to tenkrát jako hájil, že FTX je v pohodě. Právě.
ještě jako hodně, za což ale mu třeba vinu nedávám, jakože prostě to asi... Tohle vyeskalovalo jako, tak rychle, že to prostě to k tomu patří, jako tohle... On... A tím, že to ještě právě obhajoval, tak mu to pak lidi vyčítali, co si říkám, ale zase jako nebuďme úplně... Nemůžu, to jako takhle, můžou samozřejmě, protože vždycky potřebuješ někoho viníka, že jo? Lidi nikdy to není tvoje chyba, jasně. Není tvoje chyba. Ty jsi do toho obchodu vlezl, protože ti to někdo doporučil. Ty jsi to prodal a máš menší zisk, protože ti to někdo řekl. Prostě own your mistakes. Jo, jako nikdo nikoho vodit za ručičku nebude prostě. Odpovědnost. Jo, takže je potřeba se nejdřív jako zamést před svým prahem a jako fakt být sám sobě zodpovědný. No. A jako to vyeskalovalo tak rychle, že jako nikoho neviním, já jsem taky nestihl vytáhnout, protože... Takže měl myslíš já jsem měl peníze z FTX, nebo nestihl jsem vytáhnout prodej FTTčka? FTTčka jsem nestihl prodat a nechal jsem to být, říkal jsem si, tyjo, jako... To ví, co bude. To už tady bylo xkrát, protože FTX už bylo jednou na hraně a nic. Předtím taky Binance bylo na hraně a nic. Bitfinex už jsem taky zažil vlastně skrz Tether. Jo, to bylo myslím 2.18 nebo něco takového, tak tam všichni zase varovali nás. Jakým oni přeposlali ty peníze z Bitfinex do Tetheru, aniž by jako to půjčka. No protože Buran, celý Buran má na starosti Bitfinex. USDT tvorba. A teď samozřejmě jako už od té doby jsou nějaký audity, ale prostě jako... Ty audity a všechno. Auditama prochází i banky a stejba hypoteční krize, jo. Vlastně audity nejsou všemocný, jako papír zase všechno, jo. Jasně. A to právě tenkrát audity žádný ještě nebyly, vlastně už se řešilo to, že to může být asi trošku jako ponzíčko, to ten Bitfinex, trošku skem. Protože jako viděl si, tam byla jasná závislost. Bitcoin nahoru, vytiskl se Tether. A oni vlastně mají, že jo, do dneška je ne, v fulzovkách je viní za ten buran v roce 2017, za tu obrovskou bublinu na těch kryptoměnách právě kvůli tomu Tetheru. Co na tom pravdy nevím, ale určitě ten Tether rozhýbal ten trh a dodal do ní likviditu, která by tam normálně nebyla ještě. Protože vytvoříš likviditu a najednou ten trh se nafukne, je těžší s ním manipulovat a přitáhne to víc lidí. No a dneska už samozřejmě Bitfinex je nic, jo. Ale ten Tether je pavouk, který je prolezlej všim. Jo, FTT, FTX, Solana, to je prostě, to byl relativně uzavřený ekosystém. To byla nová burza, jo, která jako s tím Tetherem neměla nic moc společného, ale pokud by vlastně krachnul Tether, pokud by se zjistilo, že to fakt je jako scam, což je otázka jenom jako... Je podle tebe Tether scam? Ne, 100%, ale podle mě je to scam. Jako jo, myslím si, že je. Protože prostě, oni to, co tam prezentují v tom auditu, jaký mají holdingy a takový... Hele, mě to prostě přijde. Nevěřím tomu ani za mnoha. Mě to přijde vždycky. A proto jsem taky jednou nalítl na jeden scam, jakože vlastně... Říkám, kdyby to dělali to, co říkali, tak to je geniální. Proč by nedělali to, co říkají? Když si to vezmeš, ty vydáš Tether. Jedna ku jedna s dolarem. Neseš nějaký úrok? Neneseš. Jdeš, hodíš to na spořící účet, jo? Nebo do peněžního trhu prostě, na fondy peněžního trhu a ty inkasuješ prostě z obrovského množství peněz. Jinže. Takže proč by to nedělali? Ale jo, já souhlasím s tebou, jakože, nebo to vlastně nikdo neví. Já nevím, jestli souhlasím, já nevím. Tether za mě je jeden z nejbezpečnějších stablecoinů, jako je. Ale samozřejmě jako do té společnosti nevidím. Takže... On je ten hlavní a bez něj, jako pokud by byl problém tam, tak je konec s kryptem. Jo, to si vůbec nedělám iluze. Bereš krypto versus Bitcoin nebo i s Bitcoinem? Komplet. Tether znamená pro tebe, Tether fakt pro tebe znamená, jako když přijde konec Tetheru, znamená to konec Bitcoinu myslím pro tebe. Myslím si, že jo, no. Wow. Myslím si, že jo, jako. Přímě. Ne. Hmm? Proč? Tož, protože vlastně, víš co, Tether ti, dneska ti vlastně... Protože ten Tether způsobil ten největší buran od roku 2017 a vlastně je na to navázaná i Binance burza, což je jedna z největších burz. Bitfinex už dneska nemá takovou váhu. A pokud by se zjistilo, že tohle je scam, tak vlastně celý ten růst toho trhu je scam. Jo? Bitcoin podle mě by to asi přežil, ale myslím, že ty následky by byly jako neuvěřitelně dlouhodobý. Jo, dobrý. Jo, a vytáhneš z toho trhu, ty by si z toho trhu vytáhnul tu největší likviditu. Ten největší hnací stroj prostě celého toho trhu i do dneška ještě. Na který je navázaný, protože ta likvidita, se kterou obchoduješ na Binance, není jenom Binance, to jsou půjčené, jasně, jo, jasně, to je provázané. Jasně. A když zebereš likviditu, tak co zůstane? Holá prdel každému. Jo, protože že jo, to prostě takhle skončilo FTX, protože ty peníze, co tvrdili, že mají, tak neměli. Jako, jak to, jako, víš co, ta likvidita, jak poznáš, že
na svém účtu nemáš jenom jako údaj, jak poznáš, že to máš fyzicky. To, co nemáš na peněžence nebo doma ve skříni, tak prostě tvoje není. Uh-huh. Jo, souhlas. Jo, takže to je, a myslím si, že pokud by se stalo tohle, tak je to fakt jako dead end, no. Existuje ten proof of keys, prostě ten den dělají to, lidi stahujou, jakože máš informace o tom, jako na vlastně peněženky? Jednou za rok prostě ten proof of keys, že si lidi stáhnou burzu. Vůbec neděje ne. Se to, že ne? Myslím, že ne, člověče. Mě by zajímalo, v jaké míře, protože předpokládám, že kdyby to skutečně dělali jako lidi, že by to ten den stahovali, tak vlastně si myslím, že by to právě zabránilo, že by ty průšvihy, jako je typu FTX, nebyly tak velký, že by se to vlastně chytlo vždycky do roka. I když ono v bullrunu, ten rok je jako doba, kdy z nuly uděláš... Právě. Jo, no. Tam jako, jak jsi říkal právě s tím, proč by to dělali, tak protože můžou. A protože prostě lidská povaha je taková, že jako proč bys... to nedělal, když vlastně se na to teoreticky nemůže přijít, že jo. Kurz otevření možnosti shortů teďka s ETFkem vlastně vznikne jako velmi efektivní způsob, jak shortovat, no. A vem si, že vlastně jako vždycky, jak se říká, že jo, kasino vždycky vyhraje, tak je nejlepší být jako, že samozřejmě kasino, že? Jasně. Protože to jako, nebo být burza, protože vyděláváš vlastně, ať to jde kamkoliv, vyděláváš na tom, co lidi z obchodu, jo. Nekupuj zlato, prodávej krumpáče. No, aha, aha. A právě ty burzy a takovýhle, to je prostě nejlepší jako ryto, protože fakt jako vyděláváš, ať se děje cokoliv, ale zároveň máš možnosti. A ty najednou máš přístup k obrovskému kapitálu, který ty můžeš jednak rozfofrovat a druhak nadspat do nějakých svých investic, protože to může vydělat ještě víc, jo. Proč bych měl 3% úrok, nebo já nevím, 1,8, kolik bylo tenkrát, že jo, na spořáku, když můžu mít tady 5 z akcí, nebo jo, dividendy a takový. A to ti prostě nedá. Já si myslím, že ta lidská povaha je prostě jako neponaučitelná, víš? A jakmile s velkou silou přichází velká zodpovědnost, ale většinou přichází velká chuť, no. A ty lidi prostě, když máš balík peněz, tak to nedají doma, jako do toho, do sejfu, a nebudou z toho postupně žít, tak jak jsou zvyklí. Vyrazí, koupí si auto, vyrazí na dovolenou, jo, okamžitě prostě se to rozfofruje, až tam prostě nezbyde nic. A bankéři jsou stejní, že? Když se pojáš třeba na velká z Wall Street, takový, jasně. Přesně jak tam bylo, kolik potřebujete jachet? Nebo jako... Všechny. No. Máš jeden zadek, jo, prostě proč potřebuješ 10 aut, jo? Proč 6 jachet, proč jako 5 různých jako 5 ATR někde tamhle, jo, po světě? Protože prostě proč ne? Protože prostě můžou, no. A ten greed, jak říkal, že Gordon, jako greed is good, tak prostě na tom to celé stojí, jo. My všichni jsme greed, že jo. Jenom jasně. Dokážeme to nějakým stylem jako trochu ovlivňovat, protože nemáme ty neomezené možnosti, ale myslím si, že nikdo by neměl nikoho soudit, dokud v té situaci není a dokud nekouká tady na 300 miliard bezúhoně. Chápu. A teď si říkáš, jako budu jezdit tady do práce autem za 30 tisíc, nevíš co, nebo jo? 35. Nebo, tak milionek sem, víš co, a jedeš, no. Takže jasné, jako jasné. Nesoudit, no, pokud tam člověk v té situaci nebyl, tak si myslím, že to nedokáže poznat, no. Chápu. A ty skemy prostě budou, proto ty skemy budou vždycky, proto lidi vždycky naletí, protože prostě chtějí tuhletu vizi, chtějí se tam dostat a chtějí prachy rychle. Ale jako v tradingu ty prachy rychle nejsou, jo. Vem si, když chceš 100 000 měsíčně, tak musíš prostě mít kapitál milion. Minimálně. Na obchodování. Měsíčně. Jo, pokud jo? Děláš jasně 10% měsíčně. Ty procenta, co Maro, fakt děláš 10% měsíčně. To mi nevykládej. To málo? Hrozně moc. Hrozně moc? Takže 8 hodin denně, 10% v průměru. Však to je úplně to? To není jako moc. To jako já jsem čekal právě, že naopak. Já jsem spravoval portfolio jeden čas, tak, je to, no. Tak jsme dělali třeba víc, protože to byl bůran, dělali jsme 100. A to bylo hlavně kvůli tomu, že se prostě, jako to byl totální risk, jako over risk, no management. Takže to bylo jako dobrý a dlouhodobě mě to jako semlalo, jo. Ale jako já, to není jako moc dobrý, no. Jako ty nejlepší dělají fakt těch 20-30% měsíčně. No. Je strašně moc. Hrozně jako neuvěřitelný, víš, jakože až bych řekl, to je úplně, to nemůže dělat. Že jakože fakt 20% myslím, že to má složeným úročením za rok prostě strašně velkou část. No a tak to je něco jiného, že zase. Jo, tohle to musíš brát tak, že vlastně tohle není tak, že ty jedeš, víš co, že se ti jako ten kapitál tu jako zvětšuje a furt víc a víc a víc, jo. Jde o to, že vlastně ty máš částku. Jo, vytahuješ. A vytahuješ. Nebo obchoduješ furt s tím stejným kapitálem, jo. Není cíl jako se dostat, víš, jako co nejvíc, co nejdál, protože musíš počítat s tím, že vlastně, že to bude kumulovaný, tak pak i ty tvoje ztráty je všechno vlastně se násobí, že jo. A už se můžeš dostávat do jako dost jako jako nepříjemných z těch hodnot už, které už tě neudržují v klidu, víš. Je dobrý právě se vytyčit, jako ten trading prostě není jako výplata, jako nepřijde to 10. na účet, jako v práci, že jo, každý měsíc. Je to takové, jako že nikdy se prostě hold jako nedaří, máš třeba 0 nebo máš minus 10, jo, takový měsíce jsou, ale jako cokoliv nad 1% měsíčně je super. Ale to ty lidi si že nechtějí, protože obchodují s 10 000 a 1% to je prostě nic, že?
Takže oni chtějí ten milion měsíčně, ale prostě jako myslí si, že to udělají z 10 000, ale prostě jako šlo to v roce 2017, to šlo. To jsme dělali jako, to byly stovky, to byly, uh-huh, však to víš, uh-huh, to byly x násobky, nula znalostí, miliard, to bylo prostě brutální, jo. A každý dneska, Warren Buffett. Jo, každý prostě sežral šalamounovo hovno, jo, viděl hned, co bude, ale prostě ten trh je čím dál, čím je tady díl ten trh, tak tím lidi ví víc a tím je těžší je obírat. Uh-huh. Jo, samozřejmě naskáčou do skému. To je dobře. Je, protože ten trh je prostě takhle, tím je zdravější a zdravější, uh-huh, a vytváří, uh-huh, právě tu dobrou likviditu, ve které se dá obchodovat. Protože když se pojíš na graf Bitcoinu a pojíš se na graf nějakého shitu, jo, to je prostě jenom, uh-huh, pump a pak, uh-huh, jsou ty exit pumpy. Uh-huh. A ty si musíš, uh-huh, uvědomit to, a to mi taky jako trvalo, že vlastně ty máš listing nějakého altcoinu na burzu a listing je třeba za $5. Yeah. A ty ten coin spadne třeba na 2 a všichni, no ty vole, to jsem čekal, kámo. Z 5 na 2, víš co, slevák hrom. Bajeno. Je to nová technologie, za 7 let, co jsem v trhu, žádný altcoin nesplnil, co slíbil. Takže jaká je pravděpodobnost, že se to stane s tímhletím novým shitem, který je jako vše, víš co, všemocný. No, ale zatím stojí a ty lidi, kteří jsou, jo, právě projekt a to bylo tam. A to je úplně jedno, i když zatím stál Warren Buffett, prostě, jo, jako whatever. Už mají podepsanou smlouvu ze Samsungem. Jo, taky jo, Google a Apple a peněženky, a to je prostě, vole. Ale to je tutovka. Tutovka. Podpultovka. Ještě si to neví, ale. Uvědomit si jednu věc, že to by to přijde levné. Ty si řekneš, bylo to 5, teď je to za 2. Uh-huh. Ale já vím, jak se k těm altcoinům dostávají ty skuteční smart money. Jasně. Já jsem to řešil ze CJ. První fáze. Hej, ty jsi angel investing, totální. Oni ti řeknou, OK, my vám alokujeme, já nevím, tady 1000, nevím, XLM, nebo no, to jsou Stellar, to existuje, já nevím, něco. A za $30,000 ty jim pošleš tuhle tu investici tvoji, oni ti alokujou 1000 coinů. Ty máš někde uložený, většinou, že to na nějakém kódu. A ty, já jsem to třeba dělal tak, že jsem to dával na peněženku. To bude tenkrát nějaký jakože úplně ICO, to je tenkrát byly kryptoměny, myslím ICO, ne? IPO jsou akcie a ICO jsou, jo. A to bude ICO, takže jsem to uložil vlastně sobě na peněženku a pak jsem doufal, že to někam, mm-hmm, zalistujou. Jak mě to zalistovali, tak já jsem třeba měl nákupní cenu, když to vydělím, že jo, ten počet, tak bylo třeba $0.03, mm-hmm, a listing, mm-hmm, byl třeba na dolaru. Mm-hmm. Takže, a teď lidi si musí uvědomit to, že když to jde z dolaru na $0.5, tak to pořád není dobrý, protože já jsem pořád tisíce, nebo já, ty smart money, ti early investoři jsou pořád tisíce a tisíce procent v plusu, proto ten coin může už do smrti jet limitně k nule, protože jim je to uprdele, protože to nakoupili za nic, jo, a proto ty altcoiny prostě jedou tímhle tím stylem, protože altcoin vítězí v momentě, kdy je zalistovaný na burzu a tím končí, jo, tím prostě jeho cesta končí, jeho životní cyklus je u konce, ti chytří na tom vydělali, jo, ti, co byli jako early, a teď ti ostatní budou jenom ta exit pumpa, která vlastně vytváří ty schodečky do prostě do sklepa, potom konec, delisting, nazdar, jo. Shortuješ to? Altcoiny vůbec, já neobchoduji altcoiny vůbec. Uh-huh. Protože tam nejsou cykly, jo, akcie, bitcoin, to všechno má nějaký cykly, má to nějaký trend. Tohle je každý alt, paralýza. To jako neshortuju, neobchoduju, na mě je to moc volatilní, no. Ten CJ, jak to, že jste skončili, co tam bylo, bylo to kvůli tomu FTXu? Ne, tohle bych nikdy životě někomu nevyčítal. Bylo to kvůli tomu, že jsem říkal, že vlastně moje averze vůči riziku je jako adekvátní vždycky tomu zisku. Uh-huh. Ale to jsou věci, které dokážu ovlivnit. Ale moje averze vůči jako skemům různým a různým jako potenciálním problémům, které by se mohly vyjevit do budoucna, je úplně absolutní. Takže já nedopustím to, aby na Golden Pocket šla nějaká špína, nebo aby nás spojovali někdy s nějakým prostě problémem. A tenkrát vlastně my jsme dělali. Kvůli čemu? Byl VCA holding, který měl žraloci sobě. Vím. A my jsme pro ně točili nějaký analytický videa. Teďka před půl rokem to krachlo podvod, že? Mm-hmm. To bylo 5 let zpátky, nebo 4 roky zpátky, tam mi se vyskočilo. A my jsme pro ně točili videa a vypadalo to dobře. Jo, taky ten byl guru, který vlastně, že jo. Si to pamatuju. To byl nějaký ten David? Já už právě nevím to jméno. Ale trochu blond, trochu. Mm-hmm. Byl taky jako lehce do plešata, já mu nechci ukazit image, ale myslím, že byl lehce do plešata, byl taky menší. Myslím, že možná i brýle. A právě otevírali pobočku v Ostravě a žraloci sobě měli neuvěřitelně našlápnuto. Jo, že vytvářeli burzu, byla to reklama i na Primacool a my jsme pro ně dělali jenom videa. Mm-hmm. Ale pak jsme právě oni řešili, jakože jakým stylem by si mohli oni ten brand nastartovat, tak jsem tam právě jel to s nimi probrat, jakým stylem vlastně to dělat. Žádný tam nejli debilní, žádný clickbaity prostě, žádný miliardy procent ročně, co dělají youtubeři, vysrat se na to. Normálně prostě jako hodnotný content, co dělá XTBčko, nebo co děláš ty, nebo co dělá třeba Kicom, prostě hodnotný content, který zaujme toho člověka, na kterém záleží. A na tom meetingu mi to smrdilo, úplně to smrdilo jako skemem trošku, víš? Už jsem si říkal, tyjo,
Probral jsem to s kolegou a odešli jsme. Já jsem říkal, kámo, tohle smrdí Ponzi. Protože jsem viděl, jakože, jakým stylem investují, jakým stylem vlastně spravují ten kapitál, co jako mají vize, tak jsem si říkal, ty vole, tohle už jsem nikde viděl, jsem měl deja vu. Tak jsme odešli a vlastně za rok to nějak zbankrotovalo, ty žraloci sobě. A teďka za před půl rokem, myslím, že ta celá to, kauza vyeskalovala. Já mám prostě šestý smysl a cit na to, co smrdí průserem. Uh-huh. A stejně tak jsem vlastně vyhodil i jednoho kolegu vlastně toho, co jsem měl, nebudu říkat jméno, a vyhodil jsem ho kvůli tomu, že byl napojený před 10 rokama do nějakého skemu. Uh-huh. Bylo to před 10 rokama, mohl bych odpustit, ale já prostě neodpouštím. Jako odpustím ti chyby a skem ti prostě v životě neodpustím. Uh-huh. Protože jakmile, víš co, my máme jenom jednu šanci v tom trhu. My jsme v nejhorším trhu na světě, co jsou kryptoměny, kde je nejvíc skemů, nejvíc sraček a největší počet nášlapných min, kde můžeš udělat chybu. A jakmile tě spojí s něčím takovýmhle, tak tě hodí do stejného pytle. A je jedno, kolik si toho udělal pro ten trh, je jedno, jaký content máš, co děláš, jaký jsi, okamžitě si ve stejném pytli. A se CGM jsme rozvázali spolupráci, protože jsem viděl jeho fotku z FXCG v Dubaji. To není důvod, proč to toho. Je, protože moje averze vůči skemům je absolutní. A prostě, jak dlouho to je? To je... Bylo na podzim, myslím, člověče. Bylo to nějak s tím FTXkem lehce potom. A já prostě jakmile něco mi nikde nesedí. A to bylo pocitově, nebo jsi jako věděl něco o Kubovi a Radkovi? Já jsem vůbec neznal. Jak mi se to vždycky dostane jako distribuovaně, protože já ty vždycky nesleduju tímhle stylem. Ale prostě jako viděl jsem, dostal se ke mně párkrát na live streamu, když jsem měl u nás, tak všichni, jakože něco jsme řešili, kecali jsme o tradingu, řešili jsme něco a někdo tam poslal vždycky video. Hele, takhle se to dělá, víš, a poslal tam nějaký video. A psal mi, jaký je tvůj názor na to, ne? A vím, že jsem tenkrát to nekomentoval, že jsem to okomentoval, ale nepsal jsem to jako, víš, aby nebyl jako, řekl jsem svůj názor. Jasně. A říkal jsem, hoši, my se tady potkáváme každý den, sedíme tady spolu, tyhle, 10-12 hodin denně a jsme rádi, že na tomhle trhu něco vyděláme. Pokud by byl bull run, tak je to jiný. V bull runu fakt jako netraduješ na 15 minutovkách, to prostě nemusíš. Mm-hmm. Jo, tam se jedou swingy spíš, jo, víš, že prostě jako tam se jenom nakupuje a hledá se dobrý vstup, ale netraduješ prostě nějaký sideways range, takže shity, prostě 0,5%, to se neděje v bull runu, to je ztráta času. A když vidím, že v tomhle tom trhu, kdy ten trh je fakt jako úplně brutální, a když ty máš třeba, protože já mám na vstup třeba minutu dvě. Uh-huh. Jo, i když tady 15 minutový graf, když mám 15 až 30 minut, tak je to super. Tak je to jako klidný vstup. Nikdy ale fakt musím jako reagovat hned. A prostě to jsou věci, kterým ty neovlivníš nikdy, kdy to přijde. Jo, jestli to je v 10 ráno, nebo jestli to je během New York session, nebo jestli to je před o půlnoci před spaním, to neovlivníš. Uh-huh. A musíš to sledovat. Takže ty neobchodeš jako furt, ale musíš to sledovat. A ty abys jako se na takový lifestyle, aby ses uživil, třeba obchodovat měsíčně, tak musíš být jako super borec. Můžou být? Můžou. Jaká tam pravděpodobnost, že jsou, víš? A pro mě vždycky je to vždycky kalkulovaný riziko. A jako, vím, že pokud se tam něco stane, i kdyby to třeba bylo všechno legitimní, bylo to v pohodě, jel to dál. OK, good for them. Ale pokud ne, pokud z toho bude zase nějaký další VCAčko, tak já nechci mít s nima vůbec jako žádný kontakt, víš? Mm-hmm. I když nepřijmí, i když prostě jako neúmyslně jako víš způsobený. Jasný. Prostě ne. Takže jako ty jsi fakt jako reálně se James a musíme jít do spolupráce, do kooperace. Já vůbec nevím. A mně je to jedno. Ty jsi prostě já jo. Fakt jako že já se s tím jako neseru s těma věcma, prostě. Okay. Jakmile někdo smrdí průserem, jenom trošičku, ať jako mám z toho pocit takovej, tak prostě s tím končím, jo, že já to chci dělat dlouhodobě, jako mě to baví, jo, ta práce, co dělám. Já to jako, já nepotřebuji 45 nebo 40 ostrov, jako a co budu dělat potom, jako. Já teď chci něco jako po sobě zanechat, že. Už jsi díval, kolik jste ostrovy teda. Díval jsem se. Tak Chorvatsku. Kde jsi díval? Tenkrát, myslím, já bych chtěl, můj cíl, můj exit plan je žít na Tenerife. To je můj jo, exit plan. Fakt, Tenerife, jo. To ti tak tohle. Baví mě to moc, jako, že tam fakt jako jezdíme pravidelně a to je prostě pro mě, jako tam bych chtěl na důchod. Jo, ale jako není pro mě cíl jako chci mít nějakou úplně brutální vilu a jo, 16 chápu, jachet a absolutně. Jak máš děcka, tak víš sám, jak to je, prostě ty priority a tvoje jako zostavenost. Strašně se to stočí, že? Se to změní jak svině, no. Nechápu, jak to má příroda zařízený, jakože kdyby mi někdo řekl, jak to bude, nebo tak bych řekl, já, ne, stávat ráno. Kvůli přežití, podle mě to je čistě kvůli přežití, jinak, protože kdyby to tak nebylo, tak prostě víš, konec lidstva, jako. Takhle najednou jako už to vyhodnocuješ to tak, že vlastně ty děcka na internetu jsou. A k těm dětskám se ty informace o nás jako dostanou časem. Uh-huh, uh-huh. A pokud budeš prostě známý takhle jako šitem, tak už ti to nikdo neodpáře. A hlavně tomu dětsku to nikdo neodpáře. Uh-huh, uh-huh. Jo, to je prostě ten problém, no. Uh-huh.
Takže fakt vyloženě kvůli fotce, nekecám, přísahám prostě, se ptáš kvůli. Viděl jsi CGS s Radkem, jim říkáme Alfa Samec a Kubík a Alfa Samec Ráďa. Já vůbec nevím, jak se jmenují, jakože já vím, jak vypadají, protože se ke mně dostával právě skrz ty různý příspěvky a takový. A viděl jsem právě fotku v Dubaji a posílal mi to, myslím, kolega a říkal, hele, koukej, s kým je CJ. A já úplně hned jsem šel a hned jsem psal CJovi, že jako super, vážím si spolupráce, byli jsme spolu 3 roky. A jenom ta jedna fotka pro mě jako, víš? Ty kráso, tak tomu bych řekl, že až nevěřím. Jako. No. Já mám všechno jako komunikaci, fakt, jako fakt. Takhle, mám i ty fotku, všechno to můžu jako rozdokumentovat. Mám to. Ne, to jako... Mám to jako, it is what it is, no. Jo. Proto právě jako my spolupracujeme dlouhodobě třeba jenom s XTBčkem. Protože to byla jediná burza, která necpala lidem do krku. Obchodujte, utrácejte, nakupujte. Uh-huh. Byla to jediná burza, která řekla, dneska tady byl live stream na to, co je inflace. Livestream, co je inverze na výnosové křivce. Prostě snaží se vzdělávat, protože chápou, že prostě tady ty bůrany a takový, to je prostě jako lidi přijdou, lidi odejdou. Přijdou peníze, odejdou. A když to publikum, když si vzděláš, tak je to úplně jiná práce. Uh-huh. Jo, proto já třeba nechodím na rozhovory, protože jsem byl u Kicoma 2 roky zpátky, na 3. Uh-huh. Tam už to bylo 3. Já nevím. A teda jsme řešili i my dva, že bys právě dojel a že jsi říkal, ty vole, mě píše tolik, no povídej to, no. A můj fokus byl vždycky na tu vzdělanou část publika. Mm-hmm. Proto ty tam nejeli a všechny ty videa jsou prostě absolutně jako user unfriendly. Pro nováčka je to prostě jako debil. Čaroděj, nesmysly, jo, jako Jolana. Ale pro vzdělaného člověka, jo, proto máš vždycky reakce. Ty uděláš nějakou predikci, někdo ti napíše, ty vole, super, vyšlo to jak prase. A hned pod tím je komentář, zase naopak. Víš? No jasně. A ty krásně vidíš, co jsi z toho kdo vzal. Jo, ten vzdělaný pochopí, ten nevzdělaný čeká šipku někam. A čeká buy nebo sell. Tak může čekat dál, že? Ale právě dělal jsem ten content takovej, že vlastně podle mě YouTube, jak jsme se bavili na začátku, podle mě YouTube je fakt jako vrchol lidstva. Protože ty děcka, ta naše ty generace pod náma budou neuvěřitelně chytrý. Jo, budou. Ať se o ní říká, co chce, prostě ten přístup k informacím, který mají, ty možnosti, které mají, ty vole. Jako já mám teďka kolegu, klučinu, který mu je 17 let, já jsem v 17 letech jezdil na skateu, vůbec jsem nevěděl, jako nic. Nic. On jede už trading a je fakt šikovnej, jo. A prostě to je v 17 letech a prostě zajímá se, má nějakou vizi, jo, něco chce dělat, jako co jsme v 17, jako já jsem vůbec nevěděl, jako. Takže vidím, že oni jsou fakt dál. Mají nevýhody v tom, že jsou prostě tiktokovaný občas, ale to se vyřeší, to se vytřídí, jo. Sračky vždycky nepřežijou, ale ty lidi budou strašně chytrý a ten YouTube prostě je podle mě jako ideální, protože já miluju dokumenty, já koukám každý den na nějaký dokument, že mám přece vzetí. Moje pravda je takový, že každý den by se měl něco naučit, dozvědět. I kdyby to mělo být jenom jedno italský slovíčko, nebo nějaká kauza, dokument, nebo nějaký rozhovor, každý den bys měl něco dělat. Knížky jsou pomalý, je jich moc. A na YouTube zajímá tě 2.8 krize, napiš si tam 2.8 krize, zajímá tě římská válka, jo. A jdeš. A prostě mi se strašně líbí hodnotný content, který neobsahuje prostě reklamy, hoďte mi like, hoďte mi subscribe, ty vole, ne, prostě enjoy the video, pokud se vám líbí, super. Jo, hoďte ty lajky, jo, prosím vás, subscribe, nážte to tam teďka, jo, samozřejmě tím jsme s Marou domluvili, že to tam. A tamhle mám účty a jo, budu, jo, jako ty lidi, pokud chtějí tě od něj, tak tě od něj sami, pokud ti chtějí dát like, tak ti ten like dají a nepotřebují furt, jak ohraná deska poslouchat ty samý kidy v každém videu, víš. Na tam nejlidi ti kliknou, prostě jenom jako degeni. Sorry, ale prostě jo, jako, jestli hrají všichni nějaký jako svatý grál altcoinu, který vydělá 1000%, tak jako sorry, ne. Jako, vydělá, ale až tam vydělá, pokud peníze tam budeš tomu, dřív, kdo ti ho prodá. Dřív, než to video vyjde, pokud tam jsi, tak ti to vydělá. Jo. Potom už ne. Až tak se to dělá. Jo, ale pokud hledáš hodnotný content, tak prostě ten YouTube je geniální. A proč došel teda sem? Teda? Protože dáš hodnotný content. Protože je to nestranná diskuze, protože tady máš odborníky z různých odvětví. Máš tady, já jsem koukal i na tvůj rozhovor s borcem na zlato a to zlato prostě absolutně jako neguju. Ale právě protože ho neguju, tak mě ty argumenty zajímají, víš? To samým proto jsem koukal třeba na to euro, jestli ano nebo ne, protože já jsem proti euro a zajímají mě ty protiargumenty. Protože nic není černobílý, jako nikdo z nás jako podle mě není tak jako, víš, jako mně přijde, že čím jsi agresivnější v názorech, tím méně víš. Protože čím, jo, to takhle lidi, co nadávají na Čechy, tak ty nikdy životě nikde nebyli. Myslíš Kirila nebo? Ne, jako celkově, stěžou, jak se tady máme špatně, jo. Ty vole, my tady máme zlatě. Dojď si do Číny, dojď si do Mexika, dojď si do Ameriky. Ty vole, tady je zlatě. Jo, všechny ty země jako... Jo, je. Ale to musíš, jako... víš, a to přichází až s tou knowledge. Až s těma jako vědomostma, takže... Ten YouTube jako, mně se právě líbí to, co děláš, proto jsem tady.
A děkuji. Vím, že tady je vzdělaný publikum a vím, že k nám prostě potom Kicemovi k nám přišlo jako stovky lidí za týden a já jsem chtěl skončit. Fakt jsem chtěl Golden Pocket normálně jako rozpustit, protože já jsem byl jako high. Protože já potřebuji nějaký jako motivaci, že? A jako motivaci mít kolem sebe jako tisíc ptáčků, který budou takhle každý ráno čekat, až tam jako je to... Krej alt dneska, jo? No, úplně všichni, jo, tě vysoupkají z pusty všechno a já to nechci, já potřebuji sparring partnery. Proto ale radši málo lidí, ale jako vzdělaných, a diskuzi fakt jako úplně jinde, než prostě jako velkou skupinu a mít tam prostě jako jenom buy and sell lidi, jo? A právě potom, když jsem k nám přišlo strašně moc lidí a GPčko se neuvěřitelně nafouklo a já jsem fakt chtěl skončit, protože mě to prostě zničilo, no. Takže naštěstí zrovna... My se s tím rvem, s těma thumbnailama, my řešíme, jestli to dělat, nedělat, jo, teďka jsme jako... Že jsme se o tom bavili na tom večírku. Krize, krach, 4K, kolaps, ne, kolaps. Kokot. Kokot, ne, konec, ne. Konec. To byl vlastně ten, kdo tam byl, retail investování. Záleží, jo? Koho chceš, už co. Retail funguje investor. To. Prostě funguje to, jako. Jo. Chceš mít jako... co největší síť lidí, chceš mít co nejvíc lajků, chceš mít co nejvíc lidnutí, tak to prostě dělají. Chceš dělat pořádně, chceš dělat dlouhodobě, tak to nedělej. Musí si to vylučovat? Musí. Jo, fakt. Musí, protože jako ty si kolem sebe, proto právě třeba ta naše komunita je tak malá, ale máme ji takovou stabilní, jakože už ty lidi ví, co od nás čekat, jo, ví, od mého videa ví, co čekat, ví, že tam nebudeme probírat altcoin, který udělá X100. Jo, prostě probereme tam nějaký scénář, nějaký hladiny, co chceme obchodovat, nazdar, jo. A tohle jako, tady ty jako hledače pokladu neláká. Uh-huh. Ale jakmile bych začal dělat ty thumbnaily, víš co, a kolaps a brečení a top 5, top 3, ono to funguje, proto to dělají, jo? Protože proto máš vykřičení thumbnaily, když se podíváš, jo, máš tam člověka, který jako samolepka, za ním je buď červená čára nebo zelená čára, nejlepší právě ty krize, krach, kolaps, protože lidi na to kliknou, protože si, ale jako chceš to? Chceš si tady těma lidma být v kontaktu, víš? My jsme se na to právě dívali na jednotlivý jako YouTube kanály a to je prostě úplně jak na začátku barevný různě jako toto, a jak to přechází jenom v ty červený, jo. Tady ty, jakože jak to fakt přechází, ale fakt jakože brutální nárůsty prostě views, že jenom prostě polemizujeme vlastně, jsem dement, když to vidím, zanalyzuju a nedělám to. Protože content děláš podle mě furt stejně hodnotný, ale algoritmus se doručí víc lidem, protože si brnkl na tu správnou notu v tom, když člověk si jako otevře obrazovku. Jo. Jako hele, to si musíš každý nastavit sám, jako... Já to... si tady rveme, tak nevíme vlastně, jak to... Jak to začneš dělat, tak už není cesty zpátky. Takže jako... já jsem založil YouTube jenom proto, protože na YouTube byl ten Filakon, který měl hodnotný videa, a pak právě tam byl pytel tady těch sraček. Thumbnailových. A já jsem si říkal prostě jako, já na to nadávám, ale nic s tím nedělám. tak jako buď budu takovýhle, že jako YouTube na hovno, víš co, a samej thumbnail, jako vykřičenej, víš. A nebo to zkusím prostě jako postaru, old school, šeť a nuda, název, analýza Bitcoinu. A třeba se to chytne nebo ne. A trvalo to 2 nebo 3 roky, než ten Bitcoin, než ten YouTube kanál začal růst. Ale začal růst takovým tím stylem, že prostě jako normálně. Nebyla tam taková ta křivka, jakože 100 lidí, 1000 lidí, 100 tisíc lidí, jo. Takže jako pokud to budete dělat takhle dobře, poza mě je to dobře, tak to bude trvat dlouho. Pokud budete po nadpisech, co upoutají a co jsou absolutní nesmysly, krach je tady, do 5 měsíců to všechno zhyne, tak ty lidi na to kliknou, no. Jasně. A zhynem do 5 měsíců. Ne. Jako kanálu. Ne. Je to jako, musíš si vybrat, no, jakože to je na každém, no. Takže dnešní náhledovka bude teda, jo, teď nezaměstnanost, jo, teď. Já si myslím, že ta nezaměstnanost je podle mě nejlepší graf, který aktuálně existuje. Protože tím vyvrcholil vlastně konec každého cyklu. A to nejde podceňovat. Jo, jakože všichni chtějí nějakou záruku, nějaký jako, jak to teda bude, jako nějak jako 100%, jako já nevím, jo. Ne, je to jasný, řekni mi, kolik, jaká bude nezaměstnanost, kolik bude vlastně, jak dlouho, kolik měsíců lidi vydrží bez peněz a jak to budou řešit a jestli si vezmou další úvěry, nebo už to začnou jako tady, prodávat. To, co jsme řešili, to jsou právě ty jako... Dej mi data, které neexistují, já ti řeknu, jak to bude. Oni ty data, víš co, ty si musíš dát dohromady a pak z toho vyplyne, že jo, nějaký scénář. A prostě pro mě osobně, dokud jako ta nezaměstnanost nevystřelí, tak pro mě ten trh se neočistil. Víš? Protože si nezaměstnanost vystřelila během covidu a vím, že třeba řešili, jestli je recese nebo ne, a pro někoho je recese, že trhy se propadnou o 20 nebo 30%, to není recese, ty vole. To je prostě tak, to je tak přeexponovaný asset, že prostě to je korekce. Ale recese je nezaměstnanost. A já myslím, že NERP, nebo jak se jmenuje ten úřad pro oficiální stanovení recese v Americe, tak ten má, myslím, nezaměstnanost nad
7% nebo tak nějak, že bere jako recesi. Uh-huh. Jo? A teď jsem, že vlastně nezaměstnanost je pořád jako nehnutá. To znamená nic, a to už zkrachoval Evergrande, že jo? Credit Suisse, bankovní už sektor byl docela jako na hraně, ale banky nejsou přeexponovaný teďka, takže to se všechno podařilo zachránit a nezaměstnanost je furt na dně. Uh-huh. A to prostě jako pro mě ta fáze cyklu přijde, když vystřihne zaměstnanost, tak pro mě osobně je to finito a je to ten buy na dalších 10-20 let dopředu. Dokud se to nestane, tak budu velmi skeptický k tomu, že ten růst je jako zdravý. Věříš, že z hlediska jako demografického vývoje ta nezaměstnanost může propsat i do Česka? Určitě. Jakože iž přes to, že vlastně dneska odchází dva lidi do důchodu a nastupuje na jejich místo jenom jeden mladý. No, to je další věc, jako. Tohle věříš, je to další téma. No, věříš, že to, no, tak klidně ho řekni, tvůj názor na to, nebo ne, tak jako co bude? Skrz tu, no, to, co bude, taky na to máš prognózy, že? Taky máš prognózy, že já nebo od roku 2030, tady bez na 30% důchodců, nebo něco takového, no, 2040. Jakože ta populace bude stárnout a rodí se čím dál méně lidí, s tím třeba budou zápasy v Číně za chvilku. A to je zase, to je pracovní síla ti ubývá a vlastně přibývá ti síla, která je jakoby závislá na sociálních dávkách, že jo. To ti zase jakoby potom, to jsou ty servisy různý, takže to ti potom ovlivňuje ten dluhový strop, že jo, a všechno. A to je jako, ty musíš se o ty lidi postarat, že ty lidi už tu svoji práci vykonali a ty lidi už chtějí odměnu, a pokud nevybere ten stát ty prachy na daních, tak je prostě musí vytisknout. A když budou daně vysoký, tak je lidi nebudou odvádět. Když budou daně vysoký, tak není expanze. Takže firmy nevydělávají. Když jsou daně vysoký, tak vlastně vždycky cut spending se říká, ne? Tak to je zvýšení daní. A vlastně ty investice do projektů státních se utlumí. Jo, takže vlastně nebude se infrastruktura a takhle věci, víš? A to ti ovlivní zase biznis. A to pak je deflace a tak konec, jako konec všeho, no. Takže jako tady ty demografické věci si myslím, že budou jako hodně skloňovaný za těch pár let. Jo, a jako tam není cesta, jako z toho není cesta ven, prostě takhle to jako bude, no. Ty lidi prostě budou stárnout a budu se muset vymyslet hold nějaký systém, jakým systém to vlastně jako tohleto všechno podchytit, no. Práce musí být efektivnější. Mm-hmm. AI si myslím, že tomu taky může pomoct. Lidi, co dělají dneska kreativní činnost, tak je nahradí AI a oni můžou jít stavit ty silnice. No, jako ta technologie pomáhá neuvěřitelným způsobem a není to nikdy tak, že vlastně technologie nahradí práci. Technologie jenom jako zdistribuje tu práci nějak jinak, že jo. AI je super, ale potřebuje to prostě skvělého technika, který k tomu sedne a upraví to a udělá to a stejně to zkontroluje. To stejně jako třeba strojaři nás už taky naučili jako výpočty ručně nějakých nosníků a takovýhle, jo. Prostě naučili nás, jakoby, jak to funguje a co je jako, co dává smysl a co ne. A ty musíš mít vždycky nějakého člověka, který řekne, to je kravina, nebo to je správně, jo. Takže akorát ty práce budou prostě v jiných sektorech, no. Jo, ale jako... Víš, co je to vyhraj život? Vyhraj život? No. Ne. Vedle. Znáš investiční deskovku českou? A neznám. To je normálně hra, kterou jsem dělal. Dostaneš ode mě jako dárek. A děkuju moc. To je investiční deskovka, tam můžeš investovat do data tvýho oblíbeného. A přijde mi to naučit, nebo jak to funguje? Že co? Potom mi to přijde naučit, nebo jak to funguje? Já tě přijdu naučit. Naučit, víš? Ne, tam máš normálně, jako, že můžeš investovat do drahých kovů, do akcií, do kryptoměn, do nemovitostí a tak. Mm-hmm. A je to nějaká vlastně prostě finanční gramotnost, no. Taková zábavička prostě. Ty jo, super. Jsem to dělal původně jako hru pro sebe. Ty jo, to jsou práce. No, bylo, no. Kdyby někdo řekl, kolik to bude práce, tak do toho... Ne, knížky a hry jsou jako nejvíc... Knížku mám rozepsanou, no. Nejvíc nevděčná práce, co může být, takže vybral jsi jako... Myslím si, že potom, abys to jako topnul, tak už jenom knížka. No, mám rozepsanou. Investovanou práci, ty jo, super, děkuju moc. Jo, rádo se, tak doufám, že tě bude bavit, že si zahraješ. Je to jako z investiční tématiky. Hrajete to doma? Zkusíte? Já jsem to hrozně dlouho nehrál. Aha. A hrozně si to chci zahrát. Akorát teď prostě není čas skrz všechny tady ty věci, které dělám teďka, tak... Dominik Stroukal tam je, na té největší ještě. Jo, je to Dominik? Jo. To je sranda, to je dobrý. A moje žena je tam. Říká, ty jsi dal Dominika... Jo, vidím, 50 tisíc, no. Ty jsi dal... Ne, to není ta... To není tvoje milionovka. A, počkej, to je moje žena. Jo. No. Za milion. Říkal, ty jsi dal Dominika, dáš než svoji ženu. No, říkám, ale já jsem sebe dal na nějakou, já nevím, jo, tam dolů, prostě na, nevím, na tisícovku nebo tohle. Já myslím, že Dominik by měl mít Biankošek, protože je nezaplatitelný. Jo. Dominik je super, no. On vlastně dělal ekonomickou korekturu tady těch té hry vlastně, no, dělal. Aha, to je parádní, parádní. Teď jsme se s Dominikem poznali vlastně, to byl můj první kontakt s Dominikem, bylo. Byl tady už, nebo ještě ne? No, už víckrát. Jo? No. To jsem přehlíd teda. Jo, jo. Byla i v původním studiu vlastně, myslím, že dvakrát nebo třikrát. Jo, pravda, v původním se pamatuju. No.
A teďka vlastně teď jsem točil s Honzou Berkou. A on jel kolem zrovna, tak se za náma stavil, tak to byl taky, jako jsme tam jako propašovali do dílu. Honza Berka, Rockland 24. Šéfredaktor Rockland 24, no. A oni jsou vlastně, oni spolu napsali tu knížku. Teď tady byl Vláďa z XTBčka teda a dneska zrovna jsme s ním točili díl. A tak říkal, že už mají dopsanou tu knížku, že už bude křest nějaký, tak jsem to pěkně, těší, pěkně. Akorát jsem si zakázal číst knížky, dokud nenapíšu tu svoji. Knížky jako, knížky jsou super, ale třeba s těma dětskama já jsem úplně v pasti, jako. Jo, jo. To je jako hotovo, takže mám sbírku krásnou už a dostanu se k tomu fakt až důchodu, no. Až jako, až bude hotovo, no. Teďka jako, abys mohl fakt pohledit co nejvíc kontaktu, tak... Tohle kdybych věděl. No, no, to kdyby mi někdo řekl, tak bych... Jo, no. To je super, držím palce. Jo, děkuji. Jsme hrozná práce, no. Jo, je, no. Takže rád tě podpořím. Knížku myslíš konkrétně? Píšu to normálně s umělou inteligencí. Takže fakt normálně používá. Já se rád totiž hádám o názorech, takže on mi hodí výsledky a mu napíšu, hele, tohle si nemyslíš, ne? Nebo jako tohle nemyslíš vážně. A už se nehádáš sám se sebou. Ale... Jo, fakt. Ale hádám se s umělou inteligencí. Právě toho Ajka, ten kanál To nemyslíte vážně, toho Ajka právě chci takhle jako zneužít aj. Mm-hmm. Že vlastně tím, že se Jardovi podařilo ho dostat jako do té fáze, že si s ním fakt jako povídám, mm-hmm. jo? Tak teď pracuji na tom, že ho vlastně dostaneme do našich počítačů. Už ho tam mám tu psací formu, jakože toho konkrétní Ajka a můžu si hrát vlastně s tím jeho promptem, jak je naprogramovaný. Mm-hmm. Tak vlastně teď příště, snad v úterý, chcem dostat, že si s ním fakt budu zpovídat, jo? Což zase jako čas strávený v autě, vlastně si chci jenom fakt prostě mít toho Ajka a vlastně se s ním povídat, jo? Vlastně tohle, jasně, takže, jasně. Takže na to se strašně těším. A psal jsem to vyrožně, že jsem se fakt jako s tou umělou inteligencí, já jsem to psal s ChatGPT, to byla dvojka teda, a fakt jsem to jako vlastně po něm opravil, protože to strašně dobře stylizuje, jo? Takže já jako z hlediska češtinářských věcí a podobně, bych tu knížku nikdy v životě, já bych to bez toho AI jako nepsal, tu knížku, jo, ale s tím AI to šlo, samozřejmě tam spoustu věcí prostě vyhodí špatně, musíš opravovat, musíš jako tomu tématu rozumět, jo, není to, že napíšu knížku o, nevím, jo, neuronové teď vědě, jsem se rozhodl, že napíšu knížku o, jasné. Ale jako na to psaní, na to stylizování toho textu a podobně, tak je to geniální nástroj úplně, takže bez toho bych to jako nenapsal, no. To je super, super, držím palce, kdy pa ven? Děkuju. Nikdy asi. Musíš si tam totiž to jak obraz, tak si musí říct prostě už jako dost. Hele, já už mám jak... 80%, ty knížky mám jako napsaných 90%. Tak tam bude Pareto, no, tak těch 20% zabere 80% času ještě. Jo, jo, jo. A já chci vlastně ty jednotlivý kapitoly, já tam mám výložně kapitolu akcie, výložně kapitolu kryptoměny jako Bitcoin, výložně kapitolu Forex, vyloženě kapitolu to, a pak to mám jako rozdělený právě třeba ten Forex jsem dal jako s Honzou Berkou, že já to napíšu a posílám to ke korektuře vlastně. Jasně, jo? On zaběrka na Forex, Drahýkovi, tam budu mít dalšího člověka. Jo, a takhle jako postupně vlastně ty jednotlivé kapitoly, které takhle jsou jako z konkrétního oboru, tak si nechám dávat korekturu. Co bude závěrem? Hele, měla by to být vlastně taková, že ty se máš seznámit s výhodama a s nevýhodama, s rizikama toho daného konkrétního sektoru. Takže popsání, jak to funguje, upozornění na rizika a popsány benefity na těch 6 jednotlivých trhů, nemovitosti, jo, kovy a podobně. A pak tam mám kategorii skemy, investiční strategie, různý přístupy vlastně k investování, danění, jo, takhle v podstatě, takže jako co nejvíc praktická příručka vlastně, no. Super, to, super. To vlastně nás by měla být... Toho je hodně. Jako tohle zmapovat, to si zdal jako... No, to je velký soustro. No, ale uvidíme, jako úplně jako třeba ale to dobré. Nebude kupovat. Myslím si, že takový guide jako dobrý pro lidi. Aby se rozhodli vlastně, co je jim blízký a co jako je zajímavý. Mě totiž, promiň. Jo, jo, protože vlastně každý ten asset, co jsi říkal, tak má úplně jako, má úplně jiný, jako, už co, úplně jiný důvod k tomu, aby se měl v portfoliu. Zároveň ještě musíš taky vůbec promyslet, jako kolik do něj budeš alokovat, že jo. Protože to je taky strašně jako složitý. Pro ty lidi jako to není tak, že jako všechno máš rovnoměrně, tam prostě v něčem si naložený víc, v něčem míň. A zároveň taky všechno nedržíš věčně, prostě musíš vědět, kdy zhruba jako, co kam přelít, jo, že tohle je dobrý, že si udělají trošku aspoň přehled o tom, jaký možnosti vlastně mají a čemu by se měli vyhnout hlavně, no. No, z toho všeho. Vlastně ten primární, nebo tohle je právě, vždycky lidi přijdou a řekni mi knížku na investování. Mm-hmm. Jo, a ty jedeš, tak zlato si přečtěte, pro nováčka nejlepší Melony, obchodu zlata a stříbra, akcie, řeknu, inteligentní investor od Benjamina Grahama, kryptoměny, nebo doporučím, no. Bohatý táta, chudý táta, co je teďka v bankrotu? Tu tam nemám teda, no. To pozor, kdyby to tam měl, tak bych ho vyndal. Počkej, on je v bankrotu? Já myslím, že jo.
Jako fakt? Mm-hmm. Ty tam už toho... ty lidi mu nezaplatí za ty školení, jak zbohatnou. Nevím, jestli je to pravda, ale koluje jako víc zdrojů jsem to viděl, no. Že fakt, jako, fakt. Že obrovský guru jako a taky ne. Taky to nevyšlo. No a takže vlastně to, tak jak a ty lidi řeknou, ne, chci jednu, mm-hmm. jo, tak já vlastně nevím, co doporučit, takže, mm-hmm. takže řeknu, tak tady budeš mít tu jednu, říkám ti to, protože to prodávám. A nicméně jako to má vlastně ne, jako rozcestník, jako pozvánka do toho. A pak bych chtěl právě odkazovat na další zdroje, že pak si kupte ještě třeba toho Melonu, mm-hmm. kupte si toho Benjamina Grahama. Buď na to hrdý, je to, jako, je to obrovský množství práce, nikdo to nikdy neocení. To je jasný, no. Jo, knižka jasný. Je největší peklo, ale jako je to prostě je to hmotné, no. Jo, a to je právě, no, že o těch investicích jako je to hmotné. A jako investice, akcie je fajn, jako dividenda je taky fajn, ale jako je to pro tebe jako uspokojující, víš, jako stačí to? Nebo chceš něco jako fyzicky, proto já třeba chápu, že lidi si kupují mince a měli pocit, že jako něco, byl tam nějaký exchange. Jo. Jsem na peníze a dostal jsem za to tohle. Pro mě jsou to třeba hodinky. Jo, ale je to proto, že právě je to fyzická věc, kterou můžu doma jako zkoumat, nebo víš, jako, která je prostě pro mě jako důležitá. Jasně. Akcie pro mě důležitý nejsou, nebudu k ním mít nikdy žádný vztah, protože když máš vztah ke kryptu nebo k nějakým altům, nebo k akcím, tak je to většinou špatně, no. Je dobré, jako, když tomu věříš, máš, vidíš v tom potenciál a jak se říká Don't marry your investment, jo? Nikdy se nevím se svojí investicí. Protože nikdy nevíš, jako, ať jsou ratingy jakkoliv dobrý, jak je ta společnost jakkoliv likvidní skvělá, nikdo není prostě jako, příliš velký na to, aby selhal. No. V tom mám problém na nemovitostním trhu, no. Protože já musím být do toho baráku zamilovaný a pak ho chci za každou cenu. Nebo jako, že, anebo prostě tak, a to je přesně jako opak toho, jak by se to mělo. A vlastně, měla, vlastní dům není investice, že? Se říká. Je ta nejhorší, no. Je to jenom přímě, no. Je to, to pasivu. Takže... Vlastní dům a auto teda, no. Aha, přesně. No, takže to. Maro, máš nějaký poselství, co bys chtěl lidem říct? Já si myslím, že jsme jako už fakt jako natočili jako hodně. Finále po finále. Já myslím, že někdo dneska v Brně uvaří. Já mám normálně žízeň. No, tak to ti nalijem, to není problém. Kolik je hodin? To má 3 hodiny. Ani to neříkej. Kolik je hodin? 9 hodin. 9 hodin je. Tak to nám ještě uvaří, tak to je v pohodě. To ještě uvaří, no. No, ale kdo se na tohle životě nepodívá, to nebude. Tak to máme rozsekat, jo? To jedno, jako ale... A byl dobře povídat, s kým, mě to teda rozbavilo. Jo, právě, že já jsem poznal, že jsme tady dlouho jenom proto, že mám žízeň. Víš, ty jediný, že jako vím, že to už je jako přes 2 hodiny, no, hrubě. No, tak je to zhruba o hodinu, ale... přes 2 hodiny. Super, nevadí, když jak se s to udělá 10 dílů, anebo... Jeden pán prstenů, víš co? Možná to dáme na 2. Možná to dáme na 2. Mě to teda moc bavilo. Máš nějaký, co byste jako říct lidem? Ty asi hej, já si myslím, že jsem povídal dneska dost. Jako za mě, trpělivost, nejdůležitější. Trpělivost s dětma. Jako ve všem. Trpělivost s dětma. Děti tě trpělivosti naučí, ale hlavně trpělivost v biznisu. Jo, jo. Protože i trading, i obchodování, psaní knížky, distribuce knížky, všechno je to prostě o trpělivosti a jako ty sítě na nás chrlí to, že to vlastně musí být jako rychle tady všechno. A že všichni vlastně už jsou strašně za vodou třeba po roce. Jako dneska to, že se někdo prezentuje, že jako má, neznamená, že ve skutečnosti má. Jo, že dneska vem si jednoduchý starostat, bylo jednoduchý starostat k úvěrům, všechno může být zaúvěrovaný, zahypotékovaný. Může to být jedna velká bublina. Prostě vybrat si někoho, kdo je mu sympatický, ale jako nebrat ničí slovo jako dogma, prostě najít si v tom nějaký vlastní systém. Každý je jiný, každý máme jiný kapitál, každý máme jiné časové možnosti. A prostě tělo ti to řekne. Mně to tělo řeklo, moje tělo skolabovalo a od krku dolů jsem byl 2 dny paralyzovaný z přepracování ze stresu. Jako fakt? Já, to pro mě bylo jakoby, proto jsem odešel z automotivu a začal jsem jenom tradovat, protože tohle byl pro mě ten red flag. Naštěstí, jo? Ale kdybych pokračoval tím stylem, tak si myslím, že jako v 45 infarktích první a konec, no. Takže pro mě to bylo takovýhle jako wake up call, ale není potřeba to dohnat jako do takového extrému, jo? Ale to tělo ti řekne. A já potřebuji prostě třeba, moje tělo funguje tak, že potřebuje stabilitu, víš, potřebuje mi pravidelnost a pak je schopný podávat výkon. Pokud nebudu cvičit, bude to stát za hovno, protože hlava se bude taková jako, víš, budu přešlej. Naopak pokud nebudu pracovat a jenom bych se jako, já nevím, válil někde u moře, tak se zdechnu nudou. Ale to má každý jinak, no. A prostě přistupu k tomu zodpovědně, jako, víš co, jde o peníze budou, ale jako pro nás normální lidi, co vlastně s těma penězma jsme denně v kontaktu, tak to může být jako likvidační psychicky, co se pak projeví na rodině. A to je prostě jako, není to dobré, no. Být to fakt zodpovědný. 2 mezníky v životě. 30 a děti. Přesně, po 30 nalbouráváš alkohol, takže kocoviny jsou brutální. A děcka. To je taky brutální. Kocoviny s dětskama jsou taky brutální.
Dobrý, hele, super, tak děkuju moc za... Dobrý, děkuju moc za pozvání. Super rozhovor. Opatruj se. A doufám, že tady nejsiš naposledy. Ne, rád přijedu zase třeba za 2-3 roky. Se podívat. Beru to teda, píšu si to do diáře, kalendáře nebo co používám. Určitě se uvidíme znovu, děkuju moc. Hele, lidi, doufám, že se vám to líbilo. Klidně nám to dejte vědět, jestli se vám to líbilo a jak. Mějte se, ahoj. Ahoj, to mějte se. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa. Děkujeme, že jste rozhovor doposlechali až do konce a doufám, že se vám líbil. A teď už dejte like, odběr a zvoneček. A tady vás čeká playlist našich dílů. Každopádně jsme YouTube algoritmus nechali vybrat, který video by mělo být nejlepší právě pro vás. A to vyskočí tady. Tak na něj klikněte.